Takže jsem zavolal, že vozíčka, život těžký, já nohy nefungují. Jo, jo, já jsem svině na tohle. To je to taky zvláštní, jako když vím, že na ty pedály nešlape, že to máš tady, na to je to divný pocit. V restauraci si sednu, tak je fajn, i když není místo, tak já sedím. Tě někdo pustí, jo? Ne, já sedím, už přijedu. Jo, takhle, že jsi na svým vozíku. Blbý je, když jako, jak si do restaurace nesmíte nosit vlastní jídlo, tak já nevím, jak je to z vlastní židlí, no. Ty vole, jako když jedeš prostě kilo v obci, tak jsi prostě pitomec, jako hele, jo, jasně, jsem na vozíku, auto jsem prostě potřeboval, ale stejně prostě ty vole, kilo se v obci prostě nejezdí. To bylo jako nezaplacení, jako opravdu prostě, jako když vidíte člověka, který prostě má jako ty fosilní stroje a teď prostě vezme jako za to lede, ten výkon je úplně jako něco jinýho, jo, a teď on za to vzal a ta reakce, ty p***o. Jak ty ses teda dostal na vozík? A ještě jsem si vlastně, u jedné tam křižovatky jsem si vzpomněl, protože ona zrovna přijela sestra, tak jsem si vzpomněl, že s ní potřebuju mluvit. Prosím tě, Radko, klid, jo, není to tvoje vina. Ahoj, vítám vás zase na mém kanále. Mám tady speciálního hosta, vozíčkáře s Teslou. Jestli se nám představíš teda? Čau, já jsem Honza. Vozíčkář s Teslou. Nevím, a to by bylo všechno, děkujem. nevím, co lepšího říct. Ale tak jestli se nám představíš, co děláš? Hele, pracuji v Boši, pracuji na oddělení vývoje, konkrétně ve vývojové laboratoři, kde testujeme, nebo doba, kdy jsem pracoval předtím, tak jsem pracoval na testování Lambda Sond, což jestli někdo neví, co to je, tak si to najděte, já to vysvětlovat nehodlám. Nebo v podstatě to měří zbytkový kyslík ve výfukovém systému, a nebo vlastně ve výfukových plynech, co jdou z auta. Je to taky trošičku složitější, nechce se mi tady o tom mluvit, už jenom kvůli tomu, že vzhledem k tomu, že to je vývoj, tak některé ty věci jsou tam jako, že bych jako o těch věcech mluvit neměl. Takže říkám, jako pokud to někoho zajímá, tak si to najděte, a vlastně, když jsem viděl tu složitost, z jakou se dneska ty spalovací motory vymýšlí, co všechno tam jako musí být, aby to přes ty emise prošlo, tak mi prostě vycházelo, že ty elektrické auta jsou dřív nebo později prostě nezbytnost. Já jsem předtím měl, ještě teda dlouho předtím jsem měl Bavaráka, protože to je jako moje taková oblíbená značka, protože jsem taky arrogantní idiot. Dávaj mi to najevo v komentářích. tak jsem si koupil Bavaráka, jenže to byla prostě stará potvora, byla to generace, co to znají, E61. Motorizace 535, ten motor měl být jeden z těch nejspolehlivějších, co BMW vyrobilo, alespoň zase psalo různě na fórech a tak. A ten spolehlivý motor mě za 2 roky, co jsem to auto měl, stál jenom na servisu 160 000 korun. Takže jako děkuju, nechci, spalovací svět jsem opustil, a pokud jako, já nevím, co by se muselo stát, to by ta Tesla asi fakt musela schořet, což je blbý, že oni ty auta hoří, ty elektrický 11x až 20x míň než spalováky, takže jako šance, že to schoří, no nevím, no, nic moc. Možná, nebojí se, nemám strach. Ne, možná kdybych to vyplazit, no, možná kdybych to zapálil sám, tak pak asi jo, ale jako nevím, požáru se fakt jako nebojím. Vzhledem jako v tomhle autě se spíš jako bojím toho výkonu, protože já jsem trošičku, jak jsem říkal, už jako idiot, a už mě 2x kousla, takže... Jako? No, jako že jsem tu zatáčku trošičku jako přestřelil. Ale vybral jsi to? Nebo ses někde? No, ze štěstí, ze štěstím, ale jako nebylo to, že bych jako takový šofér zase nejsem. Nemyslím si, že řídím teda úplně špatně, ale jako nejsem takový šofér, abych si jako myslel, že jsem to jako vybral fakt jenom skillem, takže... Jako to je jediná věc, jako který se reálně bojím, jako občas jsem si jako párkrát říkal, tyjo, možná jsem měl zjít tu standard rančku, abych se s tím trošičku naučil. Ono tady jako se to nezdá, ale ono to auto strašně mate tím, jak prostě nemá zvuk, tak jako člověk s ním jede a ono mu to jako nepřijde, a najednou prostě, když nejde do té zatáčky jako fakt rychle, tak jako pak ta krizovka prostě přijde, a já jsem si jako vždycky řekl, ty vole, to je na hovno ten podvozek, který pak jsem se tady kouknul na tu rychlost a říkám, aha, to nebude problém podvozku. Problém v hlavě, no. Je, přesně, to je problém v hlavě, takže jako říkám, to je jako jediný, čeho se u tohohle auta bojím, no jinak. A po tom Bavoráku vlastně po těch zkušenostech jsem se rozhodl, že si koupím jako funglnový auto, tak jsem si koupil oktávku čtyřkovou, RSovou, protože mi prostě přišlo, že si to nějak jako bude držet cenu, to jsem se kurevsky seknul. Koupil jsem si ji v benzínu s DSGčkem, byla pěkně v plný výbavě, prostě jako fakt
krásný auto, měl jsem z toho brutálně, když jsem si to převzal. První fail teda, to je jako, ten mám hrozně rád. Jel jsem tam se svým vlastně kamarádem z práce, tehdy to byl kamarád, dneska už je to šéf, doufám, že teda kamarád furt. A když jsme to auto přebírali, tak jsem se prodejce ptal, protože vím, že ty auta, když jako je člověku předávají, že tam jako je benzínu fakt jako na kousek. Jo, že jako to chceš rád, že... No mě to předali jako, že jsem do toho sednul, samozřejmě se ti dosvítí hladový oko a ono už jako blikalo a to už jako u spalováku asi je fakt jako hele, to už je fakt jako problém. No a akorát, že já jsem se toho prodejce ptal, hele, dojedeme s tím jako na tu benzínku, že? Protože já jsem měl tankovací kartu od benziny, měl jsem tam prostě hraný peníze, jak jsem chtěl tankovat jako nikdy jindy, tak jsem se to jestli dojedeme na benzínu. On říkal, jo, to je 5 kilometrů odsud. No a právě šéf mi jako řekl, hele, ty vole, já bych možná tady na tu benzínku, že tam byla benzínka v areálu. Byla asi 100 metrů od toho předávacího místa, možná ani ne. Jo, klidně se podívejte, je to místo, kde mi to předávali, Auto Jaro v Praze, nevadí, že reklama nějaká. Tak se tam klidně jako podívejte, že opravdu jako od toho předávacího místa od Škodovky, jako je to fakt jako kousíček, my jsme tam nedojeli. Bez prdele, my jsme tam fakt nedojeli, my jsme dojeli tak, jak tomu před ten stojan, před náma stálo auto, takže klasika všichni, jak říkáte, za 5 minut tankováno, ani hovno. tak to bylo další, tak jsme tam přijeli, před náma tam byl týpek a on odjel a my jsme se, chtěl šéf, řídil šéf, protože já to potřebuji předělaný na ruční řízení. Já jsem chtěl říct, stlačit asi nemohu, kdyby byl jízlivý, no. Tak on teda zařadil to Dčko a teď jako, že šlápne náplň a to auto pum, a nic. A já říkám, ty vole, se to posralo, ne? A teď jako, jak už jsem prostě byl zvyklý z toho bavoráka, že prostě ty spalováky se to sere jako furt, že to neujede 5 kilometrů bez poruchy, tak jsem měl takový jako klid, že prostě vím, že tak to tady prostě necháme, no. No to dojelo 100 metrů. Tak jsem říkal, no a tak jsme to zkusili jako tlačit, jenže šéf má zrovna jako záda taky jako bolavý, ne? Tak jsem tak jako podíval, jako že, a já říkám, ty vole, já se ti omlouvám, ale tak jako těch 5 metrů to snad nějak dáme, ne? No tak to jsme tam teda dotlačili, tankovali jsme do toho jenom asi 10 litrů, že jsme potřebovali jenom vyzkoušet, jestli to fakt jako je tím benzínem. No a naštěstí teda jako bylo, jo, tak jsme pak jeli domů a pak teda bylo strašně vtipný, že ještě po cestě mi volali z toho Jarova, dobrý den, pane Pokorný, jak jste si koupil tu oktávku, blablabla, tak by nás zajímalo, jak jste s tím spokojený, s předáním a tak. Tak jsem říkal, no jako auto super, ale co mě teda jako zklamalo, tak jako že jsme nedojeli ani na benzínku. A jak daleko ta benzínka byla? No asi 100 metrů. A jako ty pasi se jako rozdívala, teď se vyptávala a já říkám, no tak jako já jsem si to nevymyslel, jako jsme tam jako fakt prostě ustojanou, tam to chcíplo. Asi museli ještě jezdit, víš, tam musí být víc ty výroby, ne? No jako ještě... musí, ale a buď s tím jezdili, nebo jestli to nějak ty prodejci vysát, nevím, nechci nikoho obvinovat, je to taky jako, no nevím, a přišlo mi to, jako mě to prostě přišlo strašně vtipný, jo, že jako když vám tak jako předají auto, tak jako že já nevím, já si prostě myslím, že aspoň těch 100 kilometrů jako by to mohlo ujet. A na to je snad zákon, protože my, jak máme u Tesla předávají, tak ti vždycky jde ještě třeba na nabíjení 250 nebo kolik kilometrů, že ty tam musíš mít snad, nevím, 60% plácnu nějakou hodnotu a když tam není, tak ti dají nabíjení aspoň zdarma, že ti to jako nedali, no. Takže asi na to bude nějaký přípis už, no. A tohle to je masakr, to je s novým autem. To je úplně nový, jo? To bylo úplně nový, to jsem si konfiguroval, já jsem ho vlastně konfiguroval v té době, kdy byl ten průser s čipama, takže já jsem ještě byl jako jeden z těch klikařů, protože já jsem samozřejmě volal do Škodovky a já občas jako umím trošičku zahrát na citlivou notu, takže jsem zavolal a vozíčka, život těžký, nohy nefungují, jo, já jsem se věděl na tohle. Tak jsem jako říkal, jo, že jsem se takhle jako tam trošičku vybrečel a když jsem jim řekl vlastně, co mi řekl prodejce, jak se to jmenovalo, výrobní číslo toho auta, on se to jmenoval nějak jinak, ale já se teď nespomenu, kdybyste mě zabili, tak jsem se tam dovolal, to byla taky sranda, protože ten týpek, kterýmu jsem se dovolal, tak ten v podstatě jediný, co ho zajímalo, když jsem na něj sakra vzal číslo. To byla jako dobrá sranda. No a když jsem se tam jako dovolal, tak jsem se nějak jako jim, se mi podařilo prostě jim nakecat, jakože prostě to auto potřebuju, že vlastně já kvůli tomu, že tam potřebuju dodělat tuhle tu srandu, jejíž cena je teda taky jako superová, tak jsem říkal, že já si vlastně nemůžu koupit jako, že bych si klidně koupil nějaký starý vrak, jo, třeba prostě zapade a jako jezdil bych s ním, než mi to auto jako rodilej. Jenže jak jsem viděl, že si musím koupit jako nějaký takovýhle krám a pak do toho ještě koupit jako za 30 prostě tu srandu. To ukážeme, no. Tak jsem si... To můžu ukázat druhou kamerou, ale to je 30 tisíc, jo, tohle. Ne, tohle stálo ještě, tohle stálo trošičku víc, protože samozřejmě zdražujou. Je to páka, je to předělaný na brzdu a na plyn. Když vlastně se chci dát plyn, tak je to
Já jsem koukal na jedný pátce. Takhle, no a když chci brzdit, tak vlastně jako od sebe. Je to z toho důvodu, že vlastně když jako brzdíte, tak ten tělo má tendenci dopředu, tak prostě jako na to zároveň tlačit. Jo, abys to net, no. Abys to net. A pak jako když byste měli nějakou starou potvoru, tak tady s tímhletím kolečkem, to možná ještě jaký můžeš natočit. Se řídí to. Tak tady s tímhletím kolečkem se vlastně dá jakoby to zaaretovat, já přesně nevím, jak to, protože jsem to v životě nepoužil. No, tak je to přesně obráceně. Dobrý, nemám chuť se s tím srát. Tak když se to prostě jako utáhne, tak to funguje jako jaký tempomat, že vlastně akorát ten plyn a kaže ono. Tak on ti to furt jde, jo? Jo. Když máš, tak si uděláš tady na tom tempomat. Jo, tak si uděláš tady na tom tempomat. A musíš přibržovat. Když, potom, no, když je jakoby, jako problém, tak ono to ne, pak už nezabrzdíš jinak, musíš zase tou pákou teda. No, okay. Ty si vlastně jakoby tak dáš tu páku a když manuální... se to tady utáhneš, tak ona tam jako vlastně by zůstane v té pozici, ale já nevím, no za prvý dneska už jako tempomat má snad jako každý auto, no, to, ne, jako to už možná jedničková oktávka má tempomat jako. Když... To je docela, tyjo, když to řídí jenom tady, to je docela takový, jako nevyslíš, a přidělaný to je na pevno, se ani nemůže stát, že by si to třeba zvrátilo a ne, jako ne, bez toho to se jako, nějaký problém s tím. Ne, jediný problém, co jsem měl, ale to si nemyslím, že byl problém této věci, tak to bylo právě u té Škodovky, tak jsem to měl v servisu, já nevím, co tam s tím dělali, jestli s tím hráli, tak to nějak prostě jako dodrbali a on je tady taková matka, ona tam, jak se jmenuje, taková závlečka, to je na tom prostě jako hozená a oni tu závlečku nějak se jim z toho podařilo prostě sundat, no a já jsem do toho auta sednul a teď jsem prostě jako dal plyn a teď jsem říkal, tyhle, to je nějak jako zlehka, ne? Tak jsem se divil, říkám, nevím, co to bylo. No a teď vlastně jsem jakoby vycouval, to se mi ještě povedlo jako na nohu, protože já ty nohy sice mám jako jaký chromý, ale tak jako napůl fungují, tak jsem jako na nohu vycouval. No a teď, když jsem jako už v provozu, už si jako na to tou nohou nevěřím, tak jsem dal ten plyn a ono nic. A říkám, ty co je? Tak jsem kouknul a ta páka byla z toho vypadlá, ne? Tak jsem to tam ladil prostě před autoservisem Škodovky, byl jsem nasraný jako blázen, tak jako to nevím, co tam, jako, co tam s tím dělali. No. Vypadla aretace nějaká segrovka, no to je jako masa, když se to vemeš, tak ty brďo. No, takže ale říkám, tohle to naštěstí s Teslou člověk do servisu jako nemusí, protože tam jsem byl, já jsem nebyl na nějakým problému, já jsem byl na voleji vlastně na prvním, protože že jo, všichni říkají prostě 30 000 km ani hovno, prostě jako na výměnu oleje se jezdí prostě po 10. Tak my jsme dali nechtěnou pauzu, mě bude pořád někdo uhánět do rozhovoru, já jsem tady ještě nepředal dárek. Tady máte, kdo je člen od druhé úrovně nahoru, tak moje pivo. No, že si piješ pivo. Nepiju, ale tak jako minimálně se to někde vystavím. No, tak tady máš dvě, tak nějaký kamarád ať to vypije. Tak kamarádi, kteří si jako mají rádi pivo, těch mám zase jako hodně. To se jako divím, co... Tak rozdáš, jak si to chceš někam strčit. To už je na mě koukat doma takhle. Když si dáte nadkrp rodinej, tak na vás můžu koukat celý rok. Ty vole, krp to nemám, bohužel. Líbil by se mi, ale já bydlím v nájmu, takže tam jako se mi... Na televizi, hele, tak ukázali jsme tady to tvoje udělátko, co si musíš teda dodělat u auta. Ty koupíš nový auto, potřebuješ tam tohle dodělat prostě. No, takže říkám, s šéfem už máme takovou jako tradici, že vždycky, když koupím auto, tak on pro ně jede se mnou. Akorát teď jsme kupovali, kdy to vyjde tohle video? Bude tlačit. No, uvidím asi v lednu, protože teď do konce roku tam máme to, proč? No, protože já jsem byl včera... Ne, houby včera. V pondělí jsem byl mamce pro auto a ona ho dostane pod stromeček, takže proto se ptám, aby to jako náhodou nevěděla dřív. Tak potom, no. Říkám, já tam teď mám naplánovat, já nebudu přeplánovávat, tak potom. Tak to bylo teda jediný, kdy mě teda šéf zradil, čau Tomáši, protože má teď momentálně nachcípanej, takže možná covid, nebo nevím, jestli ještě covid v módě, tak nevím, jestli se to říká nebo ne. Už se hele neříká zvláštní, že kamarád to nebo kolega bývalý to má a volal doktorce a ona, no já vám tam napíšu nachlazení, abyste musel ke mně, jako s covidem, proč by musel tam, tak se snažila odradit, aby do tabulky nemusela napsat ten covid, že říkám, není to v módě, to jako otočili, to je jedno, tomu se věnovat nebudem, protože by nás to našlo politika a covid radši ne. já se těmhle věcmi otočit jako nehodlám. No hele no. A... Mě je... baví taky ty diskuze, jak všichni jako, jestli horší Fiala nebo Babiš a já jsem říkal, vy jste úplně nemocný, myslíte si, že někdo z těch jako dvou pánů ví o vaší existenci, těm lidem jste ukradený úplně, jak Fialovi, tak Andrejovi, jako obou dvou musíte, jste úplně uprdeli, nikomu na vás nezáleží prostě. A nechcem mám brát iluze, jo. Ani jeden člověk, jako tady z těch lidí dvou tady jako není pro vás, jestli si myslíte, že jako Fiala vás udělá bohatý nebo Babiš vás udělá bohatým, tak se proberte, ty vole. Já jsem ještě neviděl politika, který by někoho udělal bohatým, většina politiků lidi o peníze připraví. Tohle nevím, jestli bude průchod.
hrozí na YouTube, jestli se vůbec smí, a tak říká se na politiku různý věci. Hele, ale já jsem nikoho neurážel, akorát jako, jestli, jako, nevím, to říkám, to už jsem jako řekl, to si klidně přidejte jako několikrát. A tohle já mám z elektromobilitu, že já prostě to říkám tak, jak to je, tak jak to prostě vím a lidi to neradí slyšet, je to jako těžký, no, občas, proto není to v módě. Hele, a jak ty ses teda dostal na vozík? Co se stalo? Já jsem se dostal na vozík tím, že jsem byl motorkář a byl jsem špatný motorkář. Jak jsem prostě jako idiot, i když teda vtipný bylo, že jsem se nerozmátil kvůli rychlosti, ale vlastně ani neřeknu kvůli čemu, protože já si to prostě nepamatuju. Já jsem odjížděl od baráku, od nás, a ještě jsem si vlastně u jedné tam křižovatky jsem si vzpomněl, protože ona zrovna přijela sestra, tak jsem si vzpomněl, že s ní potřebuju mluvit, prosím tě, Radko, klid, jo, není to tvoje vina, tak jsem se jako otočil, jel jsem zpátky a prostě poslední zatáčka u nás před barákem, nevím, co se stalo, protože prostě otřes mozku, takže si vůbec nic nepamatuju z toho momentu, jediný, co jako mám, tak je nějaká taková jako, já nevím, jestli vzpomínka je správný pocit, protože jako, jo, je, že se mi prostě kousl zadní kolo a ta motorka mi šla nějak do smyku. Ale já nevím, jestli se mi prostě seknul řetěz, nebo jestli jsem já prostě šlápnul na zadní brzdu, jestli jsem to prostě nějak posral, že jsem se prostě leknul auta, který mi tam jako vyjelo a do toho jsem vlastně jako vrazil. Takže jako fakt nevím. No. Jediné to, co mi přišlo vtipný na té nehodě, bylo, že já jsem jezdil na Hondě na motorce a trefil jsem Hondu auto. Tak jsem říkal, jako, tak se mi to líbí. Já jsem taky jako puntičkář, takže tak se mi to jako líbí. Já mám rád, jako, když je to prostě taky jako uzavřený cyklus. Jste uzavřel cyklus. Pak mi ještě kamarád řekl takovou hezkou větu, ale udělal jsem radost, nedal jsem se zadarmo, to auto už po svých neodjelo. Protože já jsem mu vlítnul do předního kola, vlastně na straně řidiče, a to kolo jsem mu nějak jako zalomil dovnitř a to auto už jako bylo nepojízdný. Takže obě totálky. Jo, motorka, tak jako ta, že jo, ta, když vrazí do auta, tak to je totálka vždycky. A auto totálka nebyla, auto opravili, pojištěno mi poslala nějaký taky jako dopis, kolik to celý jako stálo. Já tam nevím, jestli to jako musí posílat, nebo se mi jako chtěli pochlubit, jak moc. To ta pojišťovna posílá, jo? Jsem někde viděl, že mě nějak ťukli, nebo co, a úplně nesmysl, jako. No, pak mě teda pobavilo, když mi poslali, protože vlastně jak to byla moje vina, tak já jsem dostal pokutu, tak když mi přišla jako pokuta od správního úřadu, že jsem vlastně jakoby svojí, já nevím, jak to tam bylo, řekněme neschopností, prostě byla to neschopnost, že jo, tak mi poslali, že mám vlastně zaplatit asi 13 pokutu, tak jsem říkal, jo, úředníci, to. Tyhle, zrovna vy, tak to jsou extrémně cizí lidi. A hlavně oni v tom dopise mi i napsali, že jste si způsobil prostě jako trvalé následky, takže oni to jako i věděli. A já říkám, ty ve, to jako těch 13 jako ten stát jako fakt vytrhne, že prostě jako jo. Já jsem říkal, ty ve, člověku, prostě on si rozbije držku, celý život jako se mu prostě převrátí na ruby a prostě stát napíše prostě, no a zaplať prostě jako 13. Jako ono to není nic, jako co by člověk vytrhlo, ale jako taky ten pocit, jako jo, že si jako říká, ty vole, to jako vážně. Jsi zpátky v systému, už ti chtěli dát jako naději, ale budeš pořád vyšlapovat. Tak jsem jako říkal, zase na druhou stránku, abych jako nehanil, tak jako na to, že jsem si vlastně tu nehodu způsobil sám svojí vinou, tak jsem trošičku jako alergický, když slyším jako různý lidi, kteří prostě tady na ten sociální systém nadávají, protože prostě o mě se ten sociální systém postaral jako naprosto jako suprově, jo, já nemůžu říct prostě křivýho slova, já jsem prostě, kamkoliv jsem přišel, tak ty úřednice prostě na pracáku mi radili, když jsem přišel vlastně před tu komisi, kde vlastně jako mi říkali, kde mi vlastně jako přiřadili ten invalidní důchod, naprosto prostě v pohodě, jo, s doktorem prostě žádný problémy, takže jako já nevím, jako na co všichni jako nadávají, podle mě to jsou taky ty lidi, kteří prostě jako reálně žádný problém nemají, jenom se jim prostě nechce a prostě on to ten doktor jako pozná a jako tak ty lidi jsou jako vzteklí, že ne, tak jako to já musím jako do práce. Mě třeba hrozně pobavilo, já když jsem byl na před tou posudkovou komisí, tak jsem se toho doktora ptal, jestli jako s tím důchodem, co mi dali, jestli můžu pracovat. A ona mě koukala, vy chcete pracovat? A já ano, mě to bylo 28, jsem se rozbil hubu, tak jsem říkal, ty vědně, je 28, jako já nechci jako dřepět prostě doma, než mi jako z toho bzíkne, jako chtěl bych jako do práce mezi lidi. Aha. Sestři, napište mu tam, že za zvláštních okolností může pracovat. Tak jsem se tam podíval, říkám, co znamená zvláštní okolnosti? To neřešte. Tak jo, no, tak dík. Takže jako já nevím, jako co mají všichni, ty ve, tady je fakt vedro. Topí, víte, snad tam máme 18 a je teplo, já jsem si nechal svetr, aby byla vánoční. Proč se šlo hůče do prčic? Zaplo klimatizaci nebo co? Já nevím, co se stalo asi. Jo, no, je to. To bylo auto.
O něco tam musíme nechat. No ukážem si pak, jak funguješ, protože pojedeme na oběd, tak ty brďo, jak vylíz vzít vzadu, jsem koukal, že máš v kufru vlastně ten vozík. No hele, já jsem taká anomálie, protože mě nějak ty nohy trošičku jako fungujou, tak já jsem schopný se postavit, když se něčeho držím. A tady vlastně jedině s tím jsem bojoval, protože v té oktávce jsem měl klasické dveře, tady jsou ty bezrámové okna, takže já jsem se prostě musel naučit jako se opírat o... Potom ten tapicium, co je prostě u dveří a ne o ten rám, jo? Protože samozřejmě tady, kdyby se člověk opřel o to okno, tak úplně nevím, co to s ním za třeba rok nebo dva udělá. Myslím, že by ten systém asi, nebo ten systém toho stavování asi jako dobře po, nebudu zprostej, prostě pokazil, no. Takže to bylo vlastně jako jediný a já jsem schopný vlastně tím, jak je to auto nízký, což je i důvod, proč jsem jako na to Y-ko úplně nekoukal, nebo já celkově jako nejsem úplně fanda SUVček, byť jako to Y-ko strašně obdivuju, protože jako v dnešní době založit automobilku, jak říkám, pracuji v automotive industry, takže jako vím, co je to prostě za byrokracie, když jako chcete něco změnit, jako cokoliv udělat a prostě Musk, který přišel jako s automobilkou, kterou jako během 10 let, nebo jak to trvalo, vlastně Model 3 ji zachránil jako před krachem, jako to říkám, člověk, co v tom jako nepracuje, tak jako tak to nepochopí, jo. Tohle je neskutečně obdivuhodný kousek, jako já nevím prostě, jak to dokázal, to je prostě ta jeho, že on jako naprosto geniální obchodník a ty lidi prostě dokáže přesvědčit, a teda ty, co dělá s tím Twitterem, tak to teda úplně jako no, já to ani nevím, ale já vždycky nesledu, vím, že tam furt něco dávají, že nějaký problém, já právě Twitter moc nepoužívám, že jak mám těch platform hodně, měl bych být všude, ale já to nezvládám, kdyby musel někdo se mi o to starat. No já nemám Twitter vůbec, ale jako občas jako něco vidím, ale tam jde třeba o to, já se skvěle podívám, jak to tady je, že on se ještě tu je, hele. To Disney tam máš, no ještě, no, že on... máš update ještě. No dneska mi přišel právě nějaký, respektive včera v noci. No, tam poznáš na parkování no. Potom, jestli máš už takovýto 3D. No já mám senzory parkovací, takže co jsem jako koukal, tak to vypadá, že mě se to týkat asi jo, nebude. Asi, možná díl, no. To už máme s touto. Jako vypadá to pěkně, to hodně pomohlo, to budu si natáčet pak. To je mnohem lepší, protože tohle bylo tragický. Teď už tam jako vidíš předměty, ale taky třeba keře a tak vidíš, že tam něco, není to jako úplně, ale lepší. Možná i lepší, jak 360 u některých aut, tak to furt promujou, tak tam je taky rybí oko a tady fakt jako ty předměty vidíš 3D, ale uvidíme, no, co s tím udělat. No ne, hele, mně se hrozně líbí ten Martin z nejrychlejší Tesla. Čau Martin, jestli se budeš dívat. Tak ten vlastně říkal, že Musk se vždycky rozhodne, že něco prostě z těch aut jako odebere, udělá, všichni to jako kritizujou. A za nějaký čas jako se ukáže, že to vlastně jako úplně špatný rozhodnutí nebylo. A jako tady na těch jako parkovacích senzorech, který vlastně jako doháje a teď mají tohle, tak jako to vypadá, že prostě jako na tom jako funguje. No a krát je blbý, že oni to jako odstraní, pak jako člověk s tím musí půl roku nějak jako fungovat, za toho půl roku jako nesmí prostě to nikde vorvat. A pak jako teda jako se něco objeví, jo, tak jako bylo by fajn, kdyby ty věci jako odstranil až v roku, kdy jim to funguje a ne, že si vás udělá na půl roku beta testerem, ale tak to tak prostě je, no jako život s Teslou, je to taky jako počítač na kolech, říkám já tím, že prostě mě jako počítače baví, já jako jsem IT zaměřený, tak jako mě tohle to je jedno, jo, byť teda dneska ten update, co přišel, tak mě strašně točí autopilot, protože prostě dřív, když jsem prostě to autopilot zapnul, tak prostě jako to napsalo prostě držte volant, tak prostě stačilo udělat jako tak do toho jako mě něco a dalo to pokoj. Teď to zapnu a ono to na mě začne prostě řvát, že jako s tím volantem mám jako jiný pohybovat a já musím dělat takhle prostě, aby jako to chytlo ten pohyb toho volantu. Ježiši Kriste, já doufám, že to opraví brzo, protože tohle mě jako fakt točí úplně neskutečně. Se nevšim, a možná je pravda, že víc, jako teď nevím s tím updatem. No. Tak já nevím, jestli máme stejné, já tím, jak mám jako tu verzi se senzorama. To asi jedno, hele, ale jako... No. Tohle to není šťastný, protože třeba jsem měl tu Nissan Ariya jsem točil a tam fakt stačí, je tam jakoby, že jo, on to nějak jako magneticky, nevím, dotkneš se to a ono to cítí, že se dotýkáš. No kapacitní snímač tam, jako máš v telefonech v displeji, tak je tam kapacitní snímač. A to je jako dobrý, že taková jako značka, která na to tolik ne to a mají to takhle vychytaný, no, stejný digitální zrcátko. U nás to je SUVčko, jak říkáš, nevidíš dozadu a tady krásně, i si to můžeš jako naklonit, tak to fakt jako dobrý, ale zase je to drahý, že jo, tohle to tam Tesla nedá, aby to stálo 30. Auto, jak jsi říkal, autopilot, tak já jediný, v čem to nevěřím, měl by kamera ještě vepředu. Prostě tam, kam nevidím za rok, tak tam to podcenili, že tam kameru fakt měli dobře, fakt ti tam vleze, já nevím, ale tam lehne něco. Ale přitom já jsem teď viděl toho Highlanda a na nějakých těch jako prvních skicech jí měl, ale jsem se koukal jako na fotky lidí, co to auto jakoby dostali a já jsem ho i viděl už na Superchargeru, tak jsem se na to díval a ta kamera tam není, protože mi to říkal kolega v práci, byl taky fanoušek Tesly.
Tak mi říkal, že tam není, já jsem jako byl překvapen, jak jsem se podíval, ona tam fakt není, ale přitom, když ukazoval jako tu skicu nebo ty návrhy, tak tam jako byla, tak jako chystají nějakou, ještě nějakou modernizaci, nebo tyva, kolik ta kamera stojí, že ji tam nedají, Ježiši Kriste. Ne, mně to přijde, že jak říkáš, no. On si usmyslí a najust to tam nedají, ta kamera fakt vepředu, i kdyby tam byly tři, ty vole, jako malinkatý, fakt by to pomohlo, jako u drona, víš, jako fakt je to spolehlivý, myslím, že kamery by šly, ale no. Tohle za mě nechytá. Ona druhá věc je, že teda ono to je nahoře, já jsem si pak uvědomil, že mě, jak mám ještě to SUVčko, tak ona vidí docela jako daleko před tu kapotu, že víš, jak mi kouká tady. Ale stejně tam máš jako mrtvý úhel, no, je to... No, a jako já si říkám, jako to je, už je to taky jako, taky taká profláklá fráze, jo, ale Ježiši Kriste, já dobře, tak ta kamera něco stojí, má vysoké rozlišení, ty vole, tak to auto udělejte dražší o cenu té kamery, nebo klidně o něco víc, jako sorry, ale ten standard range, ten Highland, stojí v základu dneska 1,75 000, tuším, že tam je ta cena... No, v základu, ono jako v základu je všechno. Tak jsem říkal, tyve, tak když bude stát 1,080 000, tyve, to už jako nikdy, i kdyby stál 1,100 000, člověka, co o tom autě uvažuje, už jako těch 20 000 jako fakt jako neodradí, aby se to nekoupil. No, říkej mě, který, já nevím, jak ty to tady máš, a nemám senzor na ty stěrače, tak... No, tady to tady taky není. A ty stěrače, jako to, jsme si o tom vlastně i psali, jako, že ty stěrače, že to... Já jsem, vlastně mě se líbilo, to jsi říkal v tom videu, když jsi jel do Chorvatska, tak jsem to začal používat taky, tak se omlouvám za copyright, že ty jako ten senzor bych jako fakt prostě odmontoval, dal ho do obálky a poslal ho jako přímo Elonovi prostě. Tyhle tohle jako fakt ne, kámo, to vyřeš prostě. Já bych je urval, nějak... ale my máme tady, vyjíždíme, a nevím teď ten update, možná se toto, ale tady u souseda vím, tam je nějak strom a po každý se tře, ale třeba pětkrát, tam jedeš a ono je úplně sluníčko a ona vím, že v kterém místě, úplně na stejném místě, a to tě jako točí, když jedeš a víš, že to udělá, a ona prostě za několikrát zastírá, suchý okno, ty to jako dře. A říkám, ty sexy buttons, jak já to docela to, ne, že bych to promal, mi to prostě nadchlo, že to jsou takový nadšenci. Tady třeba si dáš i na long range drift mode a další věci. Ale prostě já je vypnu, já kliknu. A to je taková úleva, jako když... Ale to jako věřím, já o nich jako hodně uvažuju. Byť teď, jak jsem si koupil to auto, tak jako teď můj účet trošičku protestuje. Takže musím ještě našetřit nějaký prachy, ale mně se spíš líbí ten jako ten sexy. Mně prostě přijde, že jako že líp jako zapadne do toho auta, jo. Ty tlačítka prostě musíš někam nalepit, jo? Ještě jak je to bezdrátový. Já úplně nejsem fan bezdrátových technologií, myslím, že cokoliv je bezdrátový, tak je problém. Já mám prostě rád, jako když je tam jako někde drát, a tady se mi prostě líbí, že bych to jako udělal takhle. I když já nevím, já jsem na to vrtal hlavou, že ty máš ten systémový konektor někde tamhle. Ne, ale to je buď to na zadní instalaci, právě tady pod to. No tam já už nemůžu, že jsem se tam hodil display. Ale dělá se rozdvojka, jako, já nevím, ale dělá se nějak do rozdvojka. No to jenže ale... to já už tam nedostanu, se tam podívej, tam už je elektrárná kráva. Tam ona se dá takhle ta samá, co je, a vyjdou z toho dva kabely místo jednoho. A nevím, kde to mají, vím, že by on to řešil. A já to mám tady zasunutý vedle sedačky, nebo by ti to někdo dal tady dopředu. A jako funguje to fakt spolehlivě i takhle bezdrá. Ale tam jde o to, že já to schovám tam třeba tady, tam to fakt nevidíš. Takže můžeš to schovat, nebo to necháš vidět. A ten knop, jak říkáš, to bude hezký, že třeba si dáš procenta stěračů, procenta rekuperace, že to uvidíš na tom. Ale zase někdo nechce čudlíky, říkají, u Tesly nepatří to sem, tak chápu designově, tak pak ty tlačítka, nevím, dáš je pod, nikdo je nemůže vidět. Ale mě třeba nadchlo, jak ten chill mod, že prostě můžu teď jet úsporněji, dám plnej a dá to sport. Já nechápu, proč Tesla neudělala na spodku, jakoby kickdown, jo? Protože já jsem jel a fakt jsem předjížděl a bylo to tak, jako že si člověk řekl, jo, zvánu to na chill, ale proč tam ten sport nekopnout a proč zase si ho pak nedát zpátky brzdou, víš, to jako... Hele, to, výborný. To by jako bylo fajn, ale říkám, tím, jak já jsem měl toho Bavoráka, který si vlastně musel připnout jako převodovku do sportu, pak jsem měl tu oktávku, kde si taky musel připínat jako do sportu, a tam to DSGčko vůbec, to bylo jako strašný. Já když jako někde vidím, jako jak někdo chovají DSGčko, tak říkám, ty vole, jel si v tom vůbec jako někdy, nebo se jako jenom něco, že to jako něco strašného v té oktávce. To byla věc, která mě s prominutím jako mrdala, opravdu jako nejvíc prostě, co snad jako mohla, protože ty jsi jel jsi na Ečko, chtěl jsi to teda jako, protože na to Ečko se to auto chovalo jako nejnormálnějc, což je jaký vtipný, že eco mod a tohle, a já jsem si to prostě přepnul na ten sport. A teď jako když jsem chtěl jako něco předjet, tak jsem jako vzal za plyn a to auto nebylo jako nějak dramaticky silný, to mělo 180 kW a 370 Nm, jestli se nepletu, já jsem to měl v sérii, já jsem s tím nic nedělal a ty se jako za to vzal a to auto prostě vteřinu a půl nic neudělalo, což jako teď když mám jako tohle, kde prostě jako fakt tady s tím plynem pohneš o milimetr a to auto zmagoří, tak jako tam si fakt jako dal plnej knedlík a to byl fakt jako plnej, to nebylo jako, že bych jako čekl, to jsem na plnej knedlík a to auto vteřinu a půl nic neudělalo, nebo nevím,
možná to nebylo tak dlouho, ale ono jako, jak čekáte, že to auto se zabere a ono jako nic, tak to fakt působí jako strašně dlouho. Ale jako myslím si, že jako půl vteřiny to bylo určitě. Ale já osobně jako subjektivně mám pocit, že to bylo přes vteřinu. Tak to auto nic neudělalo a pak prostě sebou škublo takým způsobem, že jsem měl pocit, že to vytrhne tu poloosu prostě s motorem a že mi jako tam předek jako auta odjede. To mi píšou teď za spolovákama, nezažil si, jak to zatlačí. Ono vás to jako možná ale nezatlačí kopne. Nic, jenom to kopne prostě. To se všichni, jak mají ty TDIčka načipovaný, ono to jaká hulí, ono to nejede, protože ono to prostě, ono to jede od 2200, mám nějak jako sepne turbo, tak to jako zabere, ve 2200 jako sepne, ve 2,5 umře a je konec. A říkám, ty píčo, to jede. A mně se třeba hrozně líbilo, čau Marťas, kolega z práce, brigádník, Martin Modlák se jmenuje, najděte se na Facebooku, který mě hrozně baví, že on vždycky jako mě hrozně tak reje, že prostě sráč na baterky, protože on má Bavoráka, ne, 6-letýho si teď koupil jako od kamaráda. Já říkám, já mám ty Bavoráky jako rád, ale to se tak jako špičkujeme mezi sebou. On má jako kdyby hrozně dobrý způsob pro humor, tak mě to jako baví. Ale to se mi strašně líbilo, že on furt jako na baterky auto na píču. A když jsem jako, když do toho sednul, do tohohle, tak jel na ten chill a teď se na to šlápnul a tak jako fakt příjemné silné autíčko, to se mi jako líbí a já. No a co, chceš zkusit ten sport? A tak jo, tak jsem mu ho tam dal a on za to vzal a ta reakce, hoši, to bylo jaké nezaplacení, jako opravdu prostě, jako když vidíte člověka, který prostě má jako ty fosilní stroje a teď prostě vezme jako za to lede, ten výkon je úplně jako něco jinýho, jo, a teď on za to vzal a ta reakce, ty píčo! A to jsem byl úplně mrtvý, já jsem mluvil jako ze sprostárny, ale tohle prostě bylo fakt jako boží, já jsem seděl, kde sedíš ty a já byl úplně mrtvý, jak z toho byl prostě jako odvařený. No pak teda byla vtipná scéna, když jsme se teda jako vyměnili, protože já už jsem chtěl jít z domu. Tak jsem sednul do auta, no a protože se bylo vlastně jako, když jsem tady měl dodělanou tu páku, jak jsem to poprvé mohl řídit a jak jsem tlustej, tak jsem se za to jako nevešel a já jsem prostě nemohl najít prostě tu pozici volantu a sedačky, abych tam, takže já jsem takhle seděl, měl jsem tam takhle prostě jako se takhle byl nějak jako celý a říkám, ty vole, já s tím nevodejdu domů, já jsem fakt měl tu Y-lonku, ty vole, co já s tím budu dělat a on tam seděl takhle, tlemil se mi a říkal, to si docela v prdeli, jsi si splnil sen, viď? A já, ty vole, jsem úplně v hajzlu, tady budu dělat, tak jsem si tady prostě jako ladil s tou sedačkou, abych s tím aspoň odjel domů. No tyhle, to byl výborný zážitek, protože samozřejmě já jsem to kupoval, protože já jsem chtěl původně koupit Fungl novou, ale tím, že jsem prostě jako věřil, že má přijít ten facelift, tak jsem si říkal, že se mi zdá jako blbost si prostě jako teď kupovat prostě jako auto Fungl nový, když prostě jako vím, že půl roku na to, což jako fakt půl roku bylo, že prostě jako přijde modernizovaný model. Tak jsem si říkal, prdím na to, vezmu vojetou. Tak jsem právě psal tomu Martinovi z nejrychlejší Tesla, že bych jako chtěl nějakou jako z Německa, jenže on byl prostě problém, že zrovna v té době, kdy se to kupovalo, tak byly prázdniny, Němci jako nějak nespolupracovali, takže prostě mu neodpovídali na e-maily, když jako odpověděli, tak to bylo takový jako laxní, jo, a prostě byl jako strašný problém najít jako nějaký auto a dovízo sem. A mě by to jako ani nevadilo, abych si klidně počkal, jenže pak jeden člověk tady z Čech dal tuhleto jako Y-lonku na prodej a ono to bylo všechno, co jsem chtěl. Byla to 22, měla už toho Ryzena, měla ještě parkovací senzory. A já jsem se to auto prostě strašně líbilo. A jsem na to koukal a říkal jsem si, ty věc, cena je taky fajn. Jako, tak jsem mu prostě zkusil napsat. Ale já jsem zrovna měl jako ty peníze u Martina. A tak jsem mu zkusil napsat, že prostě, jako, že počkám do pátku, jestli se Martinovi podaří jako něco sehnat nebo ne. A bohužel se to teda jako nepovedlo. On se mi jako hrozně omlouval, což já bych se jako chtěl mluvit taky, protože já úplně nesnáším podělávání lidí, ale já jsem ho tady trošičku jako ne úplně podělal, ale prostě on samozřejmě, jo, to auto hledal, prostě dal si s tím práci, strávil na tím nějaký čas a tím, že jsem prostě našel tuhletu, tak jsem ho poprosil, jestli to jako můžeme prostě zrušit a že bych si koupil tuhle. Tak on jako úplně v pohodě říkal, protože já jsem se s ním o tom bavil ve středu, on mi říkal, hele, já to do pátku určitě prostě nedám, jo, prostě neseženu, takže jestli to takhle jako chcete, tak já vám ty peníze prostě pošlu zítra. A kát mi prostě dejte vědět, až dorazí, tak já jsem se mu prostě jako omluvil, že to takhle jako je a nakonec jsem mi teda jako vzal z těch Čech, no, ale jako sere mě to, no, protože důvod, proč se mi Tesla líbí, já už jsem jako na ní koukal dávno, já jsem na ní koukal už vlastně doby, kdy jsem kupoval tu oktávku, no, jako to jsem jako řešil kup, ale já jsem na ní koukal už vlastně od té doby, co se stalo, je to S-ko a kát, že to byla ještě ta doba, kdy ty Tesly prostě ty první
to jako, jak se o tom vypravuje, že to jako krám, tak jako byť už dneska to neplatí, tak ale ty řeči se jako jsou založeny napravdě. Ty první Tesly, tam se fakt umělo rozbít jako úplně všechno, jo. To jako nebyli úplně držáci. Naštěstí jako ta Tesla, jak je to jako nová značka, tak se jako učí, pochopili, že takhle ty auta fakt jako dělat nemůžou. A dneska jako tady ta kvalita, věřte tomu nebo ne, ale ta oktávka, co jsem měl, ta čtyřková, ten německý prostě jako koncern, jo, ten vrchol, to bylo strašný, tam vrzalo úplně všechno, to jestli takhle vzal za madlo dveří, to vrzalo jak kráva, to jsem říkal, tyve, já jsem teda jako vůči tomuhle imunní, mě to je jedno, jo, já to neřeším, já prostě jako chápu, že to není prémiová značka a mě to fakt jako neuráží, ale prostě mě to jako štve, že ty lidi, jak jste říkal s tím týpkem, taky s tou oktávkou, s tou čtyřkovou. My jsme právě to měli to vrzání a to no. Dokonce kolega, takhle on tam byl hodně silnej, vystupoval a urval to madlo z těch dveří. To, ono to ti to nevadí, do té doby, ještě zůstane v ruce. No to, jako. Jako, to byla druhá věc, jako, nebo tak já jsem jako neměl pocit, by jako, mi to mělo zůstat v roce, ale jako jo, mě to prostě štve, že ty lidi, co si vymysleli tu disciplínu, že to jako furt prostě porovnávají, tak ale když jako konfrontuješ jako s tím jejich jako by slavným prostě německou, slavnou německou kvalitou, tak jako zjistíš, jako, a co je tam jako lepšího? Teď začnou prostě jako koktat, vyplodit sebe nějakou jako většinou takovou blbost, že člověk jako přemýšlí, jestli z tebe dělají srandu nebo ne. Tak já říkám, řekni mi, v čem reálně je to auto prostě lepší. No, říkám, nedostaneš z nějakého smysluplného nic. Jako, no. Víš co, ono to je těžký, protože já jim řeknu, hele, tady jsem dělal video. Já jsem našel, že tam prostě není do milimetru rozdíl. Tady u Kaktusu hned první díl vidím, je špatně dobrý, levný auto. Ale najdeš ho i u těch právě prémiovek, že ten milimetr není moc, jako když se možná celý kastly. Já jsem bral strany ještě, takže by mi šel tady předek, tady dveře a dveře se dají seřídit. No, oni ti to prostě nevěří. I když jim to ukážeš, nebo takhle, to, tak je to prostě nezajímá. A no, protože ty jsi to předtím jako rozšrouboval, rozladil a pak až natáčíš to video. Jo, že jsem si to tady no, dodělal. A to jsem neřekl těm lidem, jo, že a oni má... Si dělám prděl samozřejmě, jako, ale to je, ne hele, já to, mě jako na tom hrozně baví jako jedna věc a to je to, že lidi, co si koupí elektrický auto, tak nikoho nehejtujou. Nechávají prostě, jasně, ty si třeba říkal, že už kolky ti jako vadí jako nastartovaný auto, jo, když tam stojí fakt jako nějaká maštal prostě. Mě třeba teď jezdí před barák nějaký prostě týpek s tříválcovou fábí naftovou a auto tam prostě jako čtvrt hodiny prostě jako vrčí, jo. A to si ten jako tříválcový diesel prostě jako to jako diesel, nechci poslouchat, jo, ten ta já nevím, která verze to byla, jestli dvojková nebo trojková, se těch fábích trošku ztrácím, tak do toho dávali tu 1.4 diesel a to byl tříválec. Jo? A ty vole, to tam prostě říkám, to a říkám, Kriste, prostě ten blbeček nechcípne, ty vole, já to nechci poslouchat, ono je prostě 5 ráno a on tam prostě sedí, čumí tam jako do telefonu, teď ještě jak má to handsfree úplně naplno, tak on začne komu volat, tak ještě říkám to, tak mu tam prostě pípá minutu a půl a já říkám, ty vole, seber se s tím králem někam do prdele. Já už jsem říkal, už jsem jako v takým stavu, že jsem říkal, ty mu tam má dojdu vypustit kola. Protože on tam to auto nechává jako před celý den, tak mu tam nechám mu tam pumpičku, tu ruční. Říkám si, to tady dofoukej, ty blbečku, ty vedeš tady jako potřebuješ stát. To mě jako nechápu, co ho k tomu jako vede, jo. A tak jako chápu, tak tohle, ale jinak jako ty, když se s těma lidma bavíš, tak jako, jo, tak jako jede nějaká oktávka, no, nikoho to nesere, ale ty lidi, co jezdí s těma jako fosilama a přijde mi, že čím větší jebka, tak tím víc jako ten člověk jako hejtuje, tak jo, ty tvoje elektrický sráč, nebo jak se tomu říká, jak tomu říkají, elektrosráč, no, to je nebo elektrosračka, to já už nevím, no, a já říkám, ty vole, jako, proč nás nenecháte být? Jiný pohon, jako auto, no, jiný pohon, no. Výkonnější, a mně přijde, že ono to i vadí, že jsou prostě chudáci, jako, my to máme výkonný a ono prostě to nehodlají připustit. Víš, třeba na to nemáš peníze, nevím, a jako teď jim to ego pěkně jako bourá, no. Když máš toho bavoráka, že jo, tady za dvojku a my prostě máme skoro jako za půlku, nebo já nevím, levnější auto je rychlejší, jako nevím, no. Hele, mě teď pobavilo, že když jsme jeli pro toho Hyundai, taky elektrickýho pro mamku, pro tu Konu, protože za mě jako ten, když už to jako člověk koupí jako lehce vojetý, my jsme koupili ten facelift 21, ty vole, to auto je skvělý. Jasně, ty lidi by ti prostě řekli, ty vole, to má malou baterku, ty vole, mamka s tím bude jezdit od nás do práce,
já nevím, jestli tam jako znáte od nás, řekl jsem, že Český Krumlov, to je, já nevím, jestli 15 kilometrů mi vycházel jako seznam, že to je tam 15 kilometrů zpátky, takže ona jde 30 kilometrů denně, když to jako vezmu, že zajede někdy do obchodu někam dál, tak jestli v průměru nejde 35 kilometrů, ona i studuje tu malou baterku. No ale nemá tu svobodu do toho Chorvatska, jako vyrazit teď a 1300. Hele, víš, to jsem, na to jsem se těšil, protože víš proč, víte proč lidi s elektrickými autama nejezdí do Chorvatska? Teď ti ubyde hodně těch odběratelů. Protože my, co máme na elektrický auta, máme na lepší dovolenou. My do Chorvatska nejezdíme. To bylo teda hodně nabubřelý, já nám to kažu. Občas berte, jako, že tady nejsem. Ne, jako to je prostě, já nevím, jo. Já, hele, já jsem s tím teď do toho, já jsem s tím do toho Berlína jel dvakrát. Je to jako jasně, není to teda do Chorvatska, je to polovina, protože do toho Berlína je to nějakých kolik 550 km, myslím, že to tak nějak je. A ty já jsem dojel tam a ten samý den zpátky, takže to už vlastně to Chorvatsko jako je. Ty já jsem neměl problém. A my vůbec, tam, my jsme byli překvapení. A ono divný je, že ty se fakt těšíš, protože mi to celý den neřežem. Hele, mám teď 11 000 na jo, to mi, no. A ani jednou se nenabíjel venku. A my prostě to se nestíneš vyčura, už auto vyzývá jeli zpátky. Oni no to, ještě to, stojí to, a drží no, hadici, to, že? To mě taky strašně štve. Ty přijdeš na nabíječku, já jsem, protože my jsme jeli na dovolenou do, na Grossglockner, do Rakouska. Byli jsme, měli jsme ubytování v Matrei im Othirol, ježiš, jestli to říkám blbě, tak mě rekomenuji to, já to fakt nevím, jak se to vyslovuje. Nádherný prostě rakouský městečko. Jo, prostě uprostřed Alp paráda. Já jsem tam přijel, vtipný teda bylo, že jsem vůbec nabíjet nemusel, že bych to dal jako na jednou, ale já jsem nevěděl, jak je to s nabíječkou v tom městě. Tak jsem zastavil v Německu, jsme zastavili na nabíječce na, ježiš, já nevím, jak se to jmenovalo, no to je fuk. A tam vlastně byl Burger King, tak jsme tam jako zašli na oběd, což pro mě jako tlustěcha super, no. Tak jsme tam jako zašli na oběd a teď je vlastně jako strašně vtipný, že to jako dojí, že jdeš se na záchod a teď já jsem prostě moc si říkal, ještě chvilku posedíme a teď tam mě aplikace, máte nabito, protože já jsem to nastavil na 100%, máte nabito na 90, já nevím, 4% nebo při kolika to začne řvát, pokud tam budete stát, může vám být už tam poplatek za blokování místa. Já tam kouknu, tam je 8 stojanů, obsazený jsou 4 a vy, ona mi to vyhrožuje, že mi budou, že mě jako dají pokutu. Já říkám, ty vole, no tak co, no, tak prostě sedneš do auta a jedeš, tak říkám, ty vole, to je, jako jděte do háje, jako, proč tady trošku zpomalit to nabíjení? Tam nemůžeš jakoby na tom dát zpomalení? Ne, nemůžeš, když to prostě píchneš na ten supercharger, tak se to řídí prostě vlastně BMS v autě, jak rychle se to nabíjí. Já jsem právě myslel, že tam bude také, neskoumal jsem to. A říkal jsem si, že proč na konci, kdyby zpomalil, tak to nedojede. A on tady poslední procenta jedou dlouho přesto, tam jí nebudeš patřit. Jenže ty, když sedíš jako v tom autě, tak jako, tak ať to klidně jako jede dlouho. Já jsem jako fakt prostě, jo, protože si ujel prostě 300 km, tak jako si chceš jako chvilku, ještě jak jsem vozíčkář, tak prostě vím, že jako když do toho auta půjdu, zase prostě hodí ten vozík jako do kufru tohle, tak jako, tak člověk jako chce chvilku sedět a auto prostě, ne, jeď. Ježiš, dej mi pokoj, tyve, to, tak jako jo, tohle mě prostě hrozně baví a já jsem těch testů, dokonce i autosalon, jako Pepíková Meta, nebo jak se to jmenuje, Pepíková Meka prostě, kde jako fosily vrchol, elektrická auta na hovno, tak dělali test právě s tím elektrodadem, že jeli do Chorvatska, tyve, ten elektrodad přijel po Sábu, který vlastně řídili, který měl velkou nádrž, takže tam byl schopný fakt jako dojet na to jedno a měl dva řidiče, takže to auto vlastně zastavilo fakt jenom jednou, aby se ty řidiči prostě dělali jako na čurání. Ta Tesla, ta, která jako nedojede do Chorvatska, tak dojela na této vzdálenosti hodinu po tom Sábu. A to ještě extrém, protože my jsme nabíjeli míň ještě, my jsme nabíjeli snad jestli 3/4 hodiny dohromady. A teď si vem, že kdyby uhybali, tak v Rakousku smím 130, oni smějí 100, jak jel večer, jakoby to. Tak já jsem tam nahnal čas, já si myslím, že já měl rozdíl třeba fakt 1/4 hodiny úplně jako nesmysl, že jo. Mm-hmm. Protože oni stejně stojí, tanko, jde o to, no. Tak když tam nalifrou mají 1300 dojezd, ale oni všichni vemou ty největší dízly, který ujedou tolik. Kolik vám ujede benzínová Fabie, když ji poženete? Já jsem měl tu RSovou oktávku a s tou prostě, když se jako jel po dálnici 130, tak ta dala 500. Jo, to, jako... no, a to, jako tohle, když jedu po dálnici a jedu s tím 130, tak to dá 400. Tak u tebe nebude žádný omezení, protože ty, říkám, vylizáš asi pomalu, že ty to tam lípneš, a než abys tam blbnul s hadicí, tak si třeba občerstvíš a myslím si, že to,
Jako ty tam nebudeš mít vůbec žádný rozdíl. No, hele, mě to je ještě vtipný, já jsem ještě, jak jsem mluvil o tom nabíjení, tak mě přijde jako strašně vtipný. Já jsem to nechtěl říkat, ale jak to zmínili jako i jiní youtuberi, tak jsem si říkal v pohodě, jak se s tím jako můžu pochlubit, že mě vlastně jako, já se těším jako na tu nabíječku, mě prostě jako baví, jak tam prostě přijdeš a jak na to jako koukáš, a já jsem viděl, že to samý říkal Lhofy, říkal jsi to ty, a říkal jsem, tak je to dobrý, jak to můžu říkat, se to nemůže stydět, že tam to... Jako ale no. Nevěřit, fakt 11 tisíc a na té nabíječce byl jenom na to Chorvatsko, já to nezažiju, teď jsem dostal právě tu Ariu a těšil jsem se, že můžu udělat test jako spotřeb, můžu se podívat, jak to reálně funguje, zjistil jsem, že ten předehřev baterky a takový těch jiných aut a vyzkouší si to, ale jestli to někoho má limitovat, tak dobrý, mají třeba ten panelák a tady v Kutné Hoře nejsou nabíječky, ale to má začít jakoby tak, že tam bude 10 míst nabíjecích, pomalých 11, tak jako mi přijede domů, dá si to na nabíječku, může tam do rána stát, víš, a ráno přijde s nabitým autem tak, jak potřebuje. A tohle to se bude muset prostě změnit, no. To chápu potom v tom paneláku, ale stejně, jeli jsme s tou Ariou na koupi do Kolína a 280 km tady těch nejhorších zimních, 300 kiláků, jeden nákup týdně. Jezdíte fakt více jak 300 každý týden, aby vám to nestačilo i třeba ten nákup, víš, že? Nejezdí nikdo, hele, když se s tímhle jako bavíš. Já jsem teď, hele, já jsem se v práci bavil s jedním takým starším pánem, on si koupil nějakýho Renaulta Clio, a jako teď, jak jsem se nějak bavil o těch elektrických autech, tak jsem mu řekl, že tu Teslu mám a on jako docela jako, mě jako překvapil, že tak je to jako starší pán, tak jako má trošku pokrokovější myšlenky, ale mě hrozně jako pobavil s tím, že on mi řekl, jako dobrý, no, ale já bych si to koupil, až to bude mít dojezd 1200 km. Jo? Všimněte si, všichni řekli 1000, on řekl 1200, protože prostě už jako je riziko, že některý ty auta už by to pomalu mohli mít, nějaký ty Číny nebo ten Mercedes, tak jako řekl 1200. Ale já jsem jako říkal, protože prostě vím, že on jako nejezdí, jako skoro vůbec. A já jsem se ptal kolegy, a ten mi říkal, že on s tím svým Renskem najede asi 3 nebo 4 tisíce za rok. Ty vedeť, on kdyby měl auto, který bude mít dojezd 1200 km a použil by teda tu baterku od nuly dostat, což se nemá, ty on by to nabil 3x do roka. No ale mají, víš, jakože. A na co? Já jsem z začátku, protože samozřejmě, že jak si to koupíš, jsi zvyklý prostě z toho spalováku, tak já jsem z začátku, jak mi píše ta aplikace, dobil do 80%. Dneska já dobím do 65%, když jezdím do práce. Já to dávám. A ještě zvažu, že bych to jako ještě stáhnul na 60. Protože na co? Já když jedu do práce a jedu s tím autem jako idiot, že jako opravdu si užívám ten výkon, tak mi to auto sežere 20% za tu jednu jízdu. Protože jedu 55 km denně, nějakých 27 tam, 27 zpátky. Jako na co jako ten furt jako to jest? Já to dávám na těch 80 kvůli výkonu právě. Já si myslím, postupně ten výkon ubejvá. Já si myslím někde, já nevím, jestli 50 nebo 30, to už trošku jde pocítit, že prostě nemáš úplně ten plný výkon, nevím. Tohle u testy, sám jsem to jako hledal, moc jsem neviděl. Kdyby někdo věděl, tak bych chtěl nějakou tabulku, kde prostě nám padají ty výkony, abych věděl, že snad od 90 nahoru je úplně nějak nejvýkonnější. Hele, akcelerace elektrik to zkoušel, ne teda s Teslou, zkoušel to s tou QEV 6, a teď já nevím, jestli s tou GT nebo s tou GT Line, a ten tam teda jako na mě řekl, ale ty rozdíly jsou jako směšný. No, je to. Jestli mu to auto jako zrychlovalo o vteřinu pozdějic, no, tyve, tak nemá za 3,5, ale má za 4,5, tyve, který spalovák tohle dá. No, ale tam, jak jsme zvyklí, tak prostě víš, jak. Tak... Jako jo, je to vtipný, že teď jak si, protože kamarád si koupil taky Teslu, koupil si tohle, ale standard Renčku. A teď on jako mě v tom svéz. Je teda srandovní, že když dáš chill, tak ty auta jedou úplně stejně, že tam se ten výkon jako nepropisuje. Ale když dal teda sport, tak na to jako šlápnul. A teď jako, já už jsem na to jako zvyklý, tak mě prostě všechno, že ani tohle nejede. A teď on na to jako šlápnul, on dobrý, ne? A já tam seděl a teď... Já nevím, no. Mě to taky nevadí, oni vždycky s tou říkají performance, že moc mě to fakt nevadí. Jako ten plét, když už si dáš ten úplně mod, že jo, to už jsem měl vytahaný fakt jako v obličej, že a kopne tě, já jsem koukal na té kameře, že to tě normálně vystrčí nahoru. To už je jako hodně, ale tady to je tak akorát, že jak říkáš, mě jako vedle špatně není a dokonce... Hele, mě, no, promiň. Ne, dokončí to, ať... Ne, že mě je špatně míň v tom elektrickém autě, protože se tak nenaklápí, nehoupe a ta akcelerace taková průběžná, nevadí mi to. Ono podle mě je horší jako víš, a furt houpat, no. No, já to spíš jako mám tak, že já ten výkon používám, hele, fakt jenom jako na předjíždění, jinak já jezdím na chill, protože prostě to, jako hele, když s tím jedeš, protože já s tím jezdím jako hodně u nás po městě po Budějcích, tam mi přijde, že jsou snad jako nejhorší řidiči na světě, protože tam prostě, tam jako zelená neznamená jej, tam zelená znamená, hele, jako jo, jsi v křižovatce nebo před křižovatkou, možná by bylo dobrý, kdyby jako silně třeba jako vyjel. Teď si jako, já jsem včera jel, mně přijde, že čím jako dražší auto, tím větší debil, jako v něm sedí. Přede mnou jela prostě Audina, jako funglnová prostě nějaká A6, na prděli prostě nápis 3.0 TDI. Ty vole, on pouštěl i autobus.
Ale to nebylo jako, že by ten autobus jako byl, jako ve, že ho má pustit. Ne, ten autobus byl za mnou. To miluji a na kruháči no. To miluji. Já jsem minule jel. A lidi na kruháči pouště. Chápeš, ty to nečekáš, no. Jedej si. A on to před tou zadupne. Jo, a ty, no, a ty vole. To, no. To je výborný, jako měnit si takhle ty přednosti. Pak zasekáš tu ulici vedle, tu za sebou, mm. A pak to nejde vůbec. To... No a pak druhá věc, že jsme prostě přijeli, tam máš taky křižovatku a teď prostě ty jsi byl bejval, ty jsi policaj bývalý, že jo? Mm. No tak to jako znáš, že prostě do křižovatky se nejezdí, pokud nemám možnost jako opustit. Jasně, mně se taky stane, že prostě to byl bejval rád, než vyjdeš tam, tak jsem za pitomce, no já se omlouvám, prostě, že tebe někdo zatroubí, tak mu prostě máveneš, sorry, prostě jsem to podělal, no to se stane. Ale ty vole, já tam prostě jedu, včera jsem měl v těch Budějcích, tam prostě debil zastavil špatně na křižovatce a tam ta křižovatka má v té silnici má ty senzory, nevím, jestli to bude z těch kamer a týpek tam prostě stál jako půlkou auta přesto, takže ho to nevidělo. A ono mu není divný, že prostě má, on stojí, má odbočovací pruh jako doleva a ono mu není divný, že ten pruh vedle něj dostal třikrát za novo než ani jednou. A on tam bude stát takhle furt. A já si myslím, že tam stojí do dneška. Já jsem se teda nepodíval na mapě, jestli tam furt jako červený. Na Google, že už by to nahrátej po tom roce. Podle mě tam stojí doteď jako blbeček s transportérem nějaký. Tak jsem říkal, ty vole, to prostě já to nechápu, tak jsem to jako objel a teď ono tam máš tak jako přechod a za tím přechodem máš prostě jako křižovatku. Tak jsem zastavil jako za tím přechodem, aby prostě mohli ty lidi. No a ty tam jako vyjel takhle týpek ze Superbem, on takhle tam jako vyjel přede mě. A já jsem si říkal, ty tak jsi debil nebo co? Já jsem tě nepouštěl, já vole, jsem chtěl udělat volnou tu křižovatku. No samozřejmě rozsvítila se zelená, oni tam takhle přijeli, ty tam na nějakou troubili, ne? Tak říkám, tak si to vyžerný, seš blbej. A já jsem říkal, tohle prostě ty vole, jako, a tohle není jako o tom, jestli jsem jako, nebo nejsem řidič. Tohle je o tom, jestli jsem schopný jako přemýšlet prostě jako fakt hlavou. Já nevím, jako, na co to máte na, tý, na tom krku, jako, aby šlo do krku, nebo? U mě radši ne to, tak policajt dostávám vždycky CRS. Teď minule jsem dostal CRS, právě jak říkáš, křižovatku, tak jak jsem najížděl, že jak to Gčko proti mě vylítlo. To jsem se teda ale no, do 20 čísel u strany. Jel jako rychle tam. A já jsem naštěstí, to bylo taky jako rozlehlá křižovatka, že to bylo delší, tak já jsem do ní nevěl, že jsem udělal jako strnul a vrátil jsem se zpátky, protože to bylo jako napůl připojivák, víš, to prostě neznačený ty a byl tam hodně asfaltu. Tak já jsem naštěstí vešel tam, protože kdybych tam trošku strčil auto, tak mě sebere. Ale všichni, ty seš bytové a ty to a tvoje vina, já říkám, ty vole, on jako, no nejezděte přes ty čáry, no. To je fakt, tyhle, to, ne, jako to se mi stalo tolikrát, že jsem už teď vybral škarpu, že fakt si někdo jede a jede ti přes, to je jako, když nejsou čáry, oni to nevidějí, tak to no, a to jsem odbočil, hele, co tam máme dalšího? No, ne, mně hrozně přijde, že jak třeba koukám jako hodně na toho Martina, s tím nejhličí Tesla, tak mě hrozně baví, jak oni mu furt píšou nějaký ty kraviny o tom, že na dálnici 130 a tohle, ty vlastně jsem teď jel po dálnici, nikdo nejede 130, ano, možná nějaký, jako nějaký potvory starý, nebo nějaký malý autíčka, ale ty dodávky tam normálí, tak jako 150, jako tak to prostě je, smyslte se s tím, jako takhle se prostě jezdí, jo, ty předpisování těch rychlostí jsou prostě psaný někdy ještě za komunistů, kde tady prostě vrchol technologie byla Škoda 120, jenže ta vestovce jako už člověk jako se bál o život, jo, jako sorry, ale ty předpisy by jako chtěli upgrade, jo, trošičku, to ať se mě jako nikdo nezlobí, ale já si myslím, že na, jako člověk, který hodně jezdí, tak si prostě myslím, že se mnou bude vlastně v tom směru, když jako řeknu, že to překračování rychlosti, ano, nemělo by se to, ale že to je takový jako nešvar, který reálně tu bezpečnost zase tak jako nekazí. Já, no. Když jedu rychleji, tak jde o to, že ty dáš větší pozor. Jako na té dálnici je to blbý, že třeba tam ty bláznivý kamiony jedeš a mi tam minule vlít jako doleva, jen tak jako kolikrát nedá ani blinker. A to je pak jako změna rychlosti, ale je to hodně o té hlavě, že prostě když jedeš, dáváš víc pozor, nepřekvapí tě, že před tebou někdo zabrzdí, jako je to různě, těch si to je hlavně na výběr peněz, že jo, tak jako ve městech, když někde to je, teď jsem jel a mají normálně za mostem schovaný ten, jak vidíš vždycky ty radary, tu čáru, tak vidím čáru na zemi, tak jsem přibrzdil, ale už tak jako naposledy, a ono ty radary, než si vidět přes most, oni to mají tady za most, takže ty nevidíš vůbec ty radary, vlítneš tam a už seš v té zóně a brzdíš, ale to je bezpečnost, ty tam vlítneš rychleji než to, nevíš kolik tam je, protože tam nebyla značka, to je jenom ukončená, takže jsem nevěděl, no a ty to dupneš, jako abys přibrzdil za tebou auta, víc, jako... Jo, ale já jsem už jako kvůli rychlosti o řidičák přišel v obci teda, protože to bylo ještě s tím bavorákem, protože já jsem tehdy měl nějaký jako rodinný trouble, měl jsme tam nějaký jako zdravotní problémy a dva členové rodiny během jako poměrně krátké doby jako opustili tento svět a takže prostě samozřejmě člověk je takový trošku jako
nasranej a teď jsem prostě jel do práce a přede mnou jela prostě nějaká paní v City Go a teď prostě ona na okrese, kde máš 90, jela prostě asi 50, my jsme přijeli do obce, ona zpomalila na 30, teď prostě křižovatka, tam prostě vidíš takhle na celou tu jako, vidíš prostě já nevím kolik kilometrů a vidíš tam jako, že tam jako je auto a nebo respektive, že tam jako není, protože v tu dobu tam jako žádný nebyl, ona tam se zastavila v té křižovatce, já říkám, ježišmarja, tak jsme jako vyjeli a teď ona se zase rozjela na těch dechberoucích prostě 30 km za hodinu, mě ruply nervy, já jsem jí prostě předjel, na konci obci prostě policajti, tak tam prostě jako měřili, tak já jsem tam prostě samozřejmě s tím bavarákem, že on sílu měl, tak jsem se tam prostě kolem nich prohnal asi 97, tak mě jako změřili, no řekli mi to, tak já jenom, a ty vole. A ono bylo hrozně vtipný, že jako taká ta první myšlenka, ne, teď mě všichni ukamenujou, že jsem věděl ty policajti, jak on běžel do toho auta, tak já jsem prostě jako chtěl za to vzít, ne, a já jsem říkal, a kašlu na to, tady budu prostě jako stejně jim neujedu, protože prostě tam je taky les, a, no a to prostě jako, to máš jako dlouhou rovinku, oni by tě viděli, takže to jako... Ujíždějte, pokud tě můžu. Ne, opravdu, hele, udělali fakt kluci, že to, to je takovýhle průser. Odjel, jako by to, vyskočil z auta, utek a on normálně ležel několik hodin v lese. Ono bylo šero, tak ležel v lese, nenašli ho. Ale díky tomu máte papír. Je to blbý, nedělám návod, jako ne to, ale fakt tohle je blbý, když už jste změřený na téhle rychlosti, tak jako majitel to nedostaneš, ale takže přijdeš papír. To je docela smutný, že, ale to taky, že jo? Ne, hele, jako smutný, ty vole, jako když jedeš prostě kilo v obci, tak jsi prostě pitomec, jako hele, jo, jasně, jsem na vozíku, auto jsem prostě potřeboval, ale stejně prostě ty vole, kilo se v obci prostě nejezdí. To jsem chtěl říct, jestli ti sebrali papíry, protože když to máš takhle, tak si myslím, že opodstatněný ty nějaká pokuta třeba větší, víš, a nechat ti to, protože no, kamion někdy nechaj. Já jsem dostal jako takový trošičku návod, jako jak to udělat, ale říkám já, díky tomu, že jsem měl vlastně jako, nebo mám furt, jednoho jako hrozně fan kamaráda, který mě prostě jako podržel a ty 3 měsíce mě jako vozil do práce, takže jsem do práce jako nepřišel tohle, tak jsem to prostě jako, jsem se s tím smířil, pokutu jsem zaplatil a prostě jako ten řidičák jsem odevzdal, jo, a od té doby hele se krotím a jako když tou obcí jako jedu rychlejc, tak se snažím aspoň jako do té 70, ať nejseš úplně jako za idiota, jo, protože prostě v té obci, hele, je, že jedeš jako na okrese, se to jako někde užiješ, já proti tomu nic nemám, prostě jako když vás to baví, umíte to a to auto vás poslouchá, OK, ale prostě co mi jako v té obci prostě nikdy nevíte, já jsem říkal, hele, vím, případě to dopadlo ještě dobře, jo, vem si, že mě vlastně jenom změřili, já jsem jako, jo, dneska na to prostě vtipně vzpomínáš, jaký jsi byl prostě pitomec, hrozně hezká byla věta, co mi řekl ten policajt. Já mám taky staršího bavoráka. Jede to hezky, co? A to už bylo jako po tom, co mi jako řekli ten průser. Já tak jako koukal a říkal jsem si, ty vole, co mi to tady kurva vykládáš? Víš, co je blbý, že oni kolikrát jezdí i, to nechci nějak střílet do vlastní řad, možná to někdo uvidí, že ty policajti někdy jezdí jak čuňatají normálně. Teď, hele, nepoutaj se, oni nemusí ze zákonu. Ale mě to třeba vadilo a říkám, hele, my se vyflákáme, kolikrát jeli fakt jako prasata. Vzal 2 lampy někde, jakoby se pomalu převrátěj. A on mě pak zabije hlavu, protože jsem tě jako k tobě přivítne. Ono to v těch rychlostech, ta fyzika jako je ošemetná, takže no, jako nelítat, to máš rozumný, že jsi to takhle přijel. Hele, já to, ale říkám, já to beru prostě, jo, prostě se v té obci, říkám, v mým případě to dopadlo ještě dobře, mě jenom změřili, tam se mi tam jako vyběhlo dítě. No, tak to sundá, to jako v tom kilu to neubrzíš prostě. To prostě sundáš a to dítě zabiješ. Ale a jako, a teď ta představa, jo, že budeš jako sedět někde v kriminálu, tam budeš jako čumě dozdí a teď jako to dítě uvidíš jako před očima. A si říkat, ty vole, fakt jako stačilo prostě nebejt kokot. Jako, co jsem si pomohl, že jsem tu ženskou předjel. Byl jsem jako... To v tu chvíli ti to nepřijde, ale to. No, takže prostě říkám, jako já se snažím, hele, vtipný bylo, že když mi ten řidičák vrátili, já jsem tam měl tu oktávku, tak jsem jel do práce, jel jsem tou samou trasou a potkal jsem člověka, který je úplně stejně. A já jsem v tom autě tak jako vyprsk a říkám, ne prostě, já už znovu pitance neudělám. A jel jsem za ním prostě poctivě do konce té obce a tam se na to šlápnul. A tyhle problémy taky mám, a protože jak máš silný auto, tak tě to láká. No, když tady s tím kaktusem, to vím, že nemůžu, víš, to podřadíš a udělá to úplně to, co nechceš. Hele, já to mám právě jako naopak, já tím, že mám jako silný auto, tak mi nevadí jako počkat, protože prostě víš, že no, jako ti stačí fakt kousek a prostě ho vezmu a, ne, a bude to vždycky bezpečný, jo. Takže mě paradoxně jako to silný auto jako umožňuje prostě s tím jako, samozřejmě, když pak jako potkáš třeba, jak jsi říkal, že jsem jako přijel rychle, tak ona tady totiž máte jako jednu hrozně krásnou cestu. Ona je teda trošku jako rozbitá, ale mě to brutálně bavilo, jak ta Tesla prostě dřebí, jak má totiž ještě jako nízko, ještě mezi těma nápravama, ty vole, to jako já si až jako říkám, že to jako nechápu. Já mám třeba jednoho kamaráda, ten má 8-válcího Tuarega, čau Tomáši, a ten umí jako hrozně dobře řídit. On jako zvyklý, že prostě řídí tyhle ty těžký krávy, a tomu Tuaregovi říkám katedrála, pojízdná, protože to je fakt jako, ty vole, to je obluda, to je hrozný. A
teď jako, a on, já jsem mu to půjčil a on do té doby prostě, protože on je na bavoráky taky hodně a on vždycky, tyvo, já nevím, auto bez koulí prostě, jako, teď nemyslím jako bez tažního, ale jako bez koulí prostě, no. A jako je to, nemá to zvuk a tohle a no, já jsem, ale on je taky jako, že to jako řekne takhle, ale jako proti těm autům nic nemá, jo. A já jsem se s ním jako o tom bavil, protože on je taky docela, jak to říct, jako uvědomil, že se s ním prostě jako si schopný poradit, že i když se mu to auto třeba nelíbí, tak on je ale schopný jako prostě k tomu říct jako svůj názor, jako proč, a ten názor má hlavu a patu. Já jsem s ním o tom bavil a on do mě začal rejt úplně brutálně. No, on co, nebudeš kupovat Long Range, never performance, ty budeš taká nasraný, že to jako nejede. A já říkám, ty ve, to máš jako, ty ve, víš, jak jezdím s tou oktávkou, jako zbytečně to prostě pokouším, jako na co, ty ve, nemůžeš prostě vzít Long Range, ty ve, prostě ber tu performancku, tak já jsem říkal, ty ve, opravdu, ty ve, mám kamarády, to je hrozný, tak jsem ji teda jako vzal. A teď bylo vtipný, že když jsem jako s ním jel, tak já jsem mu to půjčil, on jako umíří, tak on s ním jako jel. Z začátku teda jel jak s honojem a raději rejpal a pak jsem litoval, že jsem nedržel hubu, protože jsme jako jeli a nám se uhejbalo jako auto, ne? Protože jako docela s tím jako jel, ale vzhledem tomu, jaká to byla rovina, tak jako jel volně a já říkám, ty ve, tak na to šlápni, ne? A on, ty ve, to neznám prostě, tak jako nechci to nevymýšlet. Říkám, ježišmarja. No a pak jsme tam dali takovou, jako, takovou jednu hodně klikatou okresku. Ty vole, ten za to vzal a já říkám, ty pičo, jak mě tady vysadí, já tady prostě musí počkám, vedle, no. Vyřaď se prostě, já si pak nastoupím, no a, jak si to přežiješ. A to, ty jsi mě bavorák, no. Ale ty mě vždycky s bavorákem teď řeknu, hele, já mám jako 180 kg a 200, ale zatáčky ti ujedu. Já říkám, ty vole, jako chtěl bych to vidět, i s tím SUVčkem, jako to, ty sice, říkám, najedeš, máš tu váhu, ale pokud to umíš použít, tak to je šílenost, jako. No hele, já jako, co můžu říct, tak mi přijde, že ten bavorák, já jsem v něj měl větší důvěru na dálnici v těch hodně vysokých rychlostech, jako na 200. Jo, tady jako to taky jako motokárovitý, tak mi to přijde, že to je takový jako... Tenhle podvozek, hele, ještě není dodělaný, fakt ta Highlandka je lepší a uvidíme, co dál. Jako musí na to pracovat, třeba S-ko je na to lepší, no. To bys musel porovnávat, když jsme pětku bavoráka, tak třeba s tím S-kem už, jo. To už je jako taková na tom vzduchu, to bude něco jiného, no. Tady prostě jsme udrncaný, no. No, ne, ale říkám, já jako se na to nezlobím, protože víš co, musíš brát jako co máš, jo. Ten bavorák, bylo auto, který jako nový, co jsem se koukal do ceníku, tak v té době, jak to bylo prostě 15 let, no, to byla 2005 rok, nebo 2004 snad dokonce, jo, fakt jako takováhle babička. No, jsme tu dlouho seděli. Tak mě jako fascinovalo, tak mě jako... nebo to já fascinovat, to zase říkám, ne, že v to auto jako nový stálo prostě, já jsem na to tehdy koukal, snad 1.8 nebo kolik to jako bylo, nebo možná jako i víc, já už si to přesně nepamatuju, protože je to dlouho. A jako když si vezmeš, tak tohle to prostě jako nový, já když jsem na to koukal, tak to pozlevnění stálo 1 350 000, ale s tím, že vlastně tady je, vlastně jsou tu ty drahé baterky a tohle, tak to jako úplně není možný srovnávat, jo, a jako když to vezmu, ten poměr cena výkon u té Tesly jako je úplně brutální. To je jiná doba, no. Protože ty bereš, oni teda ty bavoráky taky zlevňují, ale nejdou. No samozřejmě, máš inflaci, že jo? No právě, tak to je ještě o to umocněný. No. My jsme to, říkám, ten Mercedes byl snad 2627, já jsem koupil za 700, ten člověk ztratil za 3 roky 2 miliony. To je masakr, ale jako výborný auto, třeba Ečko vojetý, kdo si koupí Superba nebo Oktávku, tak vojetý Ečko za ty peníze, jako to je no, fakt jedno z nejlepších, jako se jich spolu, jako byl nejlepší cena jako výkon, a vždycky na tohle koukám. Ale teď s Teslou nám fakt jako nic nechybí a asi nejlepší auto. No, tak jestli nám řekneš tak... něco ještě té tvý situaci, teda na motorce, no. To víme, jak to dopadlo, co pak? No, hele, rozbil jsem se teda hubu na motorce svojí chybou, probíhá to prostě, no klasika, no. Lidi, co ti jako najdou, tak ti zavolají pomoc, odveze tě záchranka, ty tě zrentgenujou, nebo v mém případě dělali asi i CTčko, zjistili teda, že prasklej hrudní obratel TH12, takže vlastně poslední před bederním. Tam byla vlastně kompresní zlomenina, takže ten zatlačil na míchu a na té míše se udělá, teď já mi to říkám dobře, jo, protože já se to nepamatuju, tak se udělá otok a ta mícha vlastně jakoby začne, já nevím, jestli přímo odumírat, je to správné slovo, ale ona se na ní prostě udělá jizva a přes tu jizvu se nedostanou ty povely vlastně jakoby dál, jo, takže to je vlastně ten důvod, proč ty vozíčkáři, i když nemají jako předuženou míchu, tak prostě jako nefungujou a zároveň jako někteří třeba jako já, taká ta anomálie, jak se říká, tak prostě jako do nějaký míry fungujou, jo, že já mám třeba jako zachovaný jako cit, já cítím celou tu nohu, ale nebo celý obě nohy, ale cítím je jakoby hůř jako přes nějakou tlustou ponožku, nevím, jak jako líp to prostě popsat.
A funguje to teda tak, že seš teda v té nemocnici, tam tě zrentgenujou, odoperujou, probudíš se na jipce, tam tě nechají asi 4 dny a pak tě převezou od nás jižních Čech, vozí do Brna na spinální oddělení. Takže tam mě odvezli, tam se s tebou vlastně jakoby se snaží rehabilitovat, protože tam jde o to, aby si začal hejbat co možná nejdřív, protože pak jako co nejvíc urychlíš tu, jak to říct, vlastně jakoby taky to obnovení, jo, takže prostě se mnou jako cvičili, abych jako toho rozhýbal co možná nejvíc. Tam seš v té nemocnici seš asi 2 měsíce, tuším, a pak tě pošlou do rehabilitačního ústavu, který taky je podle toho, kde seš. Já jsem spadal pod kladruby, nejsou to ty s těma koněma, jsou to ty druhý, a tam jsou lidi, kteří jsou vlastně jako paraplegici, to znamená vlastně jenom dolní končetiny, kvadruplegici jsou i ruce, takže všechny 4 končetiny, tak lidi jako já, paraplegici jsou tam, ježiši, 3 nebo 4 měsíce a tam vlastně jako tam už vlastně, tam člověk jenom jako rehabilituje, to už není nemocnice, to už je v podstatě jako, tam je taky jako volnější režim, jo, v té nemocnici prostě v podstatě jste furt jako na postele, je to taková trošičku otrava, vůbec to neutíká. Tady vlastně už dostanete jako vozík a můžete jako nějakým způsobem normálně fungovat, můžete se pohybovat a tohle. Takže, no a tam vlastně člověk jako rehabilituje a po nějakých těch 4 měsících vám prostě jako řeknou, jak to prostě je, protože ono, to už jako co nerozejbete vlastně jakoby v tomhle, tak to už většinou ty lidi prostě jako se nějak dramaticky nezlepšujou. Jo, nějaký progres tam jako je, ale to už je jako minimální a říká se, že prostě co nerozejbeš za ten první rok, tak to už prostě jako nepřijde. No ale jo. Bolí tě to třeba, nebo jak to bylo, jak dlouho to bolelo, nebo jak hele, to teď? Jako když jsi po tom úraze, tak mě strašně bolely nohy, ale jako fakt úplně příšerně, to byly fakt taký bolesti, jako že si prostě ležel a měl si prostě pocit, že minuta trvala hodinu, jo. To si prostě jako, kdyby se ti zeptali, jestli je pátek nebo ptáček, tak na ní budeš blbět, čemu to nejsi schopný jako říct nic, že to jako byla příšerná bolest, jo. Pak teda jeden den úplně brutální, tak bylo den vlastně předtím, než se mi nějak jako to chytlo, protože já jsem do té doby těma nohama nebyl schopný jako pořádně vůbec zajíbat, ale prostě den na to se mi to jako nějak strašně chytlo a mě začala úplně jako brutálně a to bylo jako furt, jo, to jinak si třeba stačí, jestli člověk jako jinak lehne a on třeba na hluku jako přetají, nepomohlo nic, tady prostě se mě jako fakt lil pot, já jsem se prostě strašně potil, nemohl jsem jako vůbec nic, ta bolest byla příšerná, na druhý den jsem se probudil a najednou prostě nohy jako obrovskou sílu v nich jako ve srovnání s tím, co bylo předtím a jsem říkal, tyvo, to jsem se divil, no a mě se tam pak jako ten primář toho oddělení dělal srandu, že jako odejdu po svých ještě, ne? Co se teda bohužel nepovedlo, ale tak jako for to byl dobrý. No nevím. Hele ne, já mám černý humor rád, takže já jsem se tam jako na nikoho z toho nezlobil. Byť teda ty sestry v té brněnské nemocnice, až asi na 3 výjimky, tak jako byly příšerný. A to fakt jako, jestli vám jako se nějako z těch jižních Čech, nebo od někač, kdy spadáte jako pod spinální oddělení Brno, rozbijete si hubu a pošlou vás sem, tak jako, tak si podřízněte žíly. Protože tam jako tam fakt jako ne. To jsem říkal, kdybych, lidech, no. No, to jsem jako říkal, tam jako kdybych měl jít znova, tak jako fakt jako ne, jo. To bylo strašný. Říkám, asi 3 nebo 4 sestry byly jako výjimky, ty byly hrozně fajn, ale jako drtivá většina z nich prostě ty vole, absolutně neochotný prostě pomoct, jo. Když máte bolesti, vemte si prášek, jo, polohujeme prostě 1 za 2 hodiny, protože oni tě otáčí kvůli proložení nám, jak se nejsi schopný vlastně jako otočit sám. Protože já jsem byl rozlámaný brutálně, já jsem měl vlastně ten hrudní obratel, měl jsem lopatku zlomenou, lopatkovou kost, měl jsem, jak jsem měl otřes mozku, tak jsem měl zlomeninu pyramidové kosti lebeční, takže to byla sranda, když za mnou přišel ten doktor vlastně po operaci, tak za mnou přišel, řekl mi tohle a ono mi to zatlčilo na mozek a oni byli jako zvědaví, jestli budu jako nějakým způsobem dementní nebo tohle. Tak za mnou přišel ten doktor a ptá se mě, pane Pokorný, měl jste to jako zlomeninu, zatlčilo vám to na mozek, já se vás chci zeptat, jestli cítíte nějaký rozdíl jako ve vašem vnímání, já na něj koukal a říkal jsem si, a jak to poznám? A teď jsem si říkal, takhle bych reagoval asi normálně. Tak ne. Tak to bylo jaký vyšetření jako. To bylo jaký jako rychlý. Hodně odborný. Tak to mě jako fakt pobavilo. No ale říkám, jo, ale takže tam máš jako v tom Brně máš tam jako polohujou kvůli jako proležení nám a tohle, protože to je vlastně jakoby, dalo by se říct taková noční můra všech vozíčkářů, protože oni se ty proleženiny se strašně blbě jako hojí. A tam je jako pak velký riziko jako amputace, jo? Že když jako, no, se to vlastně jako začne
jako, jo, že se udělá proleženina a ona když se jako nehojí, tak oni nám to dávají různě jako léky, když to nezabírá, tak tu, mám tu kus, ten kus toho masa prostě musí odříznout. Přijde až tam tak, ale oni se starají otáčí tě a to by to nemělo, ne, ty proleženiny. No nebo... právě to tě jako otáčí, že mě nějak jako otočili, tak mě prostě nějak vadilo, nevím proč, tak mi prostě vadilo mít jako nohy na sobě, protože mě to způsobilo strašnou jako bolest. Hmm. Jo, já měl prostě v kolenech pocit, jak když ti prostě někdo jako odřezal s nohou maso a máš prostě pocit, jak když ti leží prostě kost na kosti a úplně jako fakt jako jo a pro tu bolest jako reálně není důvod, protože těm nohům jako nic není. Já mě se třeba všichni strašně jako smáli, že já jsem si rozbil hubu na té motorce, já jsem měl v tričku s krátkým rukávem a v kraťasech, protože jsem prožil jenom jako jenom mezi barákama, mezi vlastně tátou a mamkou, kde bydlili, což bylo asi 5 kilometrů, takže samozřejmě jsem všechno vykašlal, jsem si zakát helmu a ještě boty jsem měl úplně šitový a já jsem vlastně, jak jsem vlídnul do toho auta a já jsem to auto přelit a pak jsem spadnul vlastně jakoby na asfalt na trávu, tak já jedinou modřinu, kterou jsem na sobě měl, byl takový jakoby malej prostě flíček jako na koleni, jak jsem neměl nic. Já jsem byl rozlámaný, ale nebyl jsem vůbec jako odřený. Škoda takový páteřák a tyhle věci, kdyby byl člověk svázaný, tyjo. Ale... No ten mám doma na skříně a ten se krásně dívám vždycky, když se probudím, tak říkám, tyhle. To máš furt, jo. Jo, abych ho věděl, abych si říkal, jaký jsem idiot. Tak si říkám, ty ve, to nebylo nejlepší rozhodnutí v mým životě. Ale já to měl taky, to prostě sednu jsem na R1, víš, jak to vypadá, nebo to, jo. My jsme ji vezli domů a táta, jo, na R1, já jsem si vzal věci, samozřejmě, že pojedu a to táta si ji chtěl zkusit a on jel v žabkách, no my v žabkách na R1, nějakých 250 km, na takhle silný motorce, teď jsem viděl, jak to tam naklápí, v kraťasech, úplně kdyby byl slečený, já říkám, Ježiši Maria. Jako, jo, to tak jako no, je, no, jako, hele, mně se strašně bylo, jak to říkal kamarád, motorkáři jsou prostě ohrožený druh. To se mi jako strašně no, můžu za to sami, to. No, jako můžeme, no, tak já říkám, já jsem si nerozbil hubu, jako tím, že já jsem si zbil, že jsem byl si jako lempl, no. Já taky jezdil no. R1 a takhle, a pak už jsem si řekl, ne, ty už ty silnice nebře, já jsem měl nějakých 130, 160, a na takový jako kopeček, ono bylo navlhlo, a jak jsem přidal, tak mi to prostě na kopci podkluzlo, teď víš, jak to začal zatancovat motorka, říkám, ty, pak se mi stalo, že jsem to blbě naklopil. Člověk si přijde někde na dráze, jedeš rychle rovinku a nevyjde ti do zatáčky naklopení. A víš, že sám pak už to nepřesedláš, protože ty už jsi v tom náhnutí a málo kdo umí, jako to bys musel asi vylíct na motorku, víc jí vohnout, tak prostě máš blbě stabilitu. A vyjel jsem do protisměru, zachytil auto, naštěstí taky, už bych ho vzal a ve 140 již vemeš auto a letíš někam do prčic. To konec. No prostě strašný, to mě jako přesvědčilo, že ne. Pak jsem měl enduro a jak ty říkáš, taky brzdy a to tak jsem zahams, ani jsem neviděl skoro, co se děje, protože mi přiběh pejsek a přímo jsem postavil před motorku. Nikdy bych tam nespat, ale prostě zahamsneš brzdy. Spad jsem pes jako uhnul útek a to byl taky pro mě, říkám, hele, jako jo, občas se projet, ale už ta situace může přijít kdykoliv. To jsem nečekal, protože ze zahrady vylítne pes přímo mě na silnici doprostřed. A zrovna to tam bylo ještě jakoby na půštěrkový, tak jako nevyplatí se to. No, já jsem říkal, začátku mi to jako trošku chybilo, že se na té motorce jako už nesvezu. Ale teď, jak jsem se s tím nějak jako smířil a už mi to jako nějak jako nechybí. A hele, no. Myslíš nějakou, ty mě teď říkal kluk, který právě na vozíku jsem potkal tady z hory, no, že, ono jako, že jezdí na elektrokole, to musí mít tříkolku, ne? Nebo že jako na normálním kole? No, to vůbec netuším, já vím, že motorky jako jsou ty tříkolový, ale nevím, prostě na té motorce se jako chceš naklánit, když máš tu tříkolku, tak tam to jako nejde. Jo, ještě jak jsi jako široký, já nevím, mě to tak. Můžeš si stoupnout, no, jo? Jakoby no. To, já jsem si říkal, kdyby byly nějaký podpěry, jako, ale to už je takový. Tohle mě jako fakt nějak neláká. Já jsem se s ním prostě smířil, že takhle to jako je. Navíc jako druhá věc, já jsem se rozmátil asi 50 metrů od baráku, jo, to je jako fakt jako vtipný, jako opravdu rodina to slyšela, takže jako jsem mi způsobil docela jako hezký nedělní odpoledne, pardon. Takže já jsem tohle, takže já už jako znova bych asi jako, jo, nechtěl, že bych jim řekl, já se na tu motorku prostě jako vrátím. Byť jsem to teda v té nemocnici jsem to řekl doktorovi, ale tomu jsem řekl z prdele, protože já jsem říkal, potřeba, abyste měli dohromady co nejdřív, abych se na tu motorku mohl vrátit. A doktor mi říkal, vám to nestačilo a já nemám rád rozdánou práci. Jsem mu řekl, a on se mi tak jako podíval, ale byl to pokrytec, že se tam mi řekl, že má rád černý humor. To, že on vezme, tak jeden z mě ksichtil, kdybych řekl něco, bůh ví jakýho. Dalším práci, že lidi strašně nesnáší práci, to je právě, když chceš po někom něco, tak jinak by mu to třeba vtipný přišlo, ale... To je, já tak jako jsem hodinu, že jsem vyšlo. Když vlastně... se o to týká, bude to zase dělat, tak víš jak, no. To je vlastně jako docela dobrý důvod. Ne, tak říkám, já jsem se s tím prostě jako smířil, že takhle to prostě je a nevím, no, třeba se dožijeme toho, že vymyslí nějaký lék, že bude 60 a neudržím moč a stolici, budu mít úplně jiný problémy, tak mi tu míku spraví. Já jsem si říkal, budu to spravit, anebo řeší nějaká rádoby robotizace, víš, ten spodek mít třeba, jak máš na autě, tak udělat, já nevím, hydraulický nohy, řeknu, ale ta cílovka asi není taková, to musí jako zvládnout dneska. Kdyby se posadil na nějaký ty a
suplovalo by ti nohy právě hydraulika, no. A ty jsi to ovládal rukama. To něco takového bude, jenže... Hele, tak ono taky, oni takovýhle jako roboty mají v těch kladrubech, ale tam je na hovno, že ten jako ta chůze, protože jak sleduju jako robotiku, i třeba ten Musk, který staví toho, já nevím, jak se jmenuje ten jejich robot, tak já to jako sleduju a ono jako, ono ta chůze je fakt takové jako po těch dvou, je takový jakoby sofistikovaný pohyb, jak jako se vyrovnáváš a tohle, že na to jako není úplně strana to jako vymyslet to. A v těch kladrubech jako měli robota, který teda uměl, který, nebo robot, on to byl taky spíš jako oblek, nebo já nevím, jak to říct, jo, jaký trošičku Iron Man, že se do toho jakoby postavil a on vlastně jakoby s tebou chodil, ale ono to má vzadu, to má nějaký jako monitor a on to řídí ten rehabilitační člověk, jako, co jde s tebou, takže to jako není, že bys jako, takže jo. Takže bys rukama mohl, že bys mě napadlo, že bys prostě měl joystick a jako... Hele, jako, jenom tenhle ten robot, jako, že šel někdo jako za tebou, tak tam jako říkali tu jeho cenu, že jako v vysokých milionech, jo, takže... A to je v tom, že je toho málo výšek, to udělal pro pár lidí, kdyby to, jak řeknu jako blbě, kdyby to potřeboval každej, kdyby jsme všichni museli mít roboty a nehybali se, tak by to... No tak jako ne? Samozřejmě, hele, jako, víš co, teď je kvůli fosilům teda hlavně, jako rejpnu, tak je problém prostě jako rakovina dechacích cest, jo, to, nevím, jestli to je pravda, to říkám jako ze srandy, ale prostě ty, jako ty rakoviny jsou, takže samozřejmě teď se jako víc peněz prostě cpe do léčby té rakoviny. Jo, těch vozíčkářů prostě jako není tolik, aby do toho jako někdo cpel jako taký množství peněz, aby se to řešilo. Jo. Ale hele, stejně jako nějaký úspěchy mají. Já jsem koukal, teď je nějaký švédský a americký projekt, nebo jestli to je jako dohromady, tak oni mají vlastně, že ti jako do míchy ti na tu ještě zdravou část dají nějaký prostě snímač, nevím, jak to nazvat, a do toho svalu tak ti dají vlastně stimulátor, jako máš prostě na srdce, akorát, že tady máš prostě jako na ty svaly do nohy a ono vlastně jak snímá ta mícha, nebo to snímá ty elektrické signály z míchy, tak to vlastně posílá nějak, nevím, bezdrátově nebo jak to funguje, jako do toho nesmyslu, jako co máš jako na ty svaly, na ty nohy, a ty lidi jako chodí, jo, ty vozíčkáři. Takže jako já jsem se z toho jako dožijeme ještě i my. Doufám. Ale říkám, no, jako kolik mi bude, no. Hele, já jsem říkal, dneska jak to máš prostě jako s vývojem léčiv, tak kdyby teď někdo prostě jako přišel s nějakou jako zázračnou pilulkou, která tu míchu jako zregeneruje, tak odteď bude trvat kvůli testování, jestli to prostě nespůsobuje nějaký jiný problémy, tak odteď, kdyby teď jako s někdo přišel, tak bude trvat 10 let, než vlastně se ten lék jako nějakým způsobem bude distribuovat, jako že si ho prostě, že ti ho doktor bude moc předepsat, nebo já úplně nevím, jak to říct. Tohle je smutný, že nemůžeš třeba pak v tom, a tak můžeš na nějaký testování se dostat, ale asi blbě, není to jednoduché. Hele, já ne, protože oni hledají primárně lidi, kteří mají tu míchu úplně přerušenou, protože u mě vlastně oni by to mohli svíst na to, že jak tu míchu nemám úplně přerušenou, že došlo jako k nějakému prostě zlepšení jako samovolnému. Jo, takže oni fakt jako hledají lidi s tou přerušenou míchou, kde vlastně tam možnost jako není. A to známe, protože žena, že jo, dlouho to máme problém, prostě měla rakovinu. Teďkon dlouho a právě taky. Nemáte metastáze, máte to sice úplně jako všechno spíš že blbý, ale nemáte metastáze, tak vy do toho, víš, jako právě, že ty, co mají metastáze, jako já vím, je tam pak už menší šance, ale na nich to vyzkoušej, dobře, ale ty chudáci, ty lidi, co jako ještě nemají a potřebují to a vědí, že to je prostě špatný, tak víš, jak by to mohlo pomoct u těch, kterých, víš, jako... No, jenže víš co, já to zase beru tak, jakože jasně, ale jo, oni, jako ten lék je fakt novej a oni potřebují, co to udělá, jo, to jako bude znít blbě, necitlivě, ale když to jako vyzkoušíš jako na člověkovi, který v podstatě to... je v háji a on už nemá co, on se může jenom zlepšit. A tady to není, tady to je... Ale u ty tvojí manželky je třeba šance, že prostě tou léčbou, co mají, tak jí prostě to... zachrání a když jí jako dají tohle, tak jasně, jí třeba zmizí ta rakovina, ale způsobí to tady, jako nějaký jiný problém. Tady moc nebylo, to je právě spíš navození imunity a tak, takže tady spíš moci ty vedlejší ani nejsou problém, tam podle mě ta finanční stránka, no, i těch pojišťoven, no. To že samozřejmě, prostě dokud, no. Že nemáš zatím nárok, tam to bylo smutný, no. Že kdybych to bral takhle, kdyby tam třeba byly velké vedlejší účinky, ale to nějaký pozbuzení imunoterapie a to jakože tam nemají takovýhle ty, no, ale prostě peněžně, no. A když jsme si to chtěli platit sami, tak teda obrovská raketa, no, to ale stejně ti řeknou, no. Hele, ale my máme předpisy, my vás tam nemůžeme jako napsat, protože, víš, museli by žádat lidi, to jako nechápu, no. Hele, mrknem od tohohle teda, no, co tě vedlo k nákupu elektroauta Tesly? Hele, to už jsem v podstatě jako nakous, říkám, ta spolehlivost, jo, prostě, jako lidi, co se tak jako nějak vyznají, tak prostě ví, že to elektrický auto jako do budoucna, teď o tom měl hrozně hezký video, právě ten Martin z Nechliží Tesla s tím Paculíkem, ten tam jako říká jako hrozně hezky a říkám, já to vidím jako u nás v tom Boši, jo, protože tam se vyvíjí ten Denox, což je vlastně systém střikování močoviny, jako to je tak strašně jako...
já o tom jako nechci mluvit, protože říkám, tam jsou nějaký vývojový problémy, takže, ale to je tak jako strašně složitý systém. Jako, jak dlouho to ještě, hele, když vlastně začaly ty dýzly, začaly se do toho cpát filtry pevných částic, tak se prostě jako všichni zrazili. Dneska jde ty dýzly prostě jako některý ty starší na to umírají. Vy jste můj bavorák. Tady v garáži 26 no. Na je to a musíme vyměnit prostě AD blůčko, no to je šílenost. No ale říkám, hele, to bylo ještě jako to, ještě, já říkám, ještě ten filtr pevných částic, ještě jako, ještě taká ta jakoby jednodušší jako věc, jo. Dneska už máš jako dýzly, které jsou tak starý, že už tam ten prostě filtr pevných částic jako odešel. A ty vole, jako ty přijedeš prostě Volkswagen patří tuším mezi, že ty filtry mají jako jednu, že drží nejvíc a zároveň ty filtry byly svýho času jako nejlevnější, já nevím, kolik stojí teď, ale vím, že na toho dvoulitrovýho Passata dneska, když si ho chceš jako koupit, tak ten filtr stojí asi 20 tisíc, když tak jestli se pak jako třeba podíváš někde na kolik je ta cena, já to fakt jako nevím, jo, kdyby to bylo. Oni jsou už dneska jakoby rádoby druhou výroby, ne, to ne, to ne, to nefunguje, ne, to ne, no ne, jsou, ale to no, nefunguje. Ale funguje to chvíli, to chci no, říct, že se ne, no, to nefunguje vůbec, to nefunguje vůbec, jo, ono to funguje tak, že oni, protože co, ten filtr je drahej, protože prostě jsou v něm drahý kovy. Ty ho, jo, jak to chceš udělat jako levnic? No jednoduše, dáš tam těch kovů míň, co znamená, že ta reakce chemická, co tam vlastně je, nebude probíhat prostě správně. A nebo prostě to dělají tak, že dávají tu vločku, že ona má být třeba plácnu takhle velká a oni dají poloviční. Tím pádem jako filtr může stát jako mnohem méně peněz, ale to auto regeneruje dvakrát tak často. Při té regeneraci vy si ředíte olej prostě jako naftou, jo? Což pokud jezdíte další trasy, zase takový problém úplně nutně být nemusí, ale zase prostě, jo, samozřejmě všichni víme, že jezdíte do Chorvatska, takže jste jako v pohodě, jo? Takže nemůžete mít jako problém, každý den do Chorvatska tam a zpátky, takže... Pak ty 2-3 no, filtry, když tam furt jezdí, že jo? Ale prostě říkám, ale to je jako jeden díl, jo? Ale máš tam dneska u těch dieselů už i benzíny, vysokotlaký čerpadlo, máš tam ten vstřikovač, ten prostě stojí, já myslím, že nevím, co jsem teď viděl, stojí asi bura, máš tam 4, dneska teda 3 někde, jo, ale jo, ty se jako spočítejte, těch dílů prostě v tom nejvtipnější na tom, když se jako podíváte, tak protože já mám jako auta rád, i ty spalovací, ale to auto musí je zajímavý, jo, já nesnáším Dacia a Renaulty, to jako, to fakt ne, ale já to prostě, ale prostě jako člověk musí brát jako to, na co má. Jasně, kdybyste před mě postavili Porsche a Teslu, tak prostě jako to Porsche mě prostě osloví víc. Ale jako musíte si uvědomit jako tu cenu. Tu Teslu si koupíte a tam to víceméně končí. Protože ano, jako někdy v budoucnu, možná, když budete hodně jezdit, budete držet baterku, ale kdy? Já mám tady záruku od Tesly 8 let, nebo 190 000 kilometrů. Mamka, co jsem teď koupil toho Hyundai, tak tam je záruka 8 let, nebo 160 000 kilometrů. Jako, ty vole... Víš, oni kupují ty 20-letý auta, to je no, o tom, že prostě tady budou problémy s těmi tam. A já se dost bojím, že půjdu ty starý elektromobily, taky ty nejhorší, protože ty mi kamarád taky. Půjdu elektromobilita, ne. A ty mi volá, já bych koupil prvního Leafa. Úplně to nejlevnější, říkám, tyhle, vy do toho přijdete, koupíte auto, který už bude prostě na tom špatně, protože byl špatně udělaný. Musíte se koukat na ty nový, že? Počkat si, až budou tady vojetiny tady těch dobrých. To se bojím, že nejdřív a teď všichni budou řvát, že vlastně si ten elektromobil už koupili a budou mít ty starý prostě ty s těma největšíma problémy, budou mít nějaký článek v pytli a budou se řešit, jo. To je... No, ale já jsem o tom Leafu taky uvažoval, protože ono šlo o to, že já jsem mamku vzal v létě, nebo v létě, spíš na konci podzimu už pomalu, tak jsem ji vzal na ten Grossglockner, na tu dovolenou. A ona se ty Tesly strašně zamilovala, protože jí se strašně líbí jako to ticho. Ona měla takovou lehčí jako mozkovou mrtvici, takže jí prostě dělá problém se jakoby soustředit, když je kolem hodně hluku. Jo, takže ona třeba v autě vůbec jako neposlouchá rádio, jo. Teď třeba se v tom Hyundai naladila jako CarPlay a rozumím akorát, že tam dala stanice a říkám, jo super, mám jak rádio neposlouchá, to jako věřím, že ocení. Tak ona tak jako koukala smutně, takže tohle, ale prostě jí se strašně, jak to auto je prostě tichý. A teď já jsem prostě říkal, jo hele, tak já jsem jako koukal, jak na tom jsem jako finančně, říkám, hele, protože zase jako nejsem na tom úplně tak dobře, abych jí do auta jako mohl koupit, a tak jsem říkal, taky na to půjčím, budeš mi to splácet, ona kde na to vezmu, já říkám, hele, to je jednoduchý, ona má teď Audinu A3 na plyn, takže to prostě jezdí, ona s tím pojede měsíčně nějaký 2000 korun, tak já jsem říkal, hele, tak jako když mi budeš splácet jako 5, tak 2000 o ty by si stejně přišla a ty vlastně jakoby teď navíc jako přijdeš o 3000, ale máš funglnový auto,
nebo je to 21, má to na je to 34 nebo 33 tisíc nebo něco takového. Nový auto prostě za mě, jako perspektivní vojetina. Nebudeš tam řešit žádný prostě, nebudeš tam řešit žádný oleje, nebudeš tam řešit žádný prostě filtry, když budeš jako servis. Já jsem se třeba tlnul, protože teď přijel brácha, tak jsem jako otevřel kapotu a on měníš olej a já říkám, ne, dám tady jiný servis. Jaký? Budu rozstřikovat, čemu tam měřba, že došla. No, hele, tak jsem to dolil. 10 000 km jsme ji nedolejvali. U nás zázračně vydržela, já si ji moc nepoužívám. Ale ono to nějak tak rozstříkne, fakt jako nežere. To jsem se divil, jednou za 10 000 dolí to. No já jsem taká palice, že já prostě jedu a já to držím 15 vteřin a, chceš užít. No, a prostě jedu a tak jako já nevím, já mám takovou chvilku, že mě ty stěrače baví jako sledovat a prostě já jedu a nevím, jestli mi je to v okno, jako když je zasifl, mě to prostě štve, jo, ještě do toho, jak tady prostě v té Tesle ty stěrače, jako ta automatika, prostě jedeš a teď zapneš tempomat a ono suchisko, ježiši Kriste, to vždycky jako, to mě točí. Tam tlačí tečka, já bych to nedal, jako bez toho, já ti říkám, jak jsem Mercedesu. Já se nedívám, mě to točí úplně brutálně, všechno šlo a teď jsem si dal po půlkách a tam můžeš dát prostě 0,5 rychlost, protože i ta jednička je moc, když si dáš tady prostě cyklovač, a zase, jak říkáš, nepoužiješ automatiku, jako nepoužiješ ani tempomat, kdyby to aspoň dal jenom na pilota. Tam mě jako strašně štveno, že já prostě nechápu, že oni prostě, teď, to jsem třeba líbil, jak to říkal ten Vaculík, jo. Tesla je prostě firma, kde když prostě jako na tom softwaru něco nefunguje, tak prostě 2-3 dny a oni to opraví. Ty vetele, ta blbost, tady nefunguje prostě roky. Prostě ani nepůjdu, já říkám, kdyby dali na servisu, kdyby dali, že si dáš požadavek za 5 000, já vám klidně dám, když to bude stát 300, já vám dám 5 000 a vám klidně dám, jenom jak to funguje ty stěrače, to fakt by bylo vyřešený. No, ale, ale mě prostě fakt jako stačí, jo dobrý, tak ta automatika nefunguje úplně dokonale, hele. Já jsem měl předtím oktávku, předtím toho Bavaráka, fungovalo to jako líp, ale i tak to nebylo jako, že bych jako úplně jako řekl jako 100%, jo. Bylo to teda o hodně lepší než tady, ale prostě, ale ty vole, já to nepotřebuju, já si jako klidně máčnu, protože pro mě jako podvozičkáře bylo na hovno, že vlastně jak používám tu ruku jako na plyn a tu páčku, ty stěrače máš u většiny aut prostě tady. A mě se prostě vyhovuje, že mám ty stěrače, tak jako mě to netrápí, já se to klidně máčknu, jo, mě to fakt jako neobtěžuje, ale prostě já chci znát ten tempomat a nechci, aby to prostě fungovalo. A teď jsem prostě viděl nějaký video z Ameriky a ten týpek to vypnul. Jak to udělal? Já to chci taky prostě. Já vidím možnost těma tlačítkama, to, říkám, uvidíš. To by ti to nerozčilo. To je jediný, že fakt já bych na tu Teslu musel břev. Já jsem zvyklý od Mercedesu, tam fakt jako musím uznat Ečko. Za celý rok já jsem neměl jediný prostě problém, že fakt ty auta fungují. Jsou vyzkoušený a není to beta test. No. Ale zase se nedočkáš něčeho nového. Máš to auto 4 roky a 4 roky víš, že bude dělat úplně to samý. No. Jo, to je. Říkám, jako má to prostě svý, jako hele, byť jsem jako obrovský fanoušek Tesly, jako fandím jí hrozně, tak jako Tesla není dokonalý auto, to auto prostě má chyby, není pro každýho a tak to prostě jako je, ale jako já když si vezmu, jo, když jsem jako, nebudu to znamenat s tím Bavanákem, ten byl starý, ale budu to znamenat jako s tou oktávkou, ty auta jsou jakoby za hodně podobný peníze, tohle auto je prostě lepší. Tak jako tady, když to vezmu, tak mě vlastně serou fakt jenom ta automatika těch stěračů, kde ale prostě jako je viděna, že třeba za 10 let Tesla vyřeší. Rychlosti jsou dokonalý, čtení značek teda. Hele, čtení značek ty oktávce té fungovalo jako nějak jako divně, jo. Mě tady spíš jako vadí, že když jdeš na toho autopilota, ono to nějak má uložený v té mapě, dneska mi to udělalo, tam oni to prostě sníží, tam je 90, oni sníží na 60, teď to začne prostě brzdit nalepený kamion, já říkám, ty co děláš? Jako to, jo, ale to jsou taky jakoby maličkosti. A ono blíž večer s holkama, jedeš, ještě to takhle kopne, není to příjemný. No. Furt musíš prostě čekat. No, jak to říká Hofi, no, nejezdíš s nohou na brzdě, jezdíš s nohou na plynu. Prostě to, připravenou, kdy to auto vymyslí nějakou blbost, tak říkám. Jako, ale jinak říkám, jako, hele, jo, všichni řeší prostě tu spolehlivost. Já jsem měl tu oktávku. Říkám, to DSGčko, to fungování strašný, to se jako to se fakt nedá, to bylo prostě strašný, to jako to není možný pochválit. Jo, druhá věc, co mě tam jako prostě mě jako pobavilo, já jsem to auto měl prostě fungl nový. První ti přijde dopis prostě svalovací akce, protože prostě jak ty spalováky nehoří, tak tady hrozil požár z nějak. Protože to se nestane, a zrovna oktávka. No ne, ono tam u toho motoru 2.0 TSI, já nevím, jestli to je jenom u toho motoru. Jestli to je u každého toho motoru 2.0 TSI, nebo jestli to je jenom jako URS, jestli tam něco jinak, že tam máš vlastně kryt na motoru a on se nějak jako tam pokazil držák, jak to psali v té svalovačce, a ono se ten kryt jako se ti opře o turbo a se ten kryt je prostě plastový turbo rozhavený, tak on ten plast jako čapne a prostě čapne ti o toho celý auto. Takže na tohle byla ta svalovačka, tak říkám, tak to bylo první, to jsem měl asi po 3 měsíci, jsem to auto měl. Pak jsem měl druhou svalovačku na software,
to nic nevyřešilo, to auto fungovalo furt jako na hovno, protože já jsem jel a prostě každý den, a to na tom radaru nic nebylo, bylo prostě hezky, sluníčko, paráda, krása, ty si jel a ono ti to vypsalo prostě, ne jako všechny, oni to vypsalo jednotlivě ty asistenty, které nefungujou. Asistent čtení značek nedostupný, asistent vlastně toho adaptivního tempomatu, ten radar nedostupný, asistent prostě brždění před váma nedostupný a takhle prostě pojde, takže si jel a a teď jsem to prostě koukal a teď si prostě jel a ono se nic nestalo a prostě po pěti kilometrech ty varování zmizely a začalo to fungovat. A já říkám, ty ve co mu je tomu autu? Prostě tady nic takového prostě není. A mě prostě, já se hrozně jako občas bavím, že jsem taká jako taky svině trošku, tak mě se prostě hrozně baví, jak oni prostě píšou na Facebook, že jsem tam jako furt v té skupině té oktávky, tak tam prostě píšou jako tyhle ty faily, ne, s tím infotainmentem a tohle. A já tam vždycky napíšu, no. Já jsem ten problém měl taky a ty jsi mě tam týpek zeptal. A jak jsi to řešil? Prodal jsem to a koupil jsem Teslu, od té doby mám pokoj, tam funguje všechno. A ty prostě vidíš, nevím, takhle, jak už ti neodpoví někdo prostě, ty Tesla je sraď, to nebude fungovat nic. Sorry, kámo, no. Ale říkám, jediná věc, která jako zase, abych jako nehanil, tak jako co v té oktávce opravdu fungovalo naprosto skvěle a trošku mi to tady v té Tesle jako chybí, jsou světla. Já jsem tam měl ty LED Matrixy, ta RSová je má ve standardu, jako opravdu to byla pecka. Jako když vezmu, kolik to auto stálo, tak to auto svítilo jako o pár, jako set tisíc víc. Jo, že jako... Kdyby takhle svítil prostě jako Mercedes nebo Bavorák, protože se říká, že svítí ještě líp, vůbec bych se nezlobil. Já bych řekl, že jo, no. Ten Mercedes ale svítí líp, ale nesmíš koupit zase. On jako Ačko, Mercedes, Bčko, to nemáte Mercedes. Jako fakt na rovinu, když chceš do toho Mercedesu, i když do toho vlezeš, tak si říkám, tyhle, tohle by neměl Mercedes mít, ale mají ty levnější modely, ale to Ečko, Sko, tam jako ty světla, nevím, se jmenou Multibeam, už se nepamatuju z těch triliardy diod, to jako ty byly dokonalý. Ty mě fakt bavili, to svítí úplně neskutečně, ale to zase auto za prostě 2,5-3 miliony, to nemůžeš srovnávat, jo? No. Ta Škodovka, to máš pravdu, ty svítěj dost, ale občas mě štvou, jako ty starší, že fakt jako oslňujou. Ono, než se to jako přizpůsobí, tak občas mi jako fakt blikne. No, že... na mě taky jako blikali, že se jako, ale já jsem sebe nezajímá, si koupil debilní auto, tak si nevidíte, já vidím. Z toho Bavoráku takhle. Jo, já to říkám, arogance prostě nezajímá, jaký chudáci. Já nedávám ani blinker, prostě, co mám do toho, kam jedu. A ještě Matrixy by blokoval, abys byl furt na dálkový, ne? Jakože. Hele, jako zkusil jsem to, ale oni na to je fakt, jako pak tady blikají hodně, tak jsem říkal, dobrý, jak jsem to vyšpral. Jako tady jsem zapnul akorát dálkový na to. Přičem třeba strašně štěstí, ta Tesla jako svítí skvěle, ale prostě, když jako ty dálkový vypneš, tak prostě jako vidíš, jako, že se to jako ta... Ten kůžel jako utne prostě hrozně brzo. A všude, víš, no. Nemáš tam ten no. Matrixový jako no. Okolo. No. A jako tady ta technologie, i ty máš vlastně, tak tady ta technologie těch Matrixů je, Ježíši Kriste, přestaňte, já jsem teď koukal na ten update, dvě hry jako jsou upgradeovaný. Vyserte si na ty hry, já chci ty Matrixy, do prčic. Tak si zahraj a klíde. Jako. Já ani nevím, kde jsou. Taky na to neto, ale to jsem se věnoval, že nebudem. Ale ty světla ani nebudou dokonit, že když dáš dálkový, tak jsem si všiml, teď nevím, jestli o tom updateu, ale to bude asi těma bodama, tak fakt vidím jako kostičky. To je jedna kostka, druhá kostka, když dáš dálkový a nevidíš to tak tolik, když svítíš jako do ničeho, ale teď jsem jel a všude stromy a fakt vidíš, že to jako i ten Nissan Ariya, krásně světla, si jsem viděl jako kytičku, že to svítí z jednoho místa, ale mají mnohem víc bodů. To bude mít problém, že to je takový jako, nevím, jestli říkáš, že tím dokážou psát a tak nevím, jak když to jsou kosky, jak víš, že takový. Ale já jsem na to koukal na YouTube a ono to jako fakt napíše, jak je ten nápis Tesla jako na zeď, takže ono, já nevím, já jsem, byť mě jako sedla hodně baví, tak ale se přiznám, že tady jsem úplně to tak jako nesledoval, jak ty Matrixy fungujou. Mělo by tam být, že tam máš jako, že tam máš prostě řadu těch jako matici, že jo, těch malých jako ledek a že to umí jakoby rozsvícovat jednotlivé ty segmenty, ale to je taková jako moje domněnka, nevím, jestli jako fakt funguje, jo. Já jsem se totiž naposledy vrtal jako v Xenonech, protože jak jsem měl toho Bavoráka, tak tam samozřejmě ono, když máš jako to auto starý, tak ono se ti v té parabole, co tam máš, se ti vysvítí, nebo ne vysvítí, se ti vypálí, protože ten Xenon má jako samozřejmě teplotu, tak se ti vypálí ta odrazivá plocha a prostě samozřejmě jako to svítí jako čím dál tím méně, že ty lidi to říkají tak, že kupují nějaký jako lepší Xenon, že to jako svítí víc, ono jediné, co udělá, že to jaká tu parabolu ještě vypálíš ještě rychlejc, jo, prostě jediná možnost prostě je, tak to světlo rozlepit, buď ten projektor vyndat,
vyhodí to a dá tam novej, anebo jsou firmy, které se jako na tu opravdu specializují, že oni tam tu vestu jako obnoví, ale já jsem spíš jako, já bych šel spíš tou cestou, že bych tam dal jako novou. Já jsem si na tom bavoráku udělal a ten rozdíl jako pak byl obrovský. My jsme taky měnili u skauta, no, rodiče měli a tam byl závad taky jako ještě ne, no není to tolik, ale prostě u toho spalováku mě řeknu 100 000 jako dost věcí, no. Pak vím, že nějak ten Haldex to se nebo jestli převodovka, když to dávali pryč a kamarád jí udělal ve 3 000, ve 4, no mě zatáhneš a nedělat, když máš to DSGčko, tak třeba vytáhnout kamion z bláta. Tam prostě jak nemáš ten proklus, ono toto, tak v tom zakřupalo auto jako KO, převodovka hotová, to je. No ne, já, hele, já říkám, já, oni všichni jako furt, jako, že ty baterky, ale jako reálně, já osobně si teda myslím, že to bude, jak to říkal jako ten Martin Vaculík, jo, teď to nikdo jako neřeší, ty baterky jsou drahý, protože do teď nikdo nepotřeboval řešit. Ty auta jsou jako relativně nový, takže je to takový jako zatím taky jako trošku tichý strašák, ale já si myslím, že ve chvíli, kdy jako těch aut prostě bude hodně a samozřejmě prostě ta baterka, jako nebudeme si tady jako huby, ta baterka jednou v tom autě, ono to není, že umře, ale prostě ten její dojezd, nebo ta kapacita už bude tak mizerná, že to jako, jako fakt bude štvát, jo? Že jako opravdu, jako abych nabíjel prostě každých jako 100 kilometrů, už by mě jako fakt jako trošičku točilo. Jo? Ono to ani tak daleko nedojde, protože jak máme ty dojezdy velký, třeba 500, tak ono klesneš třeba nevím, na 350, ale pak ta baterka právě kvůli těm článkům a takhle jako umře. Kamarád má toho smarta, jak jsem si jezdil. A ten, to jsem se i lékal, ještě to nestalo tady. Tak jsem se rozjel jako na ten plný výkon a vypnul a napsal motor aus a takhle motorem to nebylo a nedokázal dávat ty ampéry, který má a to auto se tě pak jako vypne. Nevím, jak ta Tesla jako co dovolí, ale když už budeš mít kapacitu, nevím, nebudeš mít, ale kdybys měl 65%, tak podle mě to auto pak už není funkční v tom, že se to hádá, víš, nedá ti prostě ty výkony, co chce. No, protože ty vlastně potřebuješ, jak ono to má, že máš jako vždycky nějaký to číslo C a to je, kolik jsi schopný vlastně z té baterky odebrat skrz tu její kapacitu a ono samozřejmě to je to auto, jak má prostě strašný výkon těch 377 kW, nebo 366, nebo nevím, kolik je psaných, tak jako to pro tu baterku jako, jako se strašný hašlil, takže tam věřím tomu, že to bude tak, jak říkáš, ale jako než se do tohohle bodu dostaneš, jako to se fakt bavíme jako 10 let minimum. Jo. Ale budou repasy, no. Budou pak nějaký rádoby čínský, víš co zase, že koupíš celou baterku. Ale jsem teda trošičku bál těch repasy, no, jako, aby ti to fakt jako nečaplo. Jo. Ale dělaj to stejně, jako by celý baterky Číňani, já si myslím, že tady no to jo, se zaměří firmy. Jenže ty firmy, které ti dávají baterky jako do těch aut, tak ty podlehy prostě takýmu testování, to jsou jako ty dobrý čínský firmy, jo. Já se ale bojím, aby nějaký tamhle Lojza, hele, já jsem si taky našel jako na AliExpressu jsem si našel nějaký ty baterky 18650 nebo jak se jmenujou a já jsem si spočítal, kolik bych jich potřeboval, abych jako měl tu kapacitu stejnou jako je tady a stejný to napětí. Ty vole, jako nebudu to doma stavět, jako to asi jako fakt. Já myslím, tady ty renomovaní, že opravdu ti dají stejnou baterku a budou třeba si brát tu tvoji starou, kterou jako zase zrepasujou nějak to. To se mi strašně líbí, jak to má vyřešený ta Tesla, protože ty si vlastně jakoby, až ta baterka jako, teda ta kabeza bude tak jako bídná, že už jako to budeš chtít řešit, tak ty tam prostě zajedeš, řekneš, že ta baterka už stojí za hovno, chci prostě novou, oni ti dají na výběr, že chceš repasovanou nebo chceš novou. Já jsem si novou jako je pitomost, protože ono si ji koupí, že ona ti za 2 roky stejně jako klesne na kapacitou na tu repasovanou a bude stát o 100 000 víc, tak já bych jako na rovinu řekl, hele, dejte mi tu repasovanou, mně prostě stačí, ale já už tady nějakou degradaci mám, mě to najede nějaký 475 km, mi to píše, že mám 100% jako dojezd. Upřímně, tyhle, jako já nevím, kolik by tady ještě muselo být, aby mě to jako fakt štvalo. Jo. Já když jsem s tím do toho Rakouska, teď jak jsme do toho Berlína, tak jsem s tím docela praskal a ono to stejně prostě jako těch 300 km po té dálnici ujede vysokým tempem. Jo, já jsem s tím autem jako jel v okolo 150. No máš, prostě, tak jako. Ono se to dá, kolik tam máš tu spotřebu? A teď se na to přehodilo. Já mám spotřebu nějakých za tu dobu, co to auto mám. No jezdíš teda čumík. To je hodně. Má to 500 koní, já jsem si to nekoupil, abych šetřil. Ne, tak máš 3,21, no. 21,22 seš. No. A no, tak nemáš tady další zájem, na těch 3000, no. Tak to bude odpíle. No ne, tak já to mám tohle, já to mám skrz to, že já jsem to teď jako nuloval, protože mě zajímaly ty cesty, ale než jsem se jako koukal za tu dobu, co to auto vlastně má nějak, ne, to ještě pod předchozího majitele, kterýmu jsem taky tu spotřebu psal, ten taky říkal, že se bavíte, já říkám, jo. Tak tam bylo nějakých 19 asi. Ale já říkám, já nevím, jako jo, kdybych, já jsem s tím zkoušel jezdit. To je nic, jako v korunách, no. To je nic ten rozdíl. Ale jako i tak, jako mě to fakt jako jedno. Hele, já jsem neřešil nikdy spotřebu ani u spalováku. Jo, řešil jsem jí prostě chvíli u té oktávky. Z začátku, že tě samozřejmě zajímá, jako nakolik se dostaneš, tak jsem ji řešil i tady. Ale to tě prostě baví, nebo aspoň mě to prostě baví.
první měsíc a pak jsem se na to vykašlal, protože se tady budu řešit, jako z této má dojezd jako takový, já mám čerpací stanici vlastně před barákem, já tam přijedu, takhle tam píchnu kabel, mě to je jedno, mě to nezajímá, já to mám nastavený, že se mi to auto začne nabíjet, přirazím do práce na 6, tak já to mám nastavený, že se mi to auto začne nabíjet, protože mám jako spočítáno, že sežeru asi nějakých 12 kW, tak mám se, že se mi to prostě každý den nabíjí jako hodinu, což tak jako nabíješ to, co projedeš, a já to neřeším, mě to jako fakt nezajímá, a když vidím, že mi ta kapacita jako klesá, jo, to nabití prostě, a že už mi třeba hrozilo, že jako v pátek nedojedu, no tak to zapnu ne ve 4, ale tak to zapnu ne v 5, ale zapnu to ve 4 už, no. Jako já fakt jako nechápu prostě, jako co mají ty lidi za problém. Jak ty spotřeby, no. Já jsem ji řešil vždycky. Teď jsem koukal, jestli pojedu za, dokázal jsem jezdit za 3,8, ty Francouzi, víš co, jako ty 1,6 jádejčka. Tady je, my máme snad 4,5 celkovou spotřebu na 26 tisíc. To je super, no, ale pak když spočítáš tomu garančky, tak ty můžeš jezdit za korunu, korunu pade, za dvě, teď ne, palivo jde nahoru. Dřív to bylo prostě do 2 korun si jezdil. Dobrý, ale pak si počítáš servisy koruna, seš na 3 korunách. Teď se nám podělalo to AD blučko, tak se 4 pade, nebo víš, že, ale vyskáčeš, ale vlastně ty nejúspornějším autem jezdíš, jak kdybys měl nějaký supersport. A víš, že mi to přijde jako takový úplně, tady to chce trošku komplexně přemýšlet. No, jak říkáš, teď ti to odpadá a teď se s náma hádají, že oni dokážou jet za stejnou cenu, ale už ti neřeknou, že ten servis a ostatním to dvojnásobí, trojnásobí. Že... jako já jsem zkoušel s tímhletím jet jako, jo, že se jako prostě předvídáš, prostě jako extrémně se snažíš a tohle. A já jsme s tím z Plzně, prostě jsme do Plzně z Plzně a Tesla píše 16,8 je spotřeba a opravdu si schopný jako za to jet. Jo. A jedeš, a v podstatě mě hrozně, že jako když chceš takhle se spalovákem, s tím jako spotřebu ti napíšou, tak to tak jde, jde to i za míň, ale musí se prostě jako strašně snažit. Tady dodržuješ rychlostní limity. Jasně. A snažíš a vlastně využíváš tu rekuperaci, že se snažíš jako nebrzdit, ale prostě jedeš jako tak, aby si prostě, aby ti to prostě brzdilo tu rekuperaci. Mě třeba teď hrozně bavilo, jak jsem koupil toho Hyundai, tak s tím jela sestra a já jsem tam nastavil tu rekuperaci úplně nejsilnější, ne, protože prostě já nevím, já bych tady i v Tesle chtěl, aby prostě aby brzdila ještě trošičku víc. A ona, že tak ona hovno, že prostě a že to brzdí a říkám, ty vole, to je jako já jsem tady z toho začátku byl taky jako nešťastný, protože jako jedeš, teď pustíš, ono to začne jako fakt brzdit. Jo, chceš tady něco jako máčnout, ale ty, když si na to zvykneš a ten zvyk jako je fakt jako jedna delší jízda, tak se to zamiluješ. Já jako mě už by vadilo, kdybych jel s autem, který tohle nedělá. To mám taky problém. Proč jako musím brzdit já? Proč to nebrzdí samo? Vždycky mě to úplně vyděsí v tom kaktusu, jak já jezdím ještě dodávky kamion, já to řídím hrozně moc, ale u toho kamionu to čekáš a tam máš motorovou brzdu, tam jako to trošku nahradíš a tady jak je malý motor, tak mě to taky jako... No ale když jsem se měl, tak já jsem se to nabil do 100% a teď prostě jedeš a ono mu trvá asi 5%, musíš vytřískat, aby se ti pustila ta rekuperace, jinak to nechce rekuperovat. Já jsem na spojenu a to auto a říkám, tyve, co je? A musel jsem brzdit já. Jak jsem se to prostě jako neuvědomil, jo, že jsi prostě smykl, že jsi jako fakt pustíš ten plynu a to brzdí. A mě teď jako říkal třeba kamarád z práce, ne, že to je vlastně jako na prd, protože když jako jdeš někde na sněhu, tak se ti jako může stačit to auto pojet do smyku. Já jsem to zkoušel, ne to naopak, ale to je jako u motorky auto, když ty podřazuješ, to není zas, no tak zrovna motorka, tak je to hodně, ale ty vlastně to je jako ty motorové brzdy. Ty právě jsi takový stabilnější a ty kola se pomalu jakoby brzdí, není to úplně, že jo, hamsne. A ty právě to je bezpečnější, že se nedostaneš nějaký to. Když hamsneš brzdu, že jo, hodně, tak prostě klouzneš, to je pravda, ale tohle to je jiný, to je prostě ti to přibližují ty motory, ale protáčí se, víš, jako průběžně. To by muselo být fakt jako ta rekuperace tak silná, že ti to jako podhrábne, pak jo, ale to ne, to nedojdeš na takový ten. Hele, já jsem to teď ukazoval kamarádovi, protože on je takový amatérský závodník trošku, teď jako nemyslím jako na silnici, jako opravdu fakt jako amatérský závodí, jo, a jezdí různý jako jaký ty rallycross, jakýhle srandy prostě, a já jsem mu ukazoval, jak napad jako hodně u nás toho sněhu v těch jižních Čechách, tak já jsem mu ukazoval, že tam samozřejmě od nás jako z práce prostě taková ta nechutná sračka, potom jedeš, a já jsem říkal, hele víš, jako z čeho jsem úplně konsternovaný, čum na tu trakci tady, a já jsem to nedával do sportu, já jsem to nechal ten chill, a teď prostě jako jedeš, a teď jako jasně, je to čtyřkolka, ale stejně, já jsem dal plný knedlík. Tyve, to auto jako na tom s tím začalo zrychlovat jako až takým způsobem, že už jako si říkal, a ty vole, a on jako na to taky koukal, že to si děláš srandu. Já říkám, já nechápu, kde to, jako, kde to tu trakci najde. Na sněhu, na sračkách prostě jedeš, jo, ve splavaku prostě vezmeš za plyn, oktávka, ESPčko, začne to blikat, ubere ti výkon, nazdar, tady, mají to zatlačilo do sedeť, já říkám, tyve, to se taky... Přesně, no. A to mi nevěřil, jak jsem točil to video, to tak vypálí to. A ani nemusíš mít to jedno kolo na tom asfaltu, to prostě nechápeš, jak prostě ty všechny kola si prostě zaberou. A jak říkáš, nehledáš tam ten točí
klíčový moment, nepřeřazuje ti to prostě v tu chvíli, kdy nemá, jako říkám, musí si to lidi vyzkoušet, ale na to je taky super na sníh. To mi přišlo, že fakt ty nomé na tom sněhu, snad jedeš jak Octavia Ereso, ty vole na suchu, nebo já nevím, je to hrozně víc, jako. Víc. No, já hrozně. Jsem tu Octavku Eresovou měl víc, jede to fakt jako víc, jo, opravdu pocitově. Zabere prostě, to, jak, ale říkám, jako pro mě je úplně jako fascinující, jako jak to tu trakci jako najde prostě, to je úplně, ne, já jsem koukal na to video, co jsi natáčel ty, a říkám, jo, prostě je to tak, no. Vylítneš z místa, no. A to, ale já říkám, jako to je to, jako, a to až jako, to se až jako bojíš, jo, protože prostě ty jedeš, a teď prostě on samozřejmě, ale ty to jsou těžký kvůli baterkám, tak jako ty víš, že tu jako hmotu budeš muset jako ubrzdit, a ty ti říkou, víš, jak to zabere, tak říkám, tyve, to je jako fakt, to není prdel, tohle, ty. Musíš dát pozor, kolik jedeš opravdu, no, a jediný, abys no. Fakt nešel někam za zatáčky kvůli té váze, to prostě musí člověk zkoušet. Ale ta váha, oni to všichni jako to, jako v jeho době je to pár set kilo, v závodech to bude znát, ale v obyčejných autech, co tady máme na silnici, tak jde i o to, jaký máš pohon, že přední náhon, prostě vyzkoušejte si to a neříkám, že prostě já myslím, že tý Tesla tak něco neujede ani v těch zatáčkách, prostě jsi přibitej na té zemi, oni zase neřeknou, že mají to těžiště, teď se to celý naklápí, třeba ta oktávka, my jsme měli v té práci, že jak, když někoho stíháš, to je tak špatný auto, ty, jako, ty si přijde, že jedeš prostě strašně rychle a je to strašný odvaz, ty když potom tu zatáčku jdeš v kilu, tak to prostě, ty už prostě cítíš, že půjdeš z té zatáčky někam jako ven, ale to neznamená, že to auto je jako rychlý. Ale že... já třeba mě, jako jak jsem teď koukal na to video s tím Martinem a s tím Vaculíkem, tak on tam jako říkal, že ty, jako že ta Škodovka nemá špatný podvozek, tak si říkám, tyve, tak já buď jako řidič fakt stejně za hovno, mně jako ten podvozek ty otáce nepřišel jako dobrý. Jo, to je, jo. Není to takhle, ona není třeba špatná, ona bude komfortní, že ti to vytlumí, no. Ale je to prostě koza houpavá. To je, já si vždycky vzpomenu na starou Felicii, když jsem tenkrát úplně mě to hnalo ven. A úplně nesmyslně ten podvozek takový jako gumový, že ani jako s tím nemohl nic udělat. To prostě no, začne. Mě spíš jako vadilo, já jsem měl taky jako kivadla, jak no, kdyby se jako jel. Jako... A teď prostě teď jako zatočit tím volant, teď on jako, než se to v těch silných blocích, než se to jako klikne. Já měl jako pocit, jak když to auto jako, jako že musí zatáčet trošičku, no, než budete zatáčka. Já s oktávkou, no. Jak v práci, protože jsem zapomněl, že my jsme jeli a v ní všichni měli SPčka, vzal starou, která neměla. A já to tady zapomněl na dojdi, že je tady ve městě normálně. Ty vole, my jsme s policejním autem jeli ty vole takových 50 metrů bokem, kolega úplně. A já normálně kontra, vej, teď jeli to. Ale my jsme, ale nejvtipnější je, že my jsme tam jeli snad 50-60. A ono, jak to bylo oslizlý, tak jsme tohle chytli. A to je strašný. Ten, jako ten, říkám, ten podvozek není dobrý. Jako když někdo řekne, možná je vyřešený, že v té době prostě, jste přešli z Felicie, tak super. Ale tady jako nadávají, že je tvrdý. Ale já se teda cítím mnohem bezpečněji. Je to úplně jinde. Hlavně já nevím, já když to jsem jako s tou Eresovou oktávkou, mně nepřijde tvrdý. Já vím, jak jsem, protože vím, jak jsem to řešil s tím Martinem, když jsem vlastně jakoby, jsem to objednával u něj, tu testu, tak jsem se na to právě ptal, protože mě zajímaly vlastně jako hlavně dvě věci. Protože samozřejmě, jak se furt říká, že je tvrdá, tak mě zajímá tvrdost podvozku a jak to svítí. Si pamatuju, že to jsem se ho tehdy ptal. A on říká, hele, světla, nebudu vám hát, prostě v té oktávce jsou lepší ty Matrixy. To tak jako prostě není to, že by ta Tesla jako svítila špatně, ale prostě ta oktávka svítí líp. Jo, prostě tak to jako je, ale hele, jako neuráží mě to tady. A tak není pořád noc, že? No. Jako já zase tolik nejezdím, to no já právě docela, jo, tak jako mě to trošku jako, ale říkám, jako to auto nesvítí špatně, ale, a pak ještě jako, že to je teda tvrdý, tak já jsem jako, teď jsem jako přemýšlel, že se fakt nevzít ten long range, jo, že má vlastně menší kola a tohle, hele, já nevím, jako já když to srovnám, s tou oktávkou, k nám do práce vede taková jakoby městská Budějovice, když se tu ulici někdo zná, tak ona prostě je v té první části, že tam je budvar, tak tam jezdí nákladňák, tam zajíždí a ta silnice je úplně rozmácená, prostě tam jako fakt jedeš a to je prostě jak na rozbouřený moři. A jako ta oktávka mě tam jako otravovala víc. A oktávka, já jsem jí úmyslně, protože prostě vím, že ty podvozky jako nejsou v té Škodovce, jako, nebo jak jsem se to byl zklamaný, tak já jsem jí měl nafoukanou na 2-3 baru, jsem měl nafoukaný pneumatiky a koupil jsem jí s těma 18-placíma kolama, s těma menšíma, jo, oni mi dávají taky ty hezký, co jsou, tak jsou 19, já jsem je chtěl, se ty kola hrozně líbily, ale prostě já jsem se fakt bál prostě, jak to auto, jako, aby nebylo prostě uskákaný, jo, nakonec jsem byl, já jsem to udělal, protože mě s tím kamarád jako svesa, jako na těch 19 fakt jako ta oktávka jako nebyla dobrá, prostě ne. A to jsou taky ty rázy, no, ono to sice tlumí, ale ty cítíš, že to auto dostává strašně ale, na prdel. Ale mě spíš jako vadilo takový, že ty jako jedeš a teď jako slyšíš ten ráz a hlavně to kolo ti jako to fakt
prostě odskočí. No a ty prostě, no, a ty prostě, jo, ty přesně, ty jedeš, a jako když by to bylo třeba na dálnici jako v nějaký větší, nějaký jako zatáčce, v nějaký větší rychlosti, tak mám prostě pocit, že to auto jako by vzletí a jako po pár centimetrů. Přesně, jako, no. Tak vemeš dvě blbý díry a ono tě to takhle rozhodí. A ty normálně to auto udělá, kdyby ti někdo popohodil zadek. My jsme to měli na těch krizových jízdách, kdy ti někdy to plošinu ukopnou zadek, aby tě dostali do toho. A ty tohle dokážeš mít někde na prostě rozbitý cestě. A to se mi hrozně, že to Tesla vůbec neudělá tohle. To ne, no. Ta prostě jede, ona teda mlátí furt stejně. Ale tady právě to jsem chtěl říct, ty kola, ty jsi zmínil to nahuštění. No. A my tady máme tři atmosféry, jako dva, to je druhá věc, no. Já měl 300 a vem si, že oktávka má 2.2. No. A teď to porovnáváš, teď ten výkon a lidi musí koukat, neporovnávají to sami, že jo? A kdybys... A 20 kola, 20 kola. Oktávce, no. Kdybys dal tyhle kola na oktávku, kdybys na to dal tenhle ten výkon, no to byste byl opravdu nejel na ten oběd. To byla první větší zatáčka a to. No. No jako já říkám, já tak jako, jo, musíš se prostě přizpůsobit tomu, co máš, tak s tím prostě ho jako tolik nelítáš, ale jako říkám, já nejsem jako nemocný, jo, já vím, že... prostě RSO, než to není prostě sportovní auto, je to prostě rodinná oktávka, která je tako hezčí a rychlejší. A to je rally sport, nebo co to bylo? Já nebo nevím, co to, já jsem se smyslel rally slow. Když máš diesel, tak jsou to rychlý saze. Ale mně se líbí, no nebo rychlý saze je pravda, že vždycky mi jedna devítko, dej si všude ty značky. A říkám, ty brďo, to nevím, proč to ty lidi dělají, jako, ale tak já vím, že jako mají to rádi, že tu značku. Hele, já teda, jako, já už s těma automa ani nezávodím, a když jako potkám, tak jako někdy jo, když mám náru, ještě třeba unavený z práce, tak na něj kašlu, jak ale... Jak se s tím závodí, tebe to přidáš plyn a nevidíš ho? No ne, tak jako to nemá cenu, že jo, to jako, než pochopí, co se děje, tak ty seš jako na další křižovatce a jako dojídáš ten hamburger, jo, co jsi jako měl, takže to, jako, to nemá cenu, jo, to není závod, to je mu jenom jako ukážeš, jako, že ta technologie se jako posunula. Ale teď jako musím říct, jak jsme do toho Berlína, tak mě nandala Audi R8. Tak jako tohle mě už jako baví, to už je trošičku výzva. Jo, tak to jako zkusíš. Tam je vidět, že prostě tohle jako je rodinný auto, tam to je super sport, jo, jako to je lakra. Ale jako držela se ho slušně ta Tesla. Ono ve větších rychlostech začne mít navrch tady tím. No, protože je... tak prostě je, no, on ten elektromotor, on nestíhá vytvářet na magnetický pole, zase na druhou stránku, hele. No jasně. Myslím, že by neujel. No, jako neujel, ale zase jako, že bych jako ty peníze úplně tisknul. A hlavně já nevím, jako by se to jako strašný bylo. Jako opravdu to je za mě jedno z nejhezčích aut jako dneška, ale já si furt jako říkám, hele, ten kamarád, ten co má toho Touarega, tak ten mi řekl jednou hrozně hezkou větu a ten říkal, hele, máš tady prostě dvě auta, jedno stojí tolik, druhý stojí dvakrát tolik. Udělá ti to auto dvojnásobnou radost? Jo, tak ho ber. Neudělá? Tak je to blbost. Přesně tak, já to říkám i v tom, že ty si koupíš teď jednu a pak si koupíš jednu novou a tahle to už bude stará. Víš, jakože ty můžeš furt upgradeovat a proto já jedu cena ku výkon, protože dobrý, nějak se na to zmůžeš a co potom, jako to auto ti klesne a teď jsi nový a koupíš si znova to za ty 3 miliony, víš, jako to už musí mít fakt hodně peněz, abys každý ty 3 roky prostě dal ty 3 miliony tady aspoň, když nám to klesne, tak jsme v rámci jako udržitelných věcí a jedeš znova nový model. No. A já říkám, jak jsem hlavně jakoby, mám rád tu značku BMW, tak oni teď zatím jenom předělený spalováky, který mě úplně nelákají, protože tam prostě jsou taky ty neduhy, jo, nemáš tam takový prostor, třeba hrozně bavíky, tohle to jakoby vlastně, když to řeknu zvenku, malinký autíčko, ale ten prostor tady je obrovský, já nedošáhnu na sklo. Já jak vlezu do jiných, ta třeba zase ta Aria, já vím, že to tady opakuju, tak tam měla místo i tady mezi, to vzdušný jako tady, ale já nechápu, když vlezu do elektromobilu a jsem tady prostě ten pocit jak spalováků, no to má třeba ten Hyundai a to je prostě předělaný spalovák, no, ale to bych jako i zkoustl, mě tam spíš jako sere ta předokolka, jo, ona to sestra včera šlápla a teď prostě to jako hrabe, nedělej to, a ona, no a tak ona to, já říkám, tak to nehávej toho plynu tolik, Ježíši Kriste, ne. Ježíši, že ona taky prostě střelec, my to máme tak nějak v rodině, říkám, jak pitomci. Tak ona, celou rodinu. Tak ona jako taky na to umýšlá, ale ona jako řídí dobře, to se jako musí nechat, i když jako za mě si myslím, že trošku jako moc slabé, jako jo, že třeba se na ty auta jako myslí, že se moc jako lepí, jo, že prostě, já nevím, co, jako on stejně nepřidá prostě. To dělá většina lidí, že já třeba jezdím hrozně předvídavě, já jsem třeba s autama i v práci a všude, já měl třeba o 2-3 litry nižší spotřebu jako kolegové, protože já vyšší. Proč bych letěl? A zase extrém, že to. Ne, ale proč bych letěl, když vím, že budu brzdit. A já nechápu, že teď ti tam magor, jako když ty už víš, necháš to dobrzdit tou rekuperací. Teď
ještě předjede, najede přede mě a začne brzdit jako víc. Hele, mě zašlo bavit předvídat až tady, tím, jak je tu ta rekuperace. Jo, ve spalováku mě to jako nebavilo, protože... A kurz bavorákem to nedělá nikdo, to musíš plyn brzdat teď. Jo. A ty musíš být 20 cm od toho auta, ono to jinak neví. Ty s bavorákem musíš prostě tam, nemůžeš nechat místo. A pak na ně ještě musíš blikat, takže jsi tak blízko, že on ty sedla stejně nevidí, takže to blikání úplně k ničemu. A pak, až předjedeš, tak mu ukážeš, že je jednička ještě. Ne, já vždycky se takhle podívám, ty vole. To už pak uvažoval v nějakých jako letkách hrozev, že jsem tam vždycky napsal blbče uhni, nebo... Hele, to jsem říkal, že můj sen je si koupit jako fakt nějakýho prostě bavoráka, úplně prostě nesmysl koní, a že bych si tu SPZ-ku na přání dal uhni. já si taky tu napřání radši na to, a to je právě to mě umírňuje, protože teď vím, že už to nemůžu zase tak přehánět, že mě všichni poznají, no. To je jako... To víš, to zase naběhnu s tím YouTubem. Ta naše si tohle jako nemám, i když teď možná... Já byl proti těm, nebo ne proti, mě to nikdy nevadilo, ale oni to lidi berou, jako u nás je takový divný, že všichni se, nevím, máme mít zle, tady přispěl jsem ještě jakoby do státní kasy, dal jsem poplatek, který, to je dobře, ne, že jsem si jako koupil dražší SPZ, oni to berou něco, že to je strašně špatný, co si to dovolil, ale já to mám jako reklamu, že aby to šlo vidět jakoby na ten kanál, jinak by to asi nedával, ale mi to přišlo a byla volná, ten s Ečkem. Ty máš SPZ na přání? No. To jsem si vůbec nevšiml v těch videích. Jsi to neviděl? Ne. Ale radši ne to. Doufám, že tam nekouká kamera. To není pravda, jsem ji tam dal. A už byla zabraná s Ečkem, no. To potichu, nic neříkej. Mě hned lidi zlinčujou. Ne. Ale to je dobrý, to je dobrý. Lidi mě tady zlinčujou. Není to zprostý. Už víte, vědí, že to točí. Ne, spíš, že to není, ale je to dobrý. Jeden týpek měl podobnou. A Kát, já to nemůžu říct, dobře, by jim to došlo, co tam jako bude. A tak můžeme, oni to pak uvidí, ale říkám, budou mě linčovat zase, to jsi mi hodil peníze. A ježiš, když teď je to 10 000. A rodiče taky jako, nevědí, to no, to zase no, není to... tolik, ne. No je, ale tak no. Jako já bych já to, na tenhle no, účel, víš, jak. Já bych to jako nedal, já jsem si jako s tím uhni dělal srandu, jo, za prvý to jako já jsem si byl magnet brutální na policajty. Ale by, a dobrá jako, ještě na elektromobil mě napadlo, nehoří to, dát jako vy. Ale já jsem teď viděl jednu, mi poslal kamarád fotku, a to bylo Esko, a to mělo přece se low battery. Nebo jako low butt. A to je, když low, tak tady máš taky jo, že jo, že tak musíš rozdělit, no. On je blbý, že si to někdo si dal a pak jim to prý chtěl vracet, protože si neuvědomil, že ty první znaky máš tři, že jo, a ty když máš to v půlce slova, tak to nedává pak smysl. Ale aby jsme se dostali to, takže ty tady děláš reklamu na Martina Sakra, takže nejoblíbenější youtuber nebo tvůj oblíbený tvůrce, to už asi tuším. Hele, to úplně ne, já mám tak jako v oblibě všechny. Jo, já si hrozně vážím jako toho, co děláte, protože vím, že někteří lidi jako na to, normální práce, ty ve, mlčte pro boha, herci jako není normální práce, nebo prostě tak to je, jo, jsou divadelní herci, televizní herci, ty jsou prostě youtubeři, tak to prostě je, jo, máme prostě jako, já se na to budu daleko radši dívat na tohle, než na Vinu manželek. Hele, já taky nemám televizi no. A mě taky baví radši se podívat, protože jsou lidi spolu něco se zájmem, no a můžeme tam jakoby spolu něco řešit a hlavně ten YouTube, já jsem ukazoval teď na tom vánočním videu. Já měl pořád 2000, teď mám 5000 za měsíc a dal jsem do toho 250 000, takže jako spočítej si, to je záliba, to je no jako, že se s lidma to a moc si vážím to, že ty třeba se připojují prostě postupně členové a nejde to zas tak do mínusu a já pak tady nechám v noci běžet, počítat, ve 3 ráno se tam jdu podívat, jak krtek, koukám, že mi všechno bolí, říkám, ne, musím ráno členům dodělat titulky, musím to tamto, teď si kousne zjistíš chybu, tak to celý přehráváš a ve 3 ráno prostě děláš, co bys nechtěl, nebo jako prostě chceš to, můžeš sám si, že určitě si to dělat budeš nebo ne a pak se to všichni pustí, jak je to no. Ne, hele, já si to jako strašně vážím, protože říkám, teď jak jsme vlastně byli pro to Hyundai, teď teda zase Martina. Ne, tak řekli jsme asi 500krát Martin, jako on tě jsem poslal, ne? Ne. Hele, je dík Landovi a furt tam mluv o mě. Ne, jako říkám, já si jako vážím všech, ale já to beru tak, že jeho jsem vlastně viděl jako prvního, protože oni mi koupili, z rodiny mi koupili, protože jsem po té Tesle jako furt mlel a samozřejmě on jako byl známý tím, že dělal ty zážitkové jízdy, tak mi to jako koupili. A já jsem... Říkám, mě se ta Tesla vždycky strašně líbila, ale samozřejmě prostě máš ty obavy, jo. To auto prostě stojí nějaký peníze, u toho spalováku, jo, jak to říkal třeba ten tvůj jeden kamarád, tak jako prostě víš, co to tak nějak jako plus minus dostaneš. U toho elektrického auta jako nevíš, jo, jak to bude s tou životností těch baterek. Teď samozřejmě prostě jak ty lidi psali jako že to hoří, tak jako seš to taky trošku nervózní, jo? Že ta Tesla jako je nekvalitní. Ale říkám, tím, že oni mi koupili zážitkovou jízdu, já jsem se s tím Martinem vlastně jako setkal a ten se jako vyptával. Já jsem byl teda taky, že jsem jako dost mlel, protože to bohu nezavřu, tak jako jsem si říkal, že jsem se taky jako mohl rozvědět víc, kdybych jako se ho víc ptal a víc držel hubu. No, stejný problém, no, asi pozvu ostávám.
No teď je to jako v pohodě, ale já jsem jako tam, jako já jsem mi dal video, ne, z té zážitkové jízdy, já jsem to poslouchal, ty já jsem lel furt. A on tam prostě, on mi se tam řekl jako 4 věty, já říkám, ty YouTuber. Jsi, idiot, ty vole, opravdu tady máš prostě člověka, kterýho se můžeš ptát a ty vykládáš prostě nějaký hovna, ty vole, ježiši. Tak jsem se jako, tak jo, ale jako získal jsem z něj jako by taky to, co mě zajímalo nejvíc, jako jak se s tím autem jako žije, prostě to nabíjení, jak je na tom ta životnost těch baterek. Samozřejmě zmínil jsem tam taky to oblíbený, že to nemá CarPlay, ne? Teď jsem úplně viděl ten jeho výraz, to bylo boží. A to auto ho nepotřebuje, ale prostě. Ale už to snáší dobře, protože dřív fakt šlo vidět, že jsem třeba já taky napsal něco, že Mercedes má lepší světlo, tak to a taky už to v pohodě. Ne, tak jako takhle, já jako mě sympatický, ale jako občas mi přečtu, že tu Teslu jako brutálně tlačí, jo. Já říkám, já jsem obrovský fanat té značky, jako maskat s tím, co dokázal, vys ty rakety, tohle hrozně obdivuju, ale prostě nechci zabředu jako do toho, že tady prostě existuje jedna jediná automobilka, jo? Prostě těch jako automobilek je víc a já si myslím, pokud jako chceš nějakým způsobem si jako správně vybrat, tak jako je dobrý mít prostě přehled. Jo, třeba teď říkám, mamka chtěla to elektrický auto, kdybych byl fixovaný na Teslu, tak ho v životě nemá. A nebude protože jenom ta standard rangeka prostě jako, jo, to je 800. A víš co, nebude jenom Tesla, ale je právě dobrý, že další automobilky, říkám, ta zase, že jo, teď jsme naposledy ten Nissan, ale vidíš tam prostě tohleto zrcátko, někdo ocení, že má digitální, teď další věci. A mezi sebou ty automobilky musí hledat, co ty lidi chtějí, jo? Můžeš říct, no, prostě tohle hlavně, je nejlepší pro všechny. A hlavně jako ty lidi se to jako neuvědomujou, ty, když jako tu firmu skritizuješ, ale ta kritika je oprávněná, tak ty té firmě děláš jako laskavost, protože když jako budeš chodit a říkat Tesla je dokonalá, tak nám v životě neopraví ty stěleče, v životě nám nesprovozní ty Matrixy, v životě by nedali do toho. Toho... Vydávat reklamace, já jsem jenom říkal s těma stěračema, už jsem to dal několikrát, ale kdyby to udělali všichni, tak ta Tesla ví sakra, jako, že to má jo, že to kdyby všichni dali reklamní ten na jakoby reklamaci na stěrače, tak jako oni nemůžou, a oni hlavně nechtějí v těch statistikách, aby nás tam bylo 50 tisíc za čtvrt rok, který řešíme stěrače, víš, tak by chce to tu odezvu a donutit. No, na tohle ten Musk jako trošku, že třeba se hádá s těma kamerama, řekne jim ne, nebudou čidla, prostě udělají to tak, ale musí mít zpět, musí jako trošku taky reagovat. To by mohlo třeba být problém, že bude kupovat rodiče třeba auto a jako fakt, nevím, v 60, 70, když budeš chtít svoje rádoby poslední auto na dlouho, tak třeba budou tě vadit ty páčky. Naštěstí můžeš to externě dodělat, ale já vím, že to chtějí zjednodušovat, ale třeba můžou na tom vydělat. Tak dobrý, páčky budou stát kolik? 2 litry, tak za 20 jim je prodáme. A mohli na tom ještě vydělat. A neříct si jenom, jakoby to tady vás zařízneme, nemáte šanci. A trošku to nechat tady to třeba pro tyhle lidi, kteří prostě chtějí aspoň něco ovládat, tak ty ovládací prvky. No. No, mě to třeba mrzí, protože říkám, jak jsem byl jako vozíčkář a tohle vlastně použiješ jenom při rozjezdu a přecouvání. A ještě se mi strašně líbí, že vlastně ono tady máš pro vozíčkáře tady aretace. Protože ty vlastně jak nejsi schopný ovládat nohu, tak nemůžeš stát jako na brzdě. U spalováku bez toho nezaradíš, že u automatu. Tady se mi strašně líbí, že ty vlastně na brzdě stát nemusíš, ty se přepneš, ty na tu brzdu zapneš, když to auto chceš jakoby nastartovat. Ale jinak jako vůbec nepotřebuješ, já to přepínám a mi říkal kamarád, ty vole, to jezdí prostě strašně rychle, ty prostě co uvaž, popojedeš dopředu, já říkám, že udělám pum pum. A nemusíš pět přes brzdu, jenom až a pro mě jako pro vozíčkáře, ta ergonomie tady je úplně úžasná, byť se mi ten Highland hrozně líbí, jako koukal jsem na něj, přemýšlel jsem, že bych to prodal, říkal, ty nebudu ještě píčovený, já jsem s tím autem spokojený. Budou páky. Jo, to oni... Na začátku, ne od té firmy, jak mám právě ty tlačítka zase, reklama. Ne. Kolik dávají? Ne to, ale... To jsem nebyl vždycky, jak vždycky říká Hofi, přijede tak k tomu Lidlu a no, Lidl tady... Ale máš tam, na rovině já tam mám to, že jakoby to tady za Českou republiku ukazuje, tak tam máš třeba stejný jako Bion, všichni ostatní, jestli tam mám 5%, jakoby dostaneš jako stovku prostě z toho, ne, dostaneš jako z toho prodeje, že na to vyzvání na ten výpad, ale vy máte, víš, ostatní mají 10% slevu, takže se jim to vyplatí. A oni ještě něco tobě pošlou, když je třeba ta akce, jak to bylo levnější v Black Friday, tak mě úplně všichni nás vyšťouchli, že jsme nedostávali nic a ještě jako to, ale na náš kód to mohlo být, že to viděli. No to je jedno. Ale tak jako neviděl jsem to, ale líbí se mi, že budu dělat právě páky. Takže začátkem roku, myslím si, že to stihnu někde, buď to čtvrtka, půlka roku, tak budou na všechny modely ty páky třeba pro tebe, anebo právě někdo. No mně se prostě strašně líbí ten stěrač tady, jo, protože ten Highland má vlastně ten stěrač tady a já bych vlastně jako by musel, jo, a už vlastně jak se ti pustí ta rekuperace, takže to jako trošku protivný, jo, přitom tady, když jako, ty ve, to je za mě úplně jako geniální prostě. Mě to taky mrzí, že tohle mi přišlo takhle, mi to přišlo prostě tak, jak to má být a už bych taky nešel dál, no, ale říkám, bude to, doufám, že to bude fungovat stejně, protože oni mají video na tom zase, takže můžu poslat schválně ten a vypadá úplně stejně, že to dělá jako originál. A doufám, že tohle to bude. No. Třeba i takhle pro tebe nebo pro někoho prostě říkám, nejsme všichni stejný. No, to je právě ono, že ty o to něco potřebuješ, něco ti vemo nemáš možnost, no, potom. No ne, tak já říkám, jako výhoda je, že já jsem s tím jako spokojený. Říkám, ty věci, co tady jako jsou, Matrixy podle mě nebudou fungovat ani u toho Highlandu.
To bude trvat, no. Ale já to taky jsem na to skeptický. No a ten dešťový senzor podle mě bude úplně to samý, respektive ta kamera. Takže jako já si pomůžu, že budu mít jako hezčí auto, jestli bude líbit trošku víc. Vánoce, no. Ty Vánoce vždycky teď, jak dali větší no. update na ty kamery, tak mi to přijde, že vždycky na Vánoce nechají takový ty největší věci, tak celý rok tě nechají čekat a na Vánoce bude radost zase, jako no. máš dárek. No. No ne, ale říkám, jako, hele, mě to auto, jako, kromě jako fakt tohohle toho, já říkám, ta oktávka, tak jako, ta nebyla jako vyloženě špatný auto, mě tam jenom strašně vadilo ten poměr cena výkon, že ty vlastně jako za to zaplatíš vlastně stejný peníze jako tohle, musíš furt do servisu, jo, prostě žere to jak protržený, furt, já jsem se každý týden tankovat. To není normální prostě, jako, mě to nebaví. Jo, ještě no. pro mě jako provozičkáře, já tam ty vestou, ty to prostě smrdí. Teď ještě já jsem jezdil, protože já mám rád jako taky ty, tu bezobslužnou, a jenže ona na hovno, že ona byla levná. Takže tam prostě, ona byla třeba u nás o nějakou korunu 50 levnější, než druhá benzina jako mimo. Ty jsi tam přijel, před tebou tam prostě stojí dědeček. Tam je prostě obrázkový návod, to je tři obrázky, co musíš udělat. Strč kartu, napiš pin, napiš, jako, no, kartu, strč tu pistol do auta a tankuj. A on tam na to čumí, laboruje tam s tím. Teď začne něco v mobilu prostě ladit. Já říkám, co tam děláš, prostě ty vole, strž tam tu pistole, tankuj, prostě to není ty vole jako zážitková jízda, jako a že teď, se tady... A teď to tam no. někdo celý poblije naftu, ty to tam no. nabereš na kolečka, budeš tady čuchat, a jako já tam fakt už ty benzínky mám nejrad na tohle, no. No to a jako já, hele, já od té doby, co jsem si jako... Já si to nedovedu představit. Jako fakt si to nedovedu představit. Zapojíš nic, viděl, jak všichni jak trávíme no. čas. Já netravím, ale netravíš s ničím. Nic. No. Já jsem, hele, teď jak jsme jeli do toho Berlína, tak já jsem vlastně jakoby reálně často, jsme jako fakt strávili čekáním, tak bylo dvakrát, že jsme tam stáli na asi 20 minut. Jinak vlastně, když jsme se vraceli zpátky, tak jsme zastavili na oběd. Nebo respektive večeři, protože už kolik bylo, tak jsme tam jako stáli 3/4 hodiny a to jsme prostě jedli, ale my jsme se zastavili prostě na 50kovým Čezu, protože prostě tady u nás jako no, to je strašný, to tam jdeš jako, to mě jako úplně fascinuje, že tady se furt jako říká od roku 2035 jenom elektrický auta a že vlastně máme nejlepší dobíjecí infrastrukturu, že tady je málo aut, ale jako hodně nabíječek. Já říkám, ty 50kový Čez, jako sorry, to fakt nestačí. Je tady malý, no, ale ono je potřeba. Ty přijedeš, no, ty přijedeš jako do Německa, hele, já jsem byl úplně konsternovaný, tam přijedeš jako na tu Aral benzínku, ty tam máš takhle stojany a vedle máš stojany prostě ty průjezdný prostě dobíjecí. No tak, tak s vozíkem, si... víš, taky jsi úplně v pity, tady to je výborný, no. No ne, tak já mám výhodu, že tím, jak vlastně jako by jsem schopný to auto obejít, tak já jako u toho stejme ten kabel se tam dám, pak jsem vozík vyndám a někam jako odjedu. Spíše na prd, že když za tebou jako jo, něco je, že třeba ta Tesla to staví tak, že za tebou je prostě nějaký obrubník tráva, nebo nějaký blbosti, jak ten vozík prostě vynáš do té trávy. A to je jako může oni tam bývají větší místa, no. ale může průměšně někdo i spalovák vedle zaparkovaný. Já jsem teď přijel a oni to nechali úplně a my jsme se tam nemohli na to nabíjecí místo vytočit. Oni jako dost často na to. Já je vyhazuju, mě to baví. Já když jako přijdu, někdo tak stáno okýnko, tady je to na nabíjení a on, tady je to na nabíjení, jestli tady chcete stát OK, ale já jako zavolám měšťáky, jo, to prostě ne, tady prostě nemáte co dělat. Nějaký děda na mě ale začal než něco s Felicí tam přijel, ne? Ale to tam stejně na skladaj, no. No, protože to je problém uvést se, ne, já jsem tam přijel, tam jestli sociálka rozdávala něco zadarmo, rolíky, nevím, tak tam prostě stála hrozná fronta, oni tam ty lidi prostě, protože už tam nebylo místo, jak tam parkovali na těch nabíječkách, ne? Tak jsem jako, to jsem se na ně vykašlal, jsem říkal, mě říkal, nebudu, protože prostě jako tam nikdo nebyl, já jsem tam byl sám a říkal, jak je nechám bejt, ale jako, jo, ale mi se třeba strašně líbí, hele, my jsme přijeli, jak jsme na tom Grossluckneru, tak přijedeš vlastně jako nahoru a tam máš také tři nabíječky od ty wallboxy od Tesly. Máš tam dvě, kde je napsáno, že jenom Tesla a ta třetí, tak tam může nabít jako kdokoliv. Hele, jdeš tam, pak máš ještě také dva wallboxy, jsou nějaký jako jiný a tam může taky zastavit kdokoliv. A na tom jednom wallboxu stálo auto, zkus hádat, jakou mělo značku. No jako Češi, jo? Že? Jo. Tak jsem se to vyfotil. Ale to jsem taky potkal, že v cizíně. Nikdo tam na to nestojí a Češi přijedou, dají to na nabíječku a taky vybalují tam dusy. A, no. a teď si říkám, ale když se nejvtipnější, oni přijedou, zaberou tohle místo. Nejdou teda tankovat, protože mají těch 5000 km. No, no. Ale jsou tam díl jak my odjíždíme, my tam furt stojí na té nabíječce, když já nenabíjí. No to... Jo, to mě taky hrozně jako baví, že oni ti všichni jako říkají, já přijedu a za 5 minut jako odjíždím. No, to... A teď někdo prostě na Facebooku občas dílí tu fotku z toho, ne? Na D1, jak je ten Humpolec, jak je tam ta nabíječka v Humpolci, tak tam prostě všech tam také stojí ty fosily na těch nabíječkách a říkám, proč ne, jako za 5 minut, proč tam parkuje? No, to je. Ty jde hned jako dál, ne? Tohle to je to, o tom vnímání, že? Ale ty teď mluvíš o dlouhých cestách, že? Ale my prostě nabíjíme na těch dlouhých cestách, takhle chvíli zabere, ale jinak mě doma to nevím žádný čas, já přijdu, a jak vystupuju, tak to píchnu, aby se to dobíjelo, nebo to nám dobíje, když chci ze slunce. A vlastně netravíš jim nic, no, prostě jenom máš připojený auto, jako kdybys měl mobil furt na nabíječce, no, ještě tranzit, nebo nějaký velký ten, no. Já jsem byl úplně mrtvý, já říkám, ne, prostě Češi se nezapřou. To je prostě to... zase ostuda, ty vole, to je neuvěřitelný. A zajdeme na ten oběd teda, jestli to, mrkneme, jak jedeš a dáme oběd, vrátíme se sem.
Tak my vyjíždíme na oběd, podíváme se, jak to zvládá teda, jestli se budu bát nebo nebudu. Je to takový zvláštní, jako když vím, že na ty pedály nešlape, že to máš tady, na to je to divný pocit. Hele, a hodně lidí se ptá, jestli to auto je možný řídit s tímhletím vlastně udělátkem, jestli je možný ho řídit nohama, je. Jo, normálně, no, kdyby jsi se do toho sednul ty, tak normálně to můžeš. Jako krizovka, kdyby ti fakt tohle vypadlo. Tady ne, to není jako krizovka, to je jako když auto chceš nepoučit. Ne, ale že by to šlo, ty, když trochu ovládáš ty nohy, dokázal bys třeba na brzdu, nebo? Tyva, to asi ne. Jo, uhlí, to musíš, to nevypadne. No tady, že jo, to potřebuji urovnat, domlouvám, aby mi to tady urovnali venku, a jak se nedaří. To jako na tom YouTube, když to vidím, tak to tady vypadá jako líp, než když to vidím. Ne, víš, pořád nejde. Já taky, když jsem to takhle zkoušel i na rozjezd s tím tou předokolkou, když bylo na sněží, no, se to nezdá, ale máme tady fakt jako tankodrom, no. Dobrý, hele, ale fakt jako zvláštní, jestli to člověk ví, tak jako zážitkovou jízdu bys mohl pak dělat. Pořádně to jako čuně na tomhle. Hele, já dělám zážitkovou jízdu a káče dám ten jako sport a těm lidem to ukazuju. Mě vždycky hrozně baví, jak oni tím, že ty Tesly jako jedou, ne? Tak já jsem teď vez jednoho tátovho kamaráda, který taky ne, ale jak dneska auta na hovno, blablabla. Hele, já jsem ho do toho svést, teď jsem dal ten chill a dal jsem plný knedlík, ne? To mě to jako zabralo a ono, zrychuje to hezky a já, tak to bude sranda. Tak jsem to přepnul toho sportu, já tam tady na volantu, aby to neviděl, ne? Tak jsem to jako přepnul, teď jsem na to vzal a on, když jim neřekneš koukat do strany, tak si hne normálně krkem, no. No já se jako snažím koukat a zabrat za to vrchol, kudy jako jsou třeba opřený, jasně, no. Nebo takhle. Protože mě to právě udělal ten kamarád, ne, ten, co umí dobře řídit, já jsem byl takhle otočenej a on samozřejmě nakřižoval se vedle nás na Mustang, ne, tak on nevodolal, šlápnul na to, já jsem takhle se bohnul a říkám, tyhle do prdele si normální. To je masakr, no, ten kruťák i hned, to si lidi ani nepředstaví. Jako u Tesly, když tady doleva, já jsem ti neřekl na oběd, pojedem to nahoru. U Tesly, když opřeš hlavu, je problém. Tady u těch, u toho Highlandu už to jede. U toho Highlandu už to tak není, tam už je to v pohodě docela, ale tady, když opřeš hlavu a prostě ta sedačka je spojená s tím a jak drncáš, tak fakt, jak je to spojený, to auto celý tuhý, tak ti hrozně skáče hlava, všechno, tak se umocní ten pocit. Třeba na panelovce, na dálnici, to je šílený. To děláš, jo, to já jsem byl teď dvakrát na hlavu, když opřeš, tak... To byl zážitek, jako to říkám, ty vole, opravdu. Musíš je víc nebo míno, tam je taková rychlost, kdy začneš poskakovat přesně kolama, to je nepříjemný. Ale mě hrozně baví, všichni řeknou, jako ty jedeš do Berlína, docela dlouho máš jako neomezenou, když řeknou, že s těma spalovákama tam jezdí 2 kila. Já jsem to zkusil. No, já jsem to zkusil jezdit 2 kila. Ty vole, to dokážeš, já nevím, jestli jsem to dohromady na celé té cestě, jestli jsem to držel 5 minut, tak no, jako tak přeháním. A mě už to pak neláká. Já mám fakt rád rychlou jízdu, užít si tady zatáčky nebo to, ale jako 200 plus, jako proč? Mě se třeba... Jak... Ale já jsem to chtěl jako zkusit, jo, jak to je, no, jak to žere. A jako takhle, myslím si, že ono ještě jako s ním pak jako by si letěl ty 2 kila, tak si myslím, že já tak jako 180 km a jako jdeš nabíjet, jo. Což je taky jako, ty vole, proč? A reálně jako jedeš, tady máš tam tu panelku, ono se tak jedeš a ty říkáš, Kriste, jako k čemu? Jo, já jsem ani s tou oktávkou sem nejezdil, tam nejde prostě. Ten Bavorák to zvládal, ten to zvládal. Ten ty vysoké rychlosti jako opravdu, tam si ho 180 km se z auto fláka. Jo, ten prostě, jako tam cítíš, že to je na to stavěný. Ale oktávka ani náhodou, to si jako přijížděl kamion a teď ten boční vítr jako pokus s tebou udělalo. 180 a pak fakt ty větší rychlosti, víš co, to není každý den takhle jezdit do práce nebo s rodinou, je to prostě, zvyšuje se to riziko, chtě, nechtě. No a to je druhá věc, ty lidi jako jsou na nervy, jo, neví, co se jako pokazí. Já říkám, já takhle jako jedu, že jak jsem jel třeba dneska sem, tak jako říkám, zabíjí mě bavila ta cesta, že jako to byly taky zatáčky a tohle. A prostě jako chvátal jsem, protože jsem říkal 10-6, tak říkám, to musím stáhnout. Ale víš co, pojedeš ty 2 kila, my jsme za zatáčku na dálnici, jsem taková ta podlouhla, ale já jsem jel a koukal jsem a říkám, ty bude, co to je? A no, mám položený kamion přes celý. A teď si vem jako, ono, chvíli ti to trvá, než tobě fakt dojde, že opravdu to je přes celý, že se tam nevyjdeš. Jo, že musíš brzdit, a že brzdíš, to dojedeš. No, ale no, víš co, z těch 2 kil, nebo když s tebou někdo letí taky rychle a neví o tom, nevidí před tebe tolik. Jako, nevím, no, říkám, jako, no, jo, ale... Ani ty Němci, jako tam, když potkáš Němce, který s tím valí, tak jede 150, 160. A já i motorkář jsem byl takový, jako víš co, já jsem do 140 dobrý, já jsem tady fakt i po obci, jako lítal hrozně na zadní, furt na trojku a dobrý jsem si zkoušel, že neuměl daleko, ale jako bavilo mě to. Ale neuměl jsem si představit, jak ty motorkáři, že jsem potkal na dálnici a oni drží 240 a jedou furt, já to nechápu, protože tam fakt se stane jediná věc před tebou a jsi mrtvý, jako takovýhle blázy nechápu. Podle mě se jako necháš vyoperovat jako takovou tu část mozku, která je zodpovědná za pod sebe záchovy, jinak se to nedá vysvětlit. Za mě to nesmysl, ale fakt to jsou motorkáři, že oni jedou 4 spolu někam, já bych s něma nejel, já to fakt nedokážu, že já na to, ne koule, ale já už tam pak mám ten put sebe záchovy, jak říkáš prostě. Jo, já jsem se taky bál, já jsem jezdil s kamarádem, ten valil jako hodně
A ty vole, ten tako taky, jo, já jsem říkal, ty vole, se tady, já se tady nechci zabít. To je, víš, pak... Nakonec jsem se tak byl já, ne on. A... Ironie posrana. Tam někdy ta rychlost není potřeba, no, ale třeba bys jinak nežil, že je to prostě to. A mě jednou sejmul holub, že jo, já jsem byl sražen holubem. To mě taky, já jsem jel před mnou brácha na skútru a ne teda holub, ale byl to nějaký, já nevím, jestli to byl nějaký vrabčák nebo něco takového. A teď on jak kolem něj pro, tak on se zvednul, já jsem nestihl vůbec nic a mě takhle narazil do hrudi a tak když dostaneš pěst, jak předejdeš holubovi, víš, jako pak pojedeš 2 kila a urazí ti to palici. Já jsem teda rychle, já si myslím, že tady na ČKDčku. Člověk, co to nezažít, tak to nepochopí, ale ty večme láka, když trefíš, no. a jedeš 80, jo. To je rána, kde byl. A já jsem jel tak 1,20 si myslím, a jedu, a najednou takhle se mi cukla hlava rána, a jak ty říkáš, takový to, že si přehraješ před tím, co bylo. A byl otevřený kšilt na helmě, to jsem říkal, tyjo, co to bylo. A pak jsem doma viděl takový to, jak takhle, jak se přibližuje ten holub, takový ten záblesk, říkám, no ty vole, já jsem dostal do helmy holubem, no. Ne, to jako já říkám, já jako úplně největší šok, a to podle mě ten autoškolák udělal schválně, tak bylo, když jsem byl v autoškole, tak já jsem takhle jel a proti mě měl kamion a on mi to schválně neřekl, abych jako se vyškolil, a já jsem prostě jsem kolem toho kamionu prostě profrčil a teď jak vlastně, teď on vlastně má za sebou ten větrný tunel, ne? A teď on ho nepotkáš hned, on ho potkáš až třeba za tím kamionem, tak já jsem jako a najednou do karán a říkám, ty vole, a on na mě jenom, to koukáš, co? Ale ty jsi měl na sluchátkách, jo? Aha. Jako druhej. No to bylo, až když jsem jako, já jsem začátku v té autoškole byl hrozný, jo. Ten jsem neměl takovou trpělivost, to jsem jako říkal, tvé, ten mě tam je vykopne, ty. Já jsem byl hrozný. Já to měl bokem, že jsem nejezdil, pak jízdy bych nemusel. A zkušební komisař se bál, protože byl hnusně, a ten nám to dal normálně, že si nejel, on odmít jet, že se bojí. Teda ne, to se mnou, ale jeli za mnou v autě a sranda byla, že já jsem jako přijížděl a teď jsem jako na kruháč, ne, on tam tak jel cyklista v tom kruháče, já jsem jako, že jo, máš prostě, no nemá, nedáváš, ne, ale tak jsem jako viděl, že jedou za mnou a že to jako nestihnou, tak jsem říkal, ty ve, to tady vymýšlím, tak jsem prostě moje zpomalil, jako pustil jsem ho, ne, no a jsme jako přijeli, tak mi ten komisař říkal, no jako jízda dobrý, a já jsem si tam všem toho kruháče, tam ten cyklista, oni jsou taky účastníci silničního provozu, a když jsem zastavil, no ale bylo to takový, jako, že jste podle mě přemýšlel. Jo, budu prý, jak to poznal. Přemýšlel, říká. To víš, že to je to. Jo, oni jsou taky účastníci celýho provozu, já říkám, já vím, když jsem zastavil. Ne, tak cyklista, no, ale... je dobrá, víc, neděláš s tím bordel, to jako, ta cyklistika má něco do sebe, no ale já zase, strach, tady jeď na kole, že jo, že někdo nevšimne. To je dobrý, jako frkáš to s tím pěkně, takhle člověk po chvíli... Jo, tak... A neomezil jsem ho, to je dobrý. No, pomalu, stejně jsem zvihnul krkem, jak se pohledal dozadu. Tak tamhle doprava, pak jde to ještě kus a doprava. A dobrý, tak abych s tebou mohl jet klidně kamkoliv, no. Se to nezdotil takhle ruku na tom, tyjo, to jak na řadičce, když jsme oktávku. Ona měla už tu, jo, taky vlastně ten no, joystick, nebudu sprostej. Mě i tohle to mě pobavilo, že já když jsem dělal ten řidičák vlastně na auto po tom úraze, protože ty musíš vlastně dělat takové, jestli jsi schopný jezdit a co ti vlastně musí oni napsat jako omezení, tak mě pobavilo, že já když jsem tam šel, tak ona to do té doby nikomu neřekla, po mně už to řekla všem, že když si vlastně jakoby jsem se rozjel, tak já jsem v tom areálu platila 30. A já jsem samozřejmě se rozjel na padené suveréně a ona tady je 30. A já aha, pardon, a tak já to nevím, že když vyjíždím jako z půlky areálu, tam nevidím značku. No. Ona, jo, dobrý, v pořádku, akát jako vám to říkám, tak jsem tam jako zpomalil a pak jsem se ptal kámoše, který je po mně a no už to říkala každému. Že tak jelo. Jo, ten byl bez předvám. No, protože my jsme pak ještě nejšli jako do zatáčky, ne? A teď my jsme jeli s nějakou Kijou starou. Tak nech to tady někde, když to půjde, tam půjdem, víš, tady je vchod, ale tady jsou auta, no, jak to jako uděláme. Když tady hodí, podel, no. Já tady tam už byly dveře, já se projevujeme obráceně, že já vylezu to, že si dáš jak chceš. To je v pohodě. Já jsem zvědavý, tak asi tě natočím, to jestli můžeme tady dělat takový cirkus. Jo. Nebo jak chceš. A když jsem tam byl, jinak jsem tam hodil tlamu. A to bylo dobrý do videa, že bych tam jako na začátek tady... Kriplůpad. No prosím tě, a ty jsi tam dal otázku. Žena koukala na ty otázky, jsi mi poslal, jako co se můžeme bavit. No. A ona prý, to jako vážně, že jaký má výhody život na vozíku. A říkala, to se budeš ptát, a říkala, to si řekl sám. Jaký to má prostě výhody, mimo to jako, že máš stání jako u obchodňáku. To je kurva velká výhoda. No tak to tak. Jako tak si někdy přijde k obchodňáku, když tam vidíš takhle ty zaparkovaný. Hlavně, a to třeba ty lidi jako neví, tak že jo, my jakožto autíčkáři, tak co nesnášíš? Když prostě si koupíš nový auto, přijdeš k němu a máš ve dveřích díru. Jak mám ty místa široký?
To mě jediný napadlo, jako jestli se jako je dalšího v tom vidíš. Ne, hele, já jsem to tam napsal, protože já jsem se koukal na jedno video, protože jsem potřeboval jako nějakou inspiraci, já jsem fakt nevěděl, jako, na co se ptát, ne? Já jsem nikdy takový rozhovor nedělal. Tak jsem se, a oni tam právě říkali, jaký má výhody život na vozíku, ne? Tak jsem si říkal, ty vole, to tam musím dát a něco vymyslím, ale nic mi nenapadlo. Co tam říkali? No, tak to se tě nadívala, říkala, abych nebyl hrubý, říkal, ale tak jako... Hele, ne, protože říkám, opět, zdravím Martina teď, nemyslím, ale toho kolegu z práce, toho Martina Bodláka. U nás, protože jak jako Bosch se samozřejmě taky snaží jako na ty elektroauta něco jako vyrábět, ale bohužel ty baterky prostě tam jsou jako ty Číňani jako hrozně dobrý, takže Bosch jde cestou toho vodíku, alespoň pro ty dodávky a pro ty nákladňáky. Jo, protože prostě v ty osobáky, jako sorry lidi, ale tam se ten vodík nechytne, to jako to, jestli čekáte, tak hodně štěstí. Někde s přijím bez dlouhadící, ale no, to má no. Všechny ty nevýhody ještě no. Elektromobilu. No ne, ale jako říkám, jo, tak jako pro ty dodávky, pro ty nákladňáky, tam věřím tomu, že to asi nějaký smysl má, že tam si jako fakt ta baterka bude obrovská, jo, obrovská, těžká, se vůbec nedovedu představit. Ale tak to jsme se nedovedli ani ty elektrické auta. A tak zachvíš to, ty baterky můžou dávat třikrát tolik energie. Jo, je, hele, je to, já nechci mít jako uzavřenou mysl. Já říkám, já nechci potápět ani ten vodík, ale jako v těch osobních autech jako na co? Jo, jako kde je ta výhoda? Jo, ano, dobře, když bylíte jako v paneláku, asi to tankování ty energie je trošku snažší, že to vlastně bude stejně jako s tím spalovákem, ale jako já si myslím, když by tam postavili ty nabíječky a hlavně jako ty lidi, co bydlí ve městech, jako i ty mají ten nájezd úplně jako směšný, oni to auto stejně i na ty rychlo nabíječce nabijou jako jednou za týden. Ale já jsem to auto koupil s 18,5, teď má bez 2 km 35 tisíc, jo, můžeš to klidně jako natočit, no, že 35, no. No, já si chceš tak ti klidně pošlu prinský jako smlouvy, že jsem to jako fakt koupil s těma kilometrama. No, a mám ho od, červenec, teď nevím. Tak to znamená fakt jako. Jo, tak a on se i divil ten týpek, ne, protože se mě nedávno ptal, jako jak jsem spokojený, tak jsem jako říkal, hele, krom stíračů naprosto, ty stíračů já budu zmiňovat furt. A mě to taky, oni lidi říkají, ale víš co, to je taková věc, že to je taková blbost, ale dokáže ti to třeba rozptylovat, dokáže ti to tady dřít v okru, já to myslím, nemám rád, když něco takhle nefunguje. A zrovna to tak točí, výborný auto se vším a takováhle blbost. No. To... Ale hlavně jako, mě prostě fascinuje, jak to říkal ten Vaculík, ty vole, jako v tom, ta Tesla, když jako nějaký software úbok, tak oni ho jsou fakt jako schopní vyřešit v řádu dnů. Proč tohle trvá roky jako? Nevím, že to nechtí, no. Protože on to bude jako, není důležitý. Teď prostě fakt stačí tohle jako vypnout to na furt, nazdar. No oni ne, aby viděla kamera, víš, to je kvůli tomu, že ona třeba předchází kolizi u chodců a takhle, tak oni to dávají, aby si to stíralo, čistilo, kdyby byl problém, to chápu. Tak ať pustí ostříky, když už to jako jede. A říkám, já to má, když to má těch kamer, to má, já jsem to počítal tady asi 8. Ale ona neblbne kvůli špíně, ani kvůli tomu, ona blbne dost často, jak jsem říkal, ten strom, zajedeš do tunelu, vyjedeš z tunelu, světla, nějaký lom. Hele, já nevím, já jsem se, jako to, tady bych s tebou nesouhlasil, protože já jsem to zkoušel tady, koukal jsem se na tvoje videa, koukal jsem tady jinde, když se na to lidi stěžují, podle mě to random. Jo, jako každý vypozoruje jako jiný problém. Já třeba, jak jsi říkal s tím tunelem, já ten problém jako nemám. Mně prostě přijde, že prostě jako jedeš a třeba jako jedu a teď si jako jedu na autopilota, stěleči píč blbosti jako nedělají, tak dobrý. Já si dám ostřik, že mi to jako setře, že třeba jako vyhodnotím já, že to okno jako je zasiflený, tak si dám jako ostřik, ono to setře, dobrý, a po holce zase. No to bylo úplně jako super, že ta autoškolačka tak mi vlastně jako říkala, vy už jste někdy prosím, jel dobře. S autem na Ušňová ráně a říkám, no to je poprvý. A ono, že jste s tím úplně jako, já říkám, že to auto jako je dívoliv jiný jako. Tady pípáme, jsme si otevřeli za vás zadelník, koukám. Tak ono jako z toho bylo jako v šoku, ne? Hlavně já jsem tam ještě pak tomhle nějaká zatáčka, já jsem do ní nejel jako docela svižně. Ty jsem jako viděl, že on se tak jako opřel, ty se takhle chytl za ten nesmysl. A říkám, myslíš, že jedu svižně? A ona, já bych jako ubrala. A říkám, tak jo, tak jsem trošku ubral. Pak jsem se brutálně rozčiloval, že to byl automat v týky, ale nějaký úplně prostě jako předpotopní. Ty vej, ten řadil prostě jako nějaký retardovaný důchodce. Já jsem se na to rozčiloval na to auto a říkám, ježiši, podřaď, pane já, bože. Já jsem na tohle to sice lidi nebudou nadšený, ale já třeba ty autoškoly bych řekl, do stáří 5 let. A když tady vidím 25letý auto na autoškole, nevím, jaký se má nějaký limit. Já když vidím, jak to tady hůlí, jak jako takový rozpadlý auto, já bych do toho své dítě nechtěl pustit. Jako, i bezpečnost, víš, jako, můžou se přece jenom vybourat, že nemusí mít aspoň trošku slušný auta. No. To jsem se jako divil. No, jako, tak já jsem většinou autoškol, co jsem jako viděl, tak to většinou jako jsou něco jako třeba do 5 let stáří, jo, ale... Tohle... Kde v novějším tom, my tady fakt jako jedničková oktávka. Jako, víš co, v dnešní době... Tak já nevím, jestli Jihočeský kraj je bohatý, no.
Podle mě tam máte nějaký skrytý ty a nechcete nám to přiznat. Ale tak ono to tak je, že jo, hele, když jako na sever se podívat do Mostu, tyhle tam máš jako pocit, že je něco hodně špatně. Jako a když Ústí nebo kde to máš snad na Vejzu a tam máš normálně projíždíte oblastí s vysokou kriminalitou, tam jak máš, chápu se, když to přijede cizinec. Tyhle, to přijede cizinec. To jsem si nevšel. Jo, to tam přijedno, tam jsem viděl fotku, říkám, cože. Jako nevylejzejte, tyhle, ty se, víš, to musí být pocitově dobrý, jako tady... Tak je ten zámeček úplně, ty vole, to tady... Tady nezastavuj, protože potřebuji nabít, ty vole. Tak to už chápu, že je na ten cybertrack nepůstřelnej. No právě, tak pojedu do Ústí, víš to. Ty vole. Jenom to okýnko na škvírku. Ne, tak ono jenom je statistika. A tam fakt jako v nějakém místě je prostě jako no-go zóna, no. A tam prý, jako když jedeš, tak ti to ukazuje na Vejzu. Tak bacha, ty vole. Tyhle, to jsou tak, tak to už chápu, protože ty lidi si žijou, že Tesla nemá CarPlay, protože jak nepoužívám Waze, tak to nevím. Nebo ten Waze, že to, no, nedej bože, bys tam vystoupil, bys nemusel odejít, živej. A tak já jsem zkoukal, jak se do té Tesly dá dodělat jako CarPlay, vyjde to, jo, asi, přesto. Vyjde to asi na 180 korun. Mám tam doplňky, no, pod videem o toho TryHardu, mám tam asi 25-30%, a tam máte velkou slevu a tam je právě jednotka malá, připojíte jenom snad USBčka, nevím, a jako uděláte všechno, CarPlay, všechny věci, a tak snad nám přibude taky. No, no buď tohle, nebo si koupíš, že jsem koukal, je na jedna aplikace, si to najděte na YouTube, ať tu nedělám reklamu, tak jo, tu si stáhneš, ten stojí si mobilu, ona stojí 180 korun, tady si napíšeš jenom prostě adresu do prolížeče a máte jede Android Auto CarPlay. Tam prolíže, čili to je zase jednotka navíc, nemyslíš, že to něco přidá nebo to. Tak ale jdem na to. No, tak ono by třeba možná mohlo, ono by možná mohlo být dobrý, kdybys to měl jako přes tu jednotku, že si pak můžeš pustit nějaký taký ty, jo, že třeba a ten tady nemáš v té Tesle. Taky by mohli udělat jako nějaký obchod s aplikacema. Nechceš pomoct, teda mám tě nechat ne, to vykoupat, jo, teďko, než jo. Bys ukázal. Já jsem zvyklý, že na mrzáku, to máš tady. Že na mrzáku nikdo nepomůže. Ty jo, takhle si to, když to nepoštíno, vítr, tak ono hodně fouká, tak si mu tě aspoň pomůžu. To jak na schvál. To vyndám klidně, to nemusíme to. Ne, to je v pohodě. Když to vyndat, rozložit, ať se to neodřeš, tady kvůli nám. To sedna jede, ale jako netrvá to dlouho, hele. No, když prší, tak to trvá dost dlouho. No, já jsem si říkal dneska, že bude pršet, že to bude parádní. Tak já si vemu ještě, co já mám, mobil si vemu, abych mohl platit a pojedu s tebou, tamhle do toho. To byl i pan Plešatý, ale bohužel se to nějak nepovedlo, myslím, že se s ním uvidím, tak jdu hned za tebou. Co tady měl být pan Plešatý? No, byl tady, ale odjel, protože byl tamhle vedle, si to objednal a neměli tady připravený ty pokoje, co chtěl, a bylo to takový jako prázdný, teď to tady žije a naschvál nebyl, jsem se těšil, protože jsem chodím rád, jestli mi to ještě otevřeš. Jo. Tak jsem chodím rád a těšil jsem se, že bude jako reklama, škoda, no, bude jinak tady dobře i to vařej a tak. Už by nějaký autobus nebo něco, jak tam vždycky ty řidiči to velkou pákou. A jo, to by se nařídila sedačka až teď, ještě celá. No, protože má dlouhou cestu, já jsem tlustý, tak jsem si nastavil, aby odjížděla dozadu. A to máš to easy entry, že no, jo, tak, ten vstup. To je jako super věc. To mě třeba hrozně pobavilo, jak jsem měl tu oktávku, tu čtyřkou, tu RSovou, v plný palbě, já jsem si ji stavil sám, tam kromě, ty vůbec nic nevidím, nevidím, to je nevidím, něco se střelí, to bude skvělý. To je dobrý, to je dobrý. Tak tu jsem si konfiguroval sám, takže jsem zaklikal úplně všechno, tam chyběla akorát panoramatická střecha a roletky v zadních oknech. Střechu jsem nechtěl, to bych i tady byl, že by byla plechová, a tuhle tu a... Stojíš? Cože? Místo, že bys neměl, že tady fakt je no, to. No, což to jo, ale to je to kvůli místo. Já se jako bojím, že když jako budou nějaký kroupy nebo tak, já jsem prostě v tomhle konzerva, no, já jako na tyhle ty fancy blbiny moc nejsem. Tak ty jo, a kde máš pojistku, tak nějakou neomezenou pojistku? Mám, ale tak jako jo, nechceš to řešit, no, když si jako zavážem tu pojištěnou, tak oni tu pojistku se zdraží příště, takže jako. No, že ono kroupy zrovna ty ti udělají důlky, že jo, taky bys musel řešit, no, a už. Což to jo, ale neteče ti do auta. No, a to snad nerozmlátí, to už muselo být, to už jsou pořádně, viděl jsem to v Německu, no, že to úplně rošrotovalo auto. Ale tam už je to ale jedno. Tady? A furt tam. Jo. Takže já jsem, jako říkám, a tyhle fancy věci moc nežím, že do té oktávky jsem to nedával a tyhle letky v zadních oknech jsem nedal, protože jsem byl blbej. Oni to ve Škodovce pojmenovali jako paket pro spaní, já jsem říkal, v tom životě spát nebudu. Pak jsem si rozklik, co to je, už to auto bylo objednané a oni, že to jsou ty letky v zadních oknech. Říkám, tak jsem zavolal, že to změnit a ty prodejce mi řekl, že sorry, ale že už jako ne, no, že už auto je výrobě, tak říkám, tak. Akce, paket pro spaní jsou zadní roletky. Pak, tak si pamatujte, kdybyste nechtěl kupovat Škodovku, paket pro spaní jsou zadní roletky, takže kdybyste je chtěli... No, tak no, nemáš camp mod, abyste tady jako mohl fakt jako spát a nemáš. No tam. Tak já bych nechtěl spát ani v tomhle, když tady ten camp mod je, jo, ale jako nevím, přijde mi, že je lepší si zaplatit za hotel.
Jsi moc luxusní, vidíš v Čechách, jak to tam. Dělej, tam potřebuješ takovýhle věci. No a jo, karavána tak... a rakev. Já říkám, no, že jako lidi, co mají na řidičské auta, nejezdí do Chorvatska, máme nejezdí dovolený. A vidíš, že to opakuješ, ale... Provokace, to je jenom provokace, jo, to si nevšímej, mám. Tohle je čistá provokace. Rozumíš tomu, Kadle? Nevšímej si toho, mámo, nevšímej si toho, pojď, to je nějaká provokace, pojď. Ale uživatelsky jako to, ne, jsem spokojený. Co s tímhle? No. Naprosto, hele, jako, já si fakt nedovedu představit, co by museli představit a za jaký peníze, aby mě to oproti tomuhle jako zlákalo. Dokonce, jak jsem se koupil toho Hyundai, tak jako já už mě, jako mě pobavilo, že já jsem se do toho sednul. A teď, jak máš vlastně před sebou ty budíky, tady jak před tebou nic není. Já jsem tam na to koukal a já jsem tam byl jak věříkově vidění. Já říkám, ty věci, jako, na co to je? Ty mi to svítí do ksichtu, já to nechci. Oni už pak u těch elektromobilů to jde třeba vypnout, zapnout a místo otáčku měru už tam máš ten výkon, měr, abys viděl furt. Já říkám, ty věci, ale ono pak na to furt koukáš, víš, že jako... To je jako druhá věc, když na já když na tím tak jako přemýšlím, tak já jsem tam, tak tam v tom autě vlastně otáčku měr byl, já jsem to neřídil, on to řídil kamarád domů, takže já z toho auta jako nevím skoro nic, já ho vlastně ještě pořádně ani neviděl, že to přemýšlím, já ho jenom zaplatil. A mě tam jako pobavilo, že já jsem jako koukal na ty budíky a oni jsou tam jako fakt dva. Tak dobře, tak ten jeden rychlost, ale já si vůbec nebavuju, kdybyste mě zabili, co je na tom druhým. Na pěti. Rekuperace, ne? No já ne, to tam, já když jsem se na to koukal, když mě v tom včera vezla sestra, tak máš dole, máš tu jako rekuperaci, to jak jako používáš výkon na tohle, tak je má jako čárečka. Druhá věc, co mě teda jako nepředstavitelně štve, že nerozumím tomu, proč tam prostě defaultně nesvítí stav jako baterky, jo. Já prostě nevím, mě hrozně jako... Procenta. Jo, oni tam jako jsou, ale ty si je musíš jako proklikat k ním, proč? Protože tam jsou defaultně. Jak to prostě, no, jako to máš prostě tady. Je třeba jako všichni furt řeší jako dojezd, je ten úplně ukradený, já koukám jenom na ty procenta, já už nekoukám ani na ty procenta, mě jsou i ty procenta ukradený. Já si prostě, když jdu někam dál, tak si tady nastavím navigaci, kam chci jet. Ono mi na to píše, z kolika dojedu a říkám hurá, tak prostě nemusím dobíjet. A když prostě jako musím dobíjet, tak mi napíše, kde mám nabíjet. No, jako, tak to má být. Jo, to ten Hyundai třeba má taky, ale on má nějaký, podle mě nemá aktuální mapy, protože u nás je nově postavený kruháč a on ho furt ukazoval jako křižovatku. Takže podle mě to by musel jít do Hyundai, zeptat se jich, jestli to jde nějak aktualizovat. Za to budou chtít 50 tisíc, no to se těším. Taky přijde na dálku asi. Tak je, no to ne, no, tam nic takového. Na CDčko dostaneš, no. Tam ještě. Přitom jako se mi třeba líbí, že ta aplikace, co k tomu Hyundai je, ty tady kam? Dole. Se mi jako líbí, že ta aplikace, co k tomu Hyundai je, tak se mi líbí, že ona se s tím autem spojí rychleji než ta aplikace jako od Tesly, ale zase je na hovno, to mě trošku jako naštvalo včera, že já jsem se na to auto jako koukal, klasika, že jo, máte nový auto, prostě fučí mi to do té aplikace jak Tataři a ono mi to napsalo večer, že jsem se už jako do té aplikace podíval moc krát a už to nepustilo. Tak to máme taky na Sentry mod, no, že nemůžeš na kamery asi 50 minut, bylo 10, no. A nemůžeš pak už koukat, no, vždycky se si podívat, co je okolo auta, tak máš asi 10 minut limit. No, tak to za tak, celý render. No tak to taky jako by mě jako, ale tak nevím, já se na ty kamery moc jako nedívám, hlavně jak parkuju před barákem, tak já ani jako nepotřebuju v práci díky tomu, že jsem vozíčkář, tak parkuju vlastně před vrátní, takže na to auto taky jako ty vrátní vidí, takže tam to taky nezapínám. Další výhoda. A jako, no jo, další výhoda. A nikde jinde vlastně já neparkuju tak dlouho, nebo nejsem v taky jako nějaký pasti, abych jako ten Sentry mod potřeboval zapnutý, takže já jsem ho tady zapnul jenom, že jsem jako chtěl vyzkoušet, jak to funguje. Že to hřib ještě nezruší, vy, ty invalidní místa, když nám zrušili vole elektro, že to zabírá stejný místo a vykolikrát ještě víc, že to jo? Ty... Prostě. No. A teď se mi strašně líbilo, že jsem se koukal teď na rozhovor s jedním týpkem z Eonu, který řešil, že vlastně chcou mít ty nabíjecí stanice, tak chcou mít jako přístupný pro vozíčkáře. Tak jsem zvědavý, jak to teda vymyslí, protože co mě jako vozíčkáře neskutečně točí, tak je, když jedete kamkoliv jinam, ještě stojí jenom Tesly, tak vy musíte k tomu displej a ten displej je z boku. Hmm. Ježiši Kriste, proč je z boku? Já ho chci u těch kabelů, proč? No. To se bys nestal, u auta mi tam dost často nemývají místo, víš, že no. Se dva proleze, ale je to, musíš z boku a zase to vypínat, zapínat a ty to máš na rantlu, že? Všude, co jsem byl skoro, tak je to 20 čísel RAMTO, tak to bude zajímavý. Jako, jako říkám, já mám tu výhodu, že mě ty nohy jako fungují, já se kolem toho auta postavím, ale prostě jako taky ty vozíčkáři si fakt jako tu kriplkáru potřebují vyndat. Ty vole, to jako, to, nevím, jako to asi fakt ty průjezdní, no, budou potřebovat jako. A já mě třeba i přijde jako taky strašně směšný, že když jako jedete někde v Německu nebo tohle, tak tam jako přijedete a tam třeba ty Tesla Supercharger, tam jich jako 20. A já přijedu sem a tady jsou 3.
Já tady nemám procestovaný v Čechách, taky potřebuji, viděl jsem to Brno na fotkách, viděl jsem ten Vestec nebo co to je, že jo, ale já to taky se těším, až se tam dostanu někdy. Hele, já kromě Brna, tak už jsem byl na všech superzážech v Čechách. Musím taky někdy procestovat, ale když to nepotřebuju, to je doprava. Když mám furt nabito, tak to nepotřebuju, no. No jo, tak já jsem to měl jako tak, že samozřejmě, jak mě ježdění baví, jezdím hodně, tak jsem se vždycky jel někam podívat. Já jsem byl na těch dnech na to, takže tam jsem vlastně viděl ten Olomouc. Ten se mi líbí hodně, protože... Tady nevím kudy. Tam nahoru. Jo. Ten se mi jako líbí hodně, protože ten máte vlastně jako u benzínky, takže tam je prostě jako záchod, můžete si koupit jako nějaký pití, to je úplně super. Já nechápu, proč jako, jo, prostě super, že nejsou jako u benzínek. Hlavně, jako mi přijde, že ty čerpací stanice se jako úplně taky zbytečně prostě střílí do nohy. Ať si tam jako oni něco postaví, ne? Jako ty, prostě no, ty... taky divím, no. A Prečko a ty ostatní, ty fungují prostě to, no. Ty fungují na tohle dobře. Že jsou třeba u Burger Kingu, jak jsi říkal, u KFCčka, jako akorát jsem si říkal, že nemoc zdravá strava, že potřeba bych nějaký, protože to se fakt naučíš jít takhle, že já nikdy jsem tam teď v poslední době net a teď jsem si tam taky po dlouhý době dal ty KFCčka a tak. Já mám výhodu, že jak jsem tlustý, tak já už to moc neskazím, takže... Třeba ani vyprasit a pak už je to jedno, jo. No, říkáš. Pak už. Přimlžili, tak málo fučíme. Tyve, to slunce teď mi tady svítí. A co no, moje furt lidi říkají, že brýle zonesuši, já musím mít na to řízení a mě pak bolí hlava, tyjo, tak když koukáš proti tomu, nemám rád bez brýle. A teď vás nevyrábíš, co? Slunce svítí docela na hovno. No, to už je pozdě, no, jsi mi to tady vyžral ze sítě, tyjo, to uvidíme. Tady to tvoje jezdím zadarmo. Já chudák, no. A ještě dám rozhovary a nabíjím to a asi rozdám. A chodíš na to mezlo rekuperaci, proč sakra, máš tu baterku nebo co? Co, rekuperace no, to svítilo teď na chvíli, že je omezená rekuperace. Koníky. Ale podívej se, jak vidí kamion krásně. No, to čas zmizí, ale tam to ukazuje hezky, ten nový update. To je takový jako... Souhle, že to máš i takový u senzorů, že máš ty senzory, že ti ukazuje takové bimbání, to tam nemám. Jako kde co je, to je škoda, no, že se zbavili těch senzorů. Jak, jako nevím proč, no, že kdyby nechali kombinace obojího, senzory těch kamer, tyhle, ty by to bylo úplně skvělé. No, šetří se, bo podle mě to je spíš ten wow efekt, že to tam nemáš a že se o tom lidi baví, no. Tak já bych, myslím, že jsme zapověděli tak polovinu těch otázek, jsme měli připravený, tak... No, myslím, že všechny, my jsme nějak tak na to navázali vždycky, že hele, mám tam ještě na to nějakou otázku, já vůbec nevím. No, jaké výhody máš na vozíku, jsme neřešili? To jsme řešili, tam u toho přece říkal, parkování, no. No to jo, ale to bylo taký malá, musíme se ještě nějakou další. A ještě výhody, no, tak přemýšlej, jako máš výhodu na vozíku. Hele, v restauraci... Mrzelo, jak se zmrzačte, ale... V restauraci si sedu, tak je fajn, i když není místo, tak já sedím. Když někdo pustí, jo? Ne, já sedím, už přijedu. Sedí, jo, takhle, sedí, že jsi na svým vozíku, no. Blbý je, když jako, jak si do restaurace nesmíte nosit vlastní jídlo, tak já nevím, jak je to z vlastní židlí, no. To jako nevím, jestli mě někoho nesralo. Neměli propovídky, když si sednu vedle, no. No ne, tak já jsem tohle, jsem for, jsem požil v jedné restauraci, on to ten číšník nepochopil a kamarád říkal, že jsem vytvořil krásnou trapnou jako scénu, tak jsem tak jako, okay, dead joke, no se omlouvám. Náklady, to jsi, no, náklady vězu spalovák seš asi níž, že když jezdíš hodně. Hele, to jako rozhodně jako ty, jako... Se servisem asi. Takhle, už ta oktávka byla vlastně jakoby strašná úspora, tím, že když si koupíte asi nový auto, to auto je v záruce, vy jako nic moc neřešíte, ale prostě furt je tam ten benzín, který je prostě drahej, furt je tam ten olej, který je prostě drahej, jo, já prostě který najedu jako 40 000 za rok, já jsem na tom oleji jako za ten rok byl jako třikrát, jo, to... Jako to bylo strašné, jako voser, mě to jako fakt rozčilovalo. Tam přijedete, teď prostě jako objednáte, teď prostě ve Škodovce, když jako chcete si přivezete vlastní olej, protože oni prodávají litr za 800, tak jsem si přivez vlastní olej. No, za to. Ne, já jsem přivez úplně, já jsem přivez originál, prostě originál VW. Jo, oni vám za to naučtou pejce, že si přivezete vlastní díl, to mě jako fascinovalo. Tak jsem říkal, to je jako to je hitparáda tohleto. A tam žijou díleři, no, to se řeší teď pořád, že to jako musí s tím něco udělat, jako nepůjde to, víš, kolik se pod tím živí baráků a nejhorší je, že tam ty díleři mají většinou lidi, kteří prostě těmu tu nerozumí. Ty třeba přišel já nadšenec, jo, tak jsem věděl, kolik to má kilovat, kolik krouťák, jako těch spalováků, jako mladý. Oni vůbec nevěděli, jim to bylo úplně jedno. No, to, jako, no, on se to sedne a on ani neví, s čím jde. Říkám, a co tenhle máte za motorizaci, on to kolikrát neví. Říkám, já měl výhodu, že ten týpek, jsem prodával tu oktávku, tak ten jako asi trošičku nadšenec byl, protože on měl RSovou Fabču, tak tu si zase myslím, že si úplně jako nekoupí člověk, kterýmu jsou ty auta ukradený. Ale je fakt, že ten můj kamarád, ten šéf, tak ten se ho tam na něco ptal, na nějakou technickou věc. A nachytal ho s něčím, to mě jako bavilo. Mě mrzí, že si nepamatuju, co to bylo. Řešili něco,
nějakou anténu na GPSku vzadu, myslím, v tom okně, tak on se ho ptal nějak, jak to funguje, ten protože to samozřejmě nevěděl, no, to což jako už to už jako moc, ale on z toho, tak jak ten šéf z práce z toho tak jako špatný, že jak to sakra může nevědět, když to prodává. To, nějako... no to ještě říkám, to občas jako mě to překvapí, a, ale mě zrazuje u těch elektromobilů, to je škoda, že přijdeš a oni prostě ti začnou říkat, jak to slepá ulička, ty řekneš, ale já chci elektromobil, oh, no jo, ale to jste jenom vy nadšenci, říkám, mě nezajímá, tady ty ostatní, dobře? A oni ti to nechtějí ani, oni to de facto nechtějí prodat. Ale a já nevím, a Porsche 911, jako to si kupuje někdo z rozumu? To se taky kupuje nadšenec. No, ale tak tam jsou za to, víš co, tam má v tom ten zvuk motoru a vůně. No dobře, ale já jsem jako nezažil, že jako bych přišel do showroomu Porsche a kdyby tam mi to koupili 911, a to si nekoupíte. To je pro rodinu na prd. To je, tam nedáte dozadu, jo, vozejk, v tom případě. Má to vůbec zadní kufr Porsche? Já ani nevím, on má vepředu tam ten asi, tam něco má. No tak ten je stejně velký jak tenhle, takže k ničemu. Myslím, tam není nic zadu, to jsem ještě do týdne cenářského. Tam máš motor. Tam jak, já jsem se tam nic, že tam jako nic není. Já jsem se to nejde ani otevřít jako vzadu. Že tam jako ani jako na ostřikovači, jako tam člověk jako nevolí. Ale dojezd nebude nic lepší, jako já si myslím, že já dojedu s Y-kem víc jak ta 911, když no jako když to 911 pojede pilu, tak já si myslím, že tak jako 300 km a na konec, no. No, to možná 400. No, ale tak jako dojezd, hele, já nevím, jako já už upřímně, já už jako jsem fakt, jak mám jako sklonek té aroganci, tak jako mě, když se někdo ptá jako na dojezd, tak já už jako, já nevím, jestli to můžu říct, ale já jsem jako ozbrojený a já v tu chvíli už tu pistoli nemám u sebe. Protože prostě jako to... Ale už to i automobilky uvádějí, že víš, že je sranda, no. Že oni třeba u dieslu uvádějí dojezd. Ale mě úplně jako ištve to, že ty automobilky prostě úplně naskočily na tu retardovanou horu, že oni prostě, a budou elektrické auta, které budou mít dojezd 1000 km. A k čemu? Abych sebou vozil tu novou baterku, kterou využiju prostě dvakrát za rok. Je to škoda, no. Že... Já jsem s tím autem jel během posledních 14 dnů dvakrát do Brýna a zpátky, to znamená dvakrát 1000 km. A jako... Když jsem se vracel zpátky, tak jsme jeli s Hyundaiem Konou, s tou verzí s menší baterkou, 100 kW. To auto ujede na nabití, prostě s tím jedete nějakých 115 km za hodinu, ujede 220 km za hodinu. Co mě na tom autě sralo, je rychlost jeho dobíjení, protože ta je bídná. Tam jako, jo, opravdu Tesla se nabije prostě za 35 minut, máte nabito přes 80% a jedete k čertu. Tahle ta sranda se nabíjí 50 minut, tak jako to už tam jako beru, že to je otravný. Takže jestli ty automobilky chcou na něčem zapracovat, chceme rychlo nabíjení. Chci prostě za 20 minut mít z 10 na 80%, abych mohl prostě jet. To jako OK, do tohohle prostě beru, ale vykašlete se na větší baterku. Kdyby tady byla baterka o 10 kWh menší, že bych ujel o, já nevím, o 50 km méně, mně by to bylo jedno. Já to nepotřebuju. Já to, tuhle tu věc, to je, já jezdím hodně. Pro malej chauč, že se to neřeší, protože to jsou auta do města, taky u kaktusu. Ale kaktus má 13 dojezd, to je masakr, to nefunguje, jako jak má, vypne se mi, vyhrožuje, ale 13 dojezd, ale ty malé auta to nepotřebují. Naopak tam může být 200 dojezd a to. Pak ti to stačí. No. S elektroautem nedojedeš, protože máš malou baterku, se spalovákem nedojedeš, protože se to posere. Protože... No, to sedí. Ale to RS, to jsme štěstí, protože tady je kluk, já jsem nechtěl pak na video, protože by Škodovka se zbláznila. On má asi 12 tyjo, závad, on prostě koupil auto a 2 roky ho nemůže používat, nebo rok, já nevím, jak to má dlouho. Ale jo, a pořád v servisu a oni mu nedokážou říct, že mi vyměnili i tu celou jednotku řídící, všechno a furt to nefunguje. Ale já jsem tam měl problém, já jsem to teda zapomněl zmínit, tak jsem tam měl problém, že když jsem to koupil, tak tam se prostě něco stávalo v tom infotainmentu, že prostě jednou za čas, třeba já nevím, jednou za 2 měsíce, mi prostě přestalo fungovat audio. Ne rádio, audio úplně. Takže ty si jel, jo, a prostě CarPlay, super, všechno tyhle ty věci, nebo já mám Android, tak v mým případě Android Auto, všechno tyhle super věci, Spotify, super, pustíte si ho, ale ono to nehraje. Nehraje vám rádio a OK, tak jako tu cestu do té práce hold jako přežiju bez toho zvuku. Jenže vám někdo zavolá, vy si ani nezavoláte. Protože ten zvuk prostě nefunguje. Odpojit mobil a takhle, jak to snad ne. Já když jako vidím někoho, tak tyhle to... Jemu tam, na handsfree a položit si... Fakt ten kluk tam měl takových problémů a on už se snad soudí ze Škodovku, že mu normálně řekli, opravdu my to nevyřešíme a už jako to vzdali a normálně se s nima soudí, protože on nemá ani auto, ani to a furt mu půjčovali náhradní a půjčili mu Superba, to byla sranda, že on měl asi taky 3 nebo 4 000 na to a nechalo to na dálnici. Jemu se, jak vypínala ta oktávka RSO, tak i ten Superb se mu vypínal, to jako... Nevím kvůli čemu, už tam, co tam bylo. Ne, já říkám jako ten software v té oktávce a to mě jako pobavilo, že skrz tyhle ty problémy, co jako říkám, když jsem popisal tomu v tom servisu, tak víte, co mi ten prodejce řekl? Nebo ten servisák? To patříte mezi ty šťastnější!
dík, brácho, to, jako, to jsem potřeba slyšet, no, to jako to super. To se tak neprezentuje, no. Říkám, tohle mě mrzí, že fakt lidi se taky napálí, ale moc se to neprezentuje, to sedí no. Nám jako tady ty věci. A ono a mě jako na tom pobavilo, jako mě hrozně baví, že já sedím v tom nejméně spolehlivém autě na světě, sedím prostě v Tesle a ještě čínská kvalita. To si chtěl, jsme řekli, že právě tady je Čína, jsme no. Na tom líp, protože Břeťák, to jsme se bavili, tak má tu USA verzi a tam teda bylo do svěcí. Ono to jsou ve výsledku třeba prkotiny, že vám do sebe naráží stěrače nebo někde něco blbě udělali. Teď na křivo přilepená střecha, že nemůže dát příčníky, takže, ale jako znepříjemní to hodně život, tak to, no. To taky bude video takový ne tak pozitivní, to dostaneme zase z druhé strany asi od Tesly vynadáno od komunity, ale je to tak, že my budeme ukazovat to, co je, a tady, jako já nevím, ty jsi měl tam nějaký problém, řešil jsi to? Žádnej. Já jediný problém, který řeším, nebo ani nevím, jestli to je jako problém, tak se mi prostě jako stává, nevím, čím to je, ale od nějakého updateu, asi dva updatey zpátky, se mi prostě stalo, že té aplikaci trvá strašně dlouho, když jsem na LTE modulu, než se mi prostě spojí s tím autem. Když jsem doma na Wi-Fi, tak se to spojí hned, tak je to prostě do 10 vteřin, nebo do 20, neplácám. Ale prostě, když to auto jako třeba stojí v práci, já si sepnu topení, protože jako elektrické auta netopí, tak mě baví, že já do toho auta sedám v tričku a vidím lidi se spalovákama, jak mají takhle ten průzor, tak je těch 10 cm čtverečních, koukají takhle v té bundě navlečený, klepou se tam, je tam drahý pes, já tam sedám prostě v tričku a paráda, ještě jedu. Tak tohle, tak jo, ale prostě štve mě, že když jako si v práci chci pustit to topení, tak jako té aplikace trvá třeba prostě 2 minuty, než se s tím autem spojí a to nedělalo a nevím, čím to je. Jestli se to nějak jako ten modul pokazil, nebo jestli tak, to se to nějak jako zhoršila, nevím. Je to od té doby, co tady naskočila tohle ta ikonka, že to nějak posílá tu polohu, tak nevím, jestli no, nějak jako předtím. Zkusí pak přes ten servis a tam dej servisní požadavek, aby ti řekli, viď? Ale nevím, ono to jako říkám, je to 2 minuty, já jsem si prostě říkal, že se tím u počítače zapnu to, koukám, než se to spojí a jako tolik mě to netráví. Je to třeba voser, teď jak jsi šel jako k tomu autu, tak já jsem to chtěl odemknout a než tam došel, čekal, tak se vrátil zpátky, protože se to prostě furt jako neodemklo, tak jako v tuhle tu chvíli je to jako voser, ale jinak mě to jako nějak netrápí, to říkám. To zažívají jinde pořád, no. No, ale říkám, jako u té Škodovky, hele, já jsem to měl, jak jsem vozíčkář, tak já mám vlastně problém si to auto oškrábat. Nehledě na to, že to ani škrábat nechci, že si prostě poškrábete v okno, je to taky jako naprd. Jo, takže jsem si prostě do té oktávky dal nezávislý topení. A prostě jako, jo, vy si za to zaplatíte, to nezávislý topení stojí 33 tisíc korun, nebo kolik to byl příplatek. Škodovka za tu aplikaci, abyste tam jako měli to Škoda Connect, tak to je placená služba, to není jako útesy, že to je zdarma. Jo, to je placená služba, za kterou platíte, ty vole, teď nevím, 2,5 ročně, nebo kolik to bylo. Ono je to trošku složitý, protože já jsem to platil, jakoby v konfigurátoru jsem to dal nějak, že to mám na ty 3 roky a já teď nevím, jaká tam byla ta cena, ale myslím, že jsem to počal, tak to vychází asi na 2,5 ročně. Takže jako docela drahá sranda a v zimě, kdy prostě jako chcete si to topení pustit, ono to nefunguje. Jako ono to ne jako, že to funguje, ono to prostě nefunguje. Vám ta aplikace se buď jako kolečko, nekonečné načítání, nic se nestane, anebo prostě si to zapnete a ona vám napíše, že auto neexistuje. Nějak neexistuje, já ho vidím, stojí před barákem, já na něj vidím, na to auto. Nebo že si myslíš, že to udělá, neudělá napak, že jo, tak jako ty to no. Tam dáš a neuvěříš to zpátky. No. Jo, pak se mi prostě stalo, to taky vtipný, jo. Pak se mi stalo, že já jsem měl jeden čas 2 telefony, měl jsem Android, měl jsem iPhone. Tak to zapnu na Androidu, tam to nefunguje, zapnu to na iPhoneu, tam to funguje, tak to zapnu přes ten iPhone, dobrý. Pak to si chci podívat, jestli to pení zapnu, zapnu to na iPhoneu, ono to na tom iPhoneu nefunguje. Tak vezmu Android, na tom Androidu to funguje. Mi dva, no. Na základě, a pak je úplně vtipný to, že vy vlastně no. Jako ta aplikace prostě nefunguje, takže vy vlezete přes web, jo, přes webový rozhraní, dáte si Škoda Connect nebo jak to tam je, tam se přihlásíte, tam to auto normálně vidíte, jenže tam to auto nejde spravovat, tam ho jenom vidíte. A taky zapnu tu aplikaci, říkám, dobře, jak už se to probralo, ne, aplikace furt nejde. Co to? A tohle ti, to je právě dobrý, že si zvykneš u té testy, jak to, a taky, že auto na no. Tebe neřve, tady sedneš prostě a jedeš. A tam třeba odkliknou, že nebudeš přejíždět koťátka, nějaký ty upozornění. A strašný věcí, nebo to nechce, víš. Že to zapneš, do toho sedneš, zapneš a ti to napíše, že dobrý den uživateli, Jan Pokorný, chcete něco? Tady pokoj, já chci jet prostě, proč tady musím něco klikat? To mě ničilo, třeba, myslím, že u Kia jsem měl problém, že tam snad zamkneš, odemkneš. A jakoby po tom zamknutí nebo odemknutí ti jde odpojit port asi 10 vteřin. Ale neuměl jsem to ukončit tady. Tady musíš snad snížit nabíjení, jako klikat na 0 ampér, aby ti to pustilo. To jsem byl z toho taky o to. Ale když to nevíš, jako kdyby mi nezavolal uživateli, který to používá. Já nebyl schopný tady odpojit auto z nabíječky. Já na to čuměl. To jsme teď řešili u toho Hyundai, jak jsme ho přivezli, protože já jsem se trošku bál. Naštěstí doma na wallboxu to funguje, protože tam je přes tu aplikaci, že si kliknete na moje ukončit nabíjení a ten kabel jde odpojit. Jenže já nemám apku, víš, jak já mám přený auto jenom s klíčem. Tak... Jasně, tak říkám, to
jak já jsem v infotainmentu jsem to taky nenašel, kde ta možnost jako je. A koukal jsem se právě na toho tvýho oblíbeného Martina z nejrychlejší Tesly. Jo, to je stokrát. A když jste stál tu Hyundai Konu, tak on taky byl stejný, že v tom infotainmentu to nemohl najít. A já jsem si říkal, a tak výprd, no ne, já jsem to tam taky nenašel, přesně přes tu aplikaci. A ono, jako doma na Wallboxu mi to fungovalo, ale když jsem byl na těch superchargerech v Německu, tak jsem to musel vypínat přes ty superchargery, protože když jsem dával na mobilu, ukončit nabíjení, tak se to nabíjelo furt. Což ale bylo taky vtipný, protože jsem nám tam naskočil jeden takový bug, že já jsem to nabíjení jako ukončil přes to auto, ono se to nějak jako pokecalo špatně, ta aplikace to ukončila, přestala mi to účtovat, ale to auto se nabíjelo dál. Tak jsme tam ještě hulku počkali. To možná víme, jak to nabíjet. A to není špatný, to je taky dobrý bug. Takže tenhle ten bug se mi jako líbil, to jsem se jako nezlobil. A kámo, tak pojedeme a já, vydrž. Není kam chvátat. Skalibrovat články hezky. Ne, my jsme měli nabít na nějaký 80%, takže tam jako ještě bylo kam dobíjet. A Kát už to pak jelo pomalu, ona se ta kona fakt nabíjí jako bídně. Ona se v těch procentech se nabíjela snad 22 kW. Jo, to už jako opravdu, to už tam jako... A to ještě je dobrý, no. Pak když už zapadne na 4, jsme zem... Jo, tak, to je, tak zase... tohle je maximální rychlost nějaká, že jo, 22 kW. Čau, hofy. To a když já pak na to koukám 3, 5, to říkám, je... No, tak ten jako občas dávají pěkný čísla, no a pak vždycky se mi líbí, no ale to máte tady Tesla, co ukazují tě 80, víc, nebo něco takový ten screen, jak je člověk šťastný, že chvíli nabíjí víc. Ale tady, když předehřeješ, tak asi dobrý, no. To zase můžu, buď to tím, když to máš navigaci, anebo zase, já mám v apce a na tlačítkách, že si dáš precondition sám, že když jedeš na cizí. No, to ještě třetí věc, která by se mi jako strašně líbila, protože mě trošičku, tak ono výhoda, že u nás jsou jenom Čezy a ty nabíjí 50 kW, to nemá cenu jako předehřívat, jo, to 50 kW tady pojede vždycky. Ale co mě jako trošičku zamrzelo, že třeba jako tady v tom softwaru Tesly není, tak je to, že já když si nastavím jako tu nabíječku, kterou ta Tesla nevidí, tak já mě by se třeba líbilo, kdybych si mohl jako říct, hele, jo, v cíli prostě je nabíječka, chci, aby tam jako v tom místě, kde budu, protože jako druhá věc je tlačítko, já toho tlačítka úplně fan nejsem z toho důvodu, že já na to zapomenu, když tam pojedu, to prostě vím, jo, že na to prostě zapomenu to dát, takže mě by se líbilo, kdybych mohl dát prostě... Precondition, no? Mám prostě v té apce, to jsou ty sexy buttons, jo. Zase? Precondition a nahřej se ti? Ty si můžeš tohle udělat i tenhle ten, ne? Jako no, že dáš takhle, klikneš na display a máš takhle display jako normálně autodisplay. Ale je dobrý, že tam máš právě teď už jenom klikneš precondition a jak nabíjíš, tak se ti to automaticky vypne. Což mě zase zarazilo, že některý auta to dáš, to a po nabíjení už to není potřeba, že jo? A zahřívá se ti baterka dál, musí zase vypnout. Takže to pak žere zbytečně, že tady by se to mělo ukončit tím, jak to řešili, ale doufám, že jo, no. A Tesla bohužel to je, nejde to, ne? Nebo co? Nejde prostě dát precondition někde v menu, v servisní obměně. Já jsem to nenašel nikde. Já právě nevím, no. To jako, myslím si, že ne teda. A když jsem to právě procházel jako různě na Facebooku, ty fora, tak tam právě doporučuju akát ty sexy buttons, že ty to jako umí, no. Právě, že no. To je zatím možnost. A proč to nepřijde i updatem? To mi no. Jako myslím, ale jako že... říkám, no, že jako, tak jako takhle, oni ty sexy buttons nejsou jako natolik drahý, když máte takovýhle auto, aby si je člověk jako nedokoupil, nedodělali tam. Spíš jde jako o to, že mě se prostě, já jsem dodělal tady dozadu ten display, ten jsem dodělal vlastně jenom kvůli tomu, že když je někdo vzadu a chce si nastavit klimatizaci, tak vlastně musí říct mě. A to jsem říkal, že je takový jako napr... Teď tam jsou hodiny, no ono se na to musí mačknout. Tady máš celý displej, takový ten menší takhle. Jo, jo, já jsem ten velký nechtěl, protože on ten velký omezí průtok vzduchu. Jsme měli člověče taky s velkým tím, že s velkým, ale on je takový jinak vytvarovaný, že tam má taky takové průduchy jako původní skoro. Tam je blbý, když, jak říkáš, tam zůstane čárka, to mi nedává smysl, pak to jako dozadu nejde, že jo. No, takže to jsem jako nechtěl, tak jsem koupil tohle ten malej a i se mi líbí, že on vypadá, že hele, každý, kdo to viděl, byť je to Čína, jako to auto. Tak je taky Čína. Tak byť je to Čína, tak ježiš Maria, už zase sedíme. Se vypínáme, ne? Sedíme dlouho. A to sluníčko znamená, takhle byl no. Jsem se. Tak jako všichni říkají, že ten display fakt vypadá jako Vorego, takže mám jako radost, že jsem to auto úplně jako nedojebal, protože mě se jako, byť jsem začátku jsem s tím jako trošičku měl problém, než jsem si tu Teslu koupil, že ten minimalismus tady jako fakt jako extrémní, protože tady jako kromě té televize není nic, to je fakt jako vykradený byt a televizi tu nechali, protože byla moc těžká, když si mě chtěli srát, byla předělána ke zdi, tak to jsem dát nebudu, tak zhodně všechno odnes, nechal tam tu televizi, ale jako říkám, fakt jsem se na to zvyknul a říkám, teď jak jsem sednul do toho mamky Hyundai a teď tam takhle vidím tu displejádu, tak říkám, panebože, proč? Byl by zpátky, my to mají udělaný na tady tom, jak u toho Apple, a teda Apple tam jsem šel na rok a nevydržel jsem to, protože
Já zase potřebuji taky ty věci, že si individuálně něco řeším, třeba já nevím, oni, tak si kupte Apple počítač. Já říkám, já potřebuji diagnostiku na auto, a vy to tam nemáte prostě, nemají různé věci, těžba, že jo, krypto, mě to jako, to je sci-fi asi u Apple, takže to je prostě jenom tak jako pro uživatele koncový spíš dost na tyhle ty věci. Ale tady mi to vyhovuje. Ono je to, podle mě ten Apple je hrozně fajn jako pro člověka, který prostě chce, aby to fungovalo, nechce nic moc řešit, jo. Já jsem Apple hrozně chtěl, protože mi se strašně iPhone líbí jako designem. Jako fakt se mi ten telefon jako líbí hodně, korty hranatý, jak se k tomu teď vrátili od té 12 nebo od kdy to je, tak jako jsem to strašně chtěl, teď vlastně ta 15 má C-čko, já jsem o ní uvažoval, ale mě prostě nesedí ten systém, jo. Mě prostě vadí, že já mám doma poskytovatele internetu na hovno a ono to prostě čas od času jako vypadne a já mám na telefonu neomezený data, tak já dělám to, že já to připojím, ten telefon připojím k routeru, na mobilu si nastavím prostě hotspot přes USB kabel a jedu vlastně jako internet na data z mobilu, jo, a mám vlastně celá domácí síť, včetně jako disku mi prostě funguje, jo, protože mám doma ne NAS, ale úložiště síťový jako disk, NAS nemám, na to jsem chudej. Tak tohle, tak mám vlastně jako tohle a nemusím vlastně si to připojovat k tomu počítači, jo, což vlastně ten iPhone jako neumí, ten vlastně umí akorát, že sdílí přes Wi-Fi a já vlastně ve stolní počítači Wi-Fi nemám. Já nedělal nic jiného, než jsem se bavil s podporou u nich, protože furt něco, jak jsem to dělal na Windowsi, tak teď fotky mi ubralo kvalitu, on to nějak zkomprimuje, teď jsem to vytáhl z toho cloudu, tak já říkám, ty fotky mají jako desetinovou velikost, nebo úplně jako nesmysl se to, protože jsem si fotil co nejlepší. A oni, no tak jako to uživatelům nevadí, já říkám, mě to jako vadí, když mám pro rodinu fotky, které za 20 let si chci podívat, tak já nechci, abyste mě osekali jako ostrou hru. Já jsem na tohle to koukal a ono se musí stáhnout nějaký software. Ne, jejich, jsem měl externí, ten jejich, ale přitom to stejně osekalo. Já jsem pak měl nějaký úplně třetí zase stranu, ale mě se to zase furt odpojovalo, já jsem vždycky dal stahovat a zjistil jsem, že když to je větší než třeba giga, když je to video, tak jsem to vždycky kouslo. A když to bylo to, tak to na Windowsech šlo a já na to neměl nervy. Já jsem fakt furt jsem řešil telefon, pak zase jsem přešel a dobrý a to mám s tou Teslou, já nepotřebuju to auto řešit a potřebuji sednout a jet. A až na ty blbosti, jak jsme se bavili, že zase stěrače, tak prostě ve všem pohoda. Jo, ale hele, já to peru tak, že prostě to auto není dokonalý, nikdy nebylo. Je to furt prostě produkt, který jako vyrobili lidi, jo, a ty lidi mají jako nějakou představu, jak by to mělo fungovat a ta představa se vždycky nemusí úplně jako shodnout s tím, jako co chcete vy, ale jako díky tomu prostě zaplať pánbu, že máme kapitalistický svět a že si prostě můžeme vybrat. Jo, prostě jako nesedí vám Tesla, fajn, jsou tady jiný značky, je tady Enyaq, čau Hofi, je tady Bavorák, je tady Mercedes, je tady, ježišmarja, nevím, ty Korejci, ty za mě dělají hrozně dobrý auta. Jo, jako fakt, jako když člověk jako nepotřebuje ten výkon a no tak oni vlastně Kia EV6 GT je docela jako střela brutální, tak jako tu bych možná... To mě bavilo, no. A tam trošku ty upozorní, jak říkám, ty já jsem nebyl zvyklý, jak furt to auto po mě chtělo, víš, jak se tady odvykneš, vystoupíš, no, je to taky tak to prostě, mě trápil. No, je to jinak... taky auto prostě jako postr, mě ta Kona taky přijde, že jako pípá víc, než by musela. Ale tak když seš uživatel, který to používá, tak to ti to nedělá, protože ty víš, že když vystupuješ, tak máš něco udělat, aby to nedělalo, víš, nebo jo. Tady prostě nic, jdu a ono se to zamkne. Já jsem teď měl i problém, že jsem měl ty klasický klíč, já vždycky odešel. Já přišel a zjistil, že tam má kamery všechno a že se to vlastně nezamklo. Kvůli tomu, že já jsem neměl v kapse ten klíč a mám jenom ten svůj mobil, víš? A to jsou takové věci, že to pak nedojde, jakoby, protože to nemáš najetý, že jo? Jakoby přemýšlíš na něčím jiným. No já říkám, hele, já kdybych jako z jakéhokoliv důvodu nechtěl Teslu, že bych se jí třeba bál, nebo by mi neseděla toho svojí filozofií, čímkoliv, tak jako já bych hele, asi fakt šel do těch jako Korejců. Jo. Mě ten Volkswagen, byť jsem ho jako, jsem se ho zastával, protože prostě, hele, i když jako někdy udělal jako ty faily, jo, který mě prostě jako štvaly a ten poměr cena výkon u nich je už jako fakt příšernej a vůbec teď s tím softwarem jako to je strašný, já jim ale přesto fandím, jo, prostě je to automobilka, která za prvý živí Škodu, za prvý jako hned vedle nás, tu filozofii mají tak nějak podobnou, mně se ty auta jako tou svojí filozofii tak jako po většinu času jako líbí a v těch spalovacích autech, než se to teda jako takhle pokazilo, tak hodně dlouho platili, že to je takové jako, když se si vyloženě nekoupili fakt jako nějaký prostě špatný motor, což jako ty lidi, co se v těch očkách pohybují, tak to jako ví, který to jsou, tak to auto platilo za takový jakoby dobrý poměr jako jo, kvality a prostě jo, toho, co za ty peníze jako dostanu. To auto se dalo prostě poměrně jako za hezký peníze spravit, ale prostě říkám, no, dneska s tou cenovou politikou oni se tomu úplně jako spronevěřili a já říkám, že já o Volkswagenu teď jako hodně dlouho uvažovat nebudu, jo. Když jsem prostě vybíral pro mamku mezi tou ID3 a tou Konou, hele, ta ID3 za ty peníze, to je fakt jako strašný.
Já jsem ještě neměl zkušenost, ale jako no, tak, ta cena, že jo? Tak si udělej, jako fakt, bys jinak, no. No, tak já jsem to auto viděl z fotek a z těch fotek jsem jako fakt byl špatnej. Já jsem myslel, že to auto jako reálně sedneš, tak jako tak to bude ještě horší. Protože jako ať se nikdo nezlobí, ale tyhle to auto stálo milion, nebo já nevím, kolik v tom Německu bylo nějak levnější. Ale vy tady místo tyhle jedný celý prostě robustní věci, máte takový ty dvě strany, prostě taky ty, které vypadají prostě, jak když to ukradli v Číně někomu a tak je to ty sedačce jako narychlo předělali, jo. Sedačka prostě v taky jako z taky hnusný látky. Ty vě, mě nevadí, že ta sedačka je látková, ale ty vě, tak jako... Nepříjemný, věď? A kolikrát jsem zažil, že auto, ty nechceš jako... Aby se tomu nemohl vydržet celou dobu, že? No. Já mám pak husinu, no, ale, jako, ale no, já se říkám, já jsem to dělal na fotkách, tak jako já nevím, jak třeba ta sedačka jako je pohodlná, ale je prostě hnusná. Jako fakt je to, ten interiér je fakt jako hnusný. Jo, jako když jako jo, když koukám takhle před sebe, ten budík a ten display tady, ten infotainment, to se mi jako líbí, s tím problém nemám, ale prostě jako ty sedačky, ty dveře, ta výplň, jo, a oni si stěžují, že nejsou to schopni, to auto schopný levně vyrobit, proč na ten volant dávají ty dotykový nesmysly? No, já jsem viděl tu ID7 no. Na tom, na SL to vypadalo pěkně, no. Tam už se zase vracej, jenže mi to trošku přišlo, že to je ten, jako, to vzali ten Volkswagen a začali z něj dělat Teslu, že začali tady no. Jako ubírat a dosi ty linky, dosi to připojí, no, ne, taky zvláštní. Ale no. Jako oni, jako by měli, jo, protože oni, mě přeže to jako, že ten Volkswagen vůbec není tu elektromobilitu schopný jako správně uchopit, protože prostě vy ty elektrické auta nemůžete prodávat jako spalováky, jo, vy nemůžete prostě prodávat jako různý výkonový verze a když jako to auto je jako de facto stejný, tak za ní prostě chtít o 250 tisíc víc. Už jsem přístup, ale mě už docela no. Na to koukají lidi, kupovali někdo, jsem moc rád, když vezmete na referál, tak kupovali na mě, do Sauce prodalo, teď už to asi nemám, že tam nějaký limit jakoby roční. A jako tam jsem si chtěl půjčit auto, napsal jsem jim vždycky nic. Teď jsem se tam bavil s manažerem, on, já na to dohlídnu, pošlete mi kopii, poslal jsem to těm dvou, ani se mi neozvou. Jako. Tak říkám, jako když to nechtějí ukazovat, a mezi lidi mají tam tisíce schlínutí, může víc lidí na to říct názor, jestli se bojí zrcadla, nebo jestli jako jim seš jedno, ale oni nejsou zrovna v situaci, kde by teď mohli jako říkat, ale jako nebudem půjčovat nějakým smoulovi. Ale víš, jako. Oni mají pocit, že jo, oni mají pocit, že si ty zákazníky můžou vybírat. Jako, trošku mi přišel ten posl... A druhý tam byl takový pán, jakoby, že na Esanu se baví. Já říkám, jo, dobrý auto, fakt jako jsem tady pochválil, jako pěkně zpracovaný, tady by mohlo být víc místa jakoby vzadu v kufru a není tady ten Frank, bohužel, co jsme zvyklí u Atrombu, a on ke mně tak přišel úplně, že říkám, ježišmarja, co jsem udělal. A on, no jako to je úplně nesmysl, jako proč bychom dělali Frank, a já říkám, no třeba protože tam máte dalších 100 litrů, když jedu s rodinou a dám tam věci. A on úplně mě přesvědčoval, no, že to ale, je špatně, že to no. Chci a že jsem já vlastně jako hloupej, že, ale že hlavně, chci Frank. No, ale tohle, hlavně ten Frank, jako takhle, není to věc, kterou bych se jako řídil, ale ten Frank je strašně užitečný ve chvíli, kdy právě jdete někam dál. A vy si tam dáte jako ty kabely, jo, když máte vzadu prostě hromadu krámů, tak vy nemusíte prostě jít do kufru, něco tam jako lovit, zase otevřít ten přední kufr. Já tam ty kabely všechny mám naházený. Mám tam daný ten na 230 V a mám tam daný ten typ 2, taky ten. Ale já ani nepoužívám, takže jako de facto na kabely nepotřebuju, ale no. Mám tady tu krabici celou na natáčení. To se mi úplně hodí, tam celý, ještě k tomu něco přidám. A to samý pod ten kufr, takže uložený prostor se vždycky hodí. A to je spíš o tom, že jako jim tam něco překáží, já to chápu, že tak nemě, ale jak mě úplně přesvědčí, jako že to je úplně asi pitomost, že my jsme úplně, skoro jsem byl já ten blbec, jako proč my bychom jako uživatelé a oni, a proč my bychom to jako, víš, proč bychom se jako přizpůsobovali nějak jako požadavkům hele, těch lidí, se, kterých jako to je stejný, jako ty vole, tak jako já nevím, tak uděláme obrovskou kapotu, protože prostě dřív tam byl motor, ale tady jako motor nepotřebuji, já když to auto jako je dlouhý, tak ať je prostě pro posádku. Tam je dost věcí, než jako je to otevřeš, no, oni tam právě třeba mají udělanou tu klimu, nevím, něco jim tam překáží, že je tam moc věcí jako rozměrnej, že tu třeba, podle mě to je třeba ta klimatizační jednotka, nějaký to chlazení prostě motorů, baterek. Mí tam nacpou různé baňky a jim se tam prostě nevejde. Já to chápu, ale říkám, to mě úplně přesvědčil, že jsem vlastně já úplně jako blázen a zlej a ne to, že to tam chci, víš, jako nevím, no. No mě jako třeba pobavilo, já říkám, jak jako jsem fanda těch bavoráků, ale prostě teď nějako štve, že ty bavoráci, jak jsou předělaný spalováky, tak mě prostě štve, že jakože nemá ten přední kufr, říkám, to bych ještě zkousnul. Ale mě prostě jako co mě štve, tak je to, že to auto tak je prostě stavěný, že dopředu se dává prostě šestiválec, nebo do té pětky možná ještě i osmiválec. No tak prostě, tak ten ta kapota je prostě jako obrovská, to auto je dlouhý, ale vy vevnitř jako ten prostor nemáte. Já věřím tomu, že tady toho prostoru jako reálně je víc. Jako ty lidi, já třeba jsem se trošku bál, protože ona ta trojka je známá tím, že jak má tu baterku v podlaze, tak ona tu podlahu tady vzadu má, vejš. Tak já jsem se bál, když jsme tehdy jeli kamádovi na rozlučku prostě do Plzně, tak jsem vlastně tady vzadu vez tři lidi a já jsem se bál, co mi na to řeknou. Hele,
co, na co nadávali, tak je to, že vlastně, když tady seděl jako klučina, tak mu to vlastně jako klimatizace foukala na citlivou oblast, řekněme. A ty ostatní vlastně tak ty nadávali, že jim jako je vedro, jo. Tak jako na to se stěžovali, ale na pohodlí si nestěžoval nikdo. To měl sukni, ne? Cože? Že to měl sukni, ne? Ne, tak my jsme jeli v létě, tak jako měl kraťasy, takže mu tam jako... Ale tady, já nevím, jestli nemáš víc místa na výšku, jako na rovinu Highland, co jsme se bavili, jak si přetěl sednu, tak možná, tady jsou sedačky hodně zalomený dolů, že tam ty jsou víc postavený a že fakt jako velký, třeba jako dvoumetrový chlapy nebo takhle, jak mám, tak je víc místa tady. Jako neměřil jsem to schválně můžu někdy zkusit změřit, ale nebo mi možná v obě. A že vypadá, že tady je trošku víc místa jako u Highlandu, že tam ještě ubrali a to trošku už vzadu je takový, jako dobrý, sednu si tam já, když mám hlavu na stropě, třeba tátu bych tam nenarval, že to je blbý, dvoumetrový lidi prostě problém a tak je, ty jezdí vepředu. Ale opravdu, jak říkáš, pojede vás pět nebo čtyři a už je to nepříjemný. No, no ale bychom tady ale právě problém jako v těch pěti neměli, jo. To byla prostě pecka, že já jsem se fakt bál, co mi řeknou a oni, hele, úplná pohoda. Jediný fakt, na co se stěžovali, že prostě ta klimatizace, jo, že prostě nefoukala úplně optimálně. Tak já jsem tady nějak jako ladil, nějak se mi to jako nakonec podařilo, že to jako bylo v pohodě, ale jako prostě trvá to, jo. Je jako proto jsem tady dodělal ten displej. No, proto jsem tady dodělal ten displej, aby se to prostě mohli nastavit sami, protože on jako když to člověk jako nějak ladí a teď jako neví, že jo, co oni vlastně chcou, tak je to taky jako trošku na prd. Ale jako říkám, jako nikdo si nestěžoval na prostor. Jo, na prostor byli všichni jako nadšení. Takže říkám, jako jo, to mě prostě štve na těch předělaných spalovácích, že prostě tam, jak se prostě počítá, že se dopředu prostě narve ten velký motor, jo, kort u aut jako bavorák nebo tohle, nevím, no myslím si, že už by jako pomalu mohli představit jako něco jako fakt elektrického, protože třeba já vím, že udělali, že ta i3, tak jako kdo s tím měl, tak na to auto jako pije jenom chválu. Já jsem ostatně, pro mamku ji původně chtěl, nakonec jsem se na ní vyprd z toho důvodu, že ona je z karbonu a když to auto zažije nějakou jakoby větší nehodu, tak je v podstatě jako na vyhození, protože oprava je tak drahá, že to vám žádná pojišťovna nezaplatí. A druhá věc, že to má takovej, ono to má vysoký pneumatiky, ale úzký. Takže taky ty pitomy a typický rozměr, ty pneumatiky jsou drahý. Jo, na tu konu jsem vlastně mamce koupil zimáky za, já nevím, kolik stály, já to nechci říkat, ona to bude vědět, tam jsem se na ní šetřil. Taký savy. Ne, jsou to vredeštajny, ale tohle, ale tak ty jsem koupil a to je rozměr 215 na 55 R17. To moc na spotřebu nebude nic moc, ty vole, víť, jako, že ale to žere, zrovna. Žere stejně jak tohle? Jo. No, ale tak na jako, to, že tako... na to malý auto, no. Ale jako myslím, kdyby měla nějaký úplně eko gumy, víš, jako s dojezdem asi tam bude rozdíl, no, ale jo, ale ona tak po jako, městě, no, to... tak jako takhle, ona s tím jako z té bude zít jako takým jako způsobem, že já to, co počítám, já si myslím, že celoroční průměr, protože samozřejmě zima těm elektromobilům nesvědčí, byť mi přijde, že tady se to nějak jako dramaticky nezměnilo, tak já si myslím, že celoroční průměr bude mít nějakých 18 kWh, jo, což jako je... Fakt? My máme 174 teď. To mě zajímá, jak to děláš. Ty jako teď, jak říkáš, ty to malinko devejš, ale není to nějak jako rapidní, že budu třeba u 20, ale my máme, ale fakt to je asi těch berlínských a nevím, jestli to ten Shanghai taky, protože tady byl chlap, on mi říkal 14-15, ten jak byl tady jakoby spánk, tak ty brďo, víš co, jako to je si... úplně nereálný. Já jsem s tím taky schopný jako jet za 15 a to se musím jako už hodně snažit a hodně krotit. Já jako akceleruju, jako fakt jezdím, no. To je divný, že potáhl jsem párkrát ten Bozex, viděl na videu, tak jako kam zvláštní, to mě jako udivilo, že Tesla jezdí fakt za levno, protože pak porovnávám ty jiné značky, tak super, ten Nissan Ariya fakt jako dobrý, ale má vyšší spotřebu o pár kilowatt hodin. Ale kdybych vzal třeba Enyaqa, tak si myslím, že budou podobně. Že jako, to je spíš takové, že já už jsem navyklej, tak to na ten výkon jako mě to fascinuje, že máme takhle nízkou spotřebu. No, já říkám tím, jak tohle, tím, jak vlastně ta elektřina prostě jako je levnější, tak jako mě to nějak jako netrápí. Jo. Nejezdím jako málo, kde jdu nějakou dálku, že jich potřeba ten supercharger, který prostě jako jsou dražší. Tak mě tak, jo, tak bych to třeba řešil, kdybych jezdil nějak víc a jezdil bych třeba, naučil bych se jezdit jako volně, a tím, že to nabíjím prostě doma, faktura mi ještě nepřišla, takže vlastně jezdím zadarmo, jo, bez fotovoltaiky prostě, dokud nepřišla faktura, tak jezdím zadarmo, tak mě to jako, mě to fakt jako jedno, jo. Hele, já jsem neřešil nikdy spotřebu, ani u spalovacích aut, mě tehdy řekli, jsem na toho bavoráka, tak mi, jsem si stěžil, že mi to žralo 10, a oni mi všichni říkali, no, tak teď pojedeš dálku, protože jsem měl tedy do Ostravy, tak mi všichni, ne do Olomouce, do Olomouce, tak mi všichni říkali, no, tak pojedeš dálku, jak tam ta spotřeba u toho dieslu klesne. No, tak prd, já jsem tankoval u nás v Budějcích, měl jsem půlku nádrže, tak jsem přijel, natankoval jsem plnou, jo, jsem do Olomouce, tam jsem tankoval plnou,
přímo, přijel jsem do Budic a tankoval jsem zase plnou, tak říkám, sakra, tady něco nehraje. To žralo jak protržený, ale fakt já jsem s ním teda letěl jak pitomec, no, s tím autem. No, jako mě bavil, no, ten bavorák, mě prostě ten zadní náhon, pak jsem si koupil tu oktávku, ta předokolka, to bylo strašně, se prostě zastavil na křiču, teď se prostě rozjel, teď prostě bylo trošičku jako mokro, teď si prostě do toho plynu a teď se prostě ten předek začal tak jako skákat, ježišmarja, ty to fakt jako ne. To je šílený, potom když už to máš návyk z něčeho jiného. No, a proto mě jako strašně tím, jako, že ta Tesla je čtyřkolka, ještě s tou trakcí, hele, jako říká se, že Tesla nehrabe, tak blbost, už jsem to zkoušel hrabe. Můžeš dát prokus tady, no. Že... No ne, já jsem jako nic nezapínal, ale jako když jsem za to vzal, tak jako hrábla taky, ale není to jako, že by hrabala, ale ona se tak jako, jo, že ten krouták prostě jako je moc a prostě ty kola jako se protočí, ale ona to ta elektronika hned jako zastaví a tu trakci najde, ale jako když jsem takhle vyjížděl do jednoho kopce prostě a ono tam bylo namrzlo, já jsem za to vzal a ono to jako tak jako a to auto jako cuklo do strany, tak jsem říkal, tuvo, jsem se trošku lek jako. Ona jak tu sílu má, tak jako to fakt jako umí zabrat slušně, no. Pak jsem ještě koukal na to Electrodet, ale ten už podle mě dělá moc jako sofistikovaný ty videa a už tam jako říkají taky informace, kde už se trošičku jako ztrácím, tak tam mě to... Mně se to opakuje, že už to nevydržím v tom, že na mě je to takový pomalej drive a jedu se furt ty auta, že už je jako no. Hafo a já na ně moc nepoznám, jestli má užitkáč nebo Porsche, protože oni se tváří furt stejně, dělá to samé. No, to... A když říkám, kdybych se ho vyříz takhle v té kanvě nebo v tom a měl jenom jeho, tak já ani nevím, v čem jede. Jako jestli třeba to má 1000 koní nebo 100 koní, víš, že mu to jako jedno. Ne, jako já chápu, že on tím, jako čím se živí, tak já chápu, že ten přednes jako takovýhle mít musí, jo, že nemůže. A tak říkám, na to je dobře, že některý lidé se dej tohle a podívej se, ale na mě už to umírnění, že jak říkáš, tak Hofi je druhá protistrana, tak se koukneš na něco sto, ale já už spíš jako koukám na tady takový nápadější třeba jako zkoušky, jak jsem měl třeba to topení, teď jsem dělal, tak mě u lidí se líbí, když se něco zkusí s tím autem, kde si ukážeme něco jako novýho, no. To jako když po každý jenom budu to samý jako takhle nalajnovaný test, tak porovnáš mezi sebou ty auta, ale porovnávat 600 aut, tak mě jako dvě budou zajímat, když se chci koupit, ale pak to padá u těch, že to už musí být skalní fanoušci, že chtějí fakt vidět u každého auta to samý, nevím, no, jako, a není jsou tam ani úplně testy, že třeba ta akcelerace není víc a brždění, mohl by to udělat třeba víc jako ještě technický, praktický, když toho to takhle baví. Mm. Ale to už je zase každý si najde tu svoji cílovku, no, že? Ale, já to střídám. No, a... Já říkám, já koukám stejně na všechny, protože mně se prostě líbí, že každý ten člověk má na to auto jiný pohled a když jako pak hodnotí nějakou stejnou věc, tak ty jsi schopný jakoby, jak to říct, si na základě to, co ti ty lidi jako řeknou, ještě jich jako víc na stejnou věc, tak si jako si schopný udělat nějaký jako smysluplnější závěr, jak ta věc asi bude reálně fungovat. Protože že jo, když máš jako člověka, který ho zajímá jenom jako výkon, tak ten může sedět zase sebevětší maštale, která bude akát jako silná a tohle je nejlepší auto na světě prostě, jo, ale jako že to auto reálně stojí za hovno, tak jako to se spíš nedozví. Takže já se koukám jako na všechny a říkám, třeba jsem pro mamku vybíral tu Konu, tak já jsem prostě koukal vlastně u nás úplně na všechny, kdo ji testovali. Jo, koukal jsem na toho Martina z nich ještě Tesly, koukal jsem na, pardon. Martin. Čau Martin. Koukal jsem na něj, koukal jsem se na ten F-Drive, koukal jsem se na toho Electrodat, koukal jsem se, už ani nevím, kdo je všechno testoval. Akrát na Slováky jsem netěl, protože mě nebojí poslouchat slovenština, a i nerozumím. Titulky, jako tam dávám. No, to já ne, tak. Říkám, je dobrý, že si uděláš víc nahoru, proto jsem říkal, ten Volkswagen měli to půjčovat všem a není jako tak dobrý, tak to auto třeba někdo úplně nepochválí, ale vidíte a vidí tam zase ten názor a oni mají i jako zpětnou vazbu, víš, že my ty auta kupujeme, tak my máme mít ten hlas jakoby a oni mají podle toho se přizpůsobovat a ne takový, tady máte auto a prostě budete říkat jenom, že je dobrý novináři a víš, tak když tam bude někdo, tak když pak už tam nechtějí půjčovat, to bude extrémně hanit, ale i když to haní u té Tesly, tak jí de facto ty kluci stejně dělají reklamu, jde vidět. Podle mě to chce na tohle nahlížet trochu jinak, no. Nedá se to dělat jako dřív s těma novinářema, že opravdu máš ochočený tady jenom autosalon a podle toho, kolik jim zaplatíš, tak ta automobilka tam buď to dá nebo nedá. A jednou tam řeknou něco na to špatně a ta automobilka to zatrhne. Víš, no, ale ten autosalon to je úplná katastrofa. Já jsem ho teda teď strašně dlouho nevěděl, jako několik let, jo, ale když jsem se na ně díval jako naposledy někdy před těma lety, tak mě jako zrážilo, že tam všechny auta, když jako hodnotí, tak oni snad mají všechny 90% plus.
No. Já říkám, ty jako tak jako tak to nikdo jako nikdo nevyrobí jako jako špatný auto, nebo jako já s tím oktávky jsem byl jako hodně špatný z toho infotainmentu. Jasně, tak jako nikdo bude říkat, ale tak měl sponzor pořadu, no, tak jako no, nemůžeš to mě, tam jako říct. Bavilo brutálně, sponzor no, pořadu Volkswagen, Škoda, Seat, ale a teď nemyslím, byla Audi. Jako taky dlouho jsem to nesledoval. A právě tam byl nějaký Mercedes S-ko, nevím, nějaká no, palva, ale fakt jako dobrý, užít všechno. A ten já nevím, tyva, tak to už má 93%. A pak superb, 99,9. Jako úplně, jak říkám, ty velitel, to je horší než to předtím, víš, jako, ale jak, tam šel vidět ten sponzor, no. Tak jako Mercedes nedal a ty dali, tak tohle mi trošku vadilo, že prostě pak si neuděláš ten obraz, jak říkáš, pak to zkusíte, akcelerace, elektrik, zkusí to, Martin, zkusím to. A máš prostě z těch lidí a třeba i podvozek jsem si dělal ty Arie, oni říkali, že je tvrdý, špatný. A jak jsem říkal, jistu, ale to je úplně perfektní, ten je tak komfortní. A je zajímavý, že některý ti prostě řeknou všechno dobrý a podvozek špatný. A výsledku to tak vůbec nebylo, víš, že jako, no, hele, co to já, víc jako, pohledu, mě no? Hrozně pobavilo, že než jsem jako fakt propatil elektrickým autům, který mě jako fakt baví hodně, prakticky jako všechny, já koukám na ty Volkswagen, když mi jako přijde, že fakt jako ten poměr se na výkon u nich jako bídnej, ale říkám prostě jako já mu jako držím palce, doufám, že se jako že se tam fakt jako ty manažeři proberou. Jo, tak se prostě koukám, ale třeba do té doby, hele, mě prostě přijde, že když jsi se o tom autě reálně chtěl něco dozvědět, o tom fosilu, tak daleko víc ti dal prostě Hrubiš. Jo, daleko víc ti dal MM Automotive, ještě on se jmenuje Muldix. Jo, prostě to jsou jako fakt lucí, na kterých prostě že ty auta baví. Teď vidíš prostě Pepíka z autosalonu, který prostě ty, já nevím. To je expert samozvaný, no, takový víš to, mezi no, lidma. To je takovej je... fakt asi jako, to je fakt fotr na tripu, ale na jiným tak tripu. Naš, no. Našla se zase cílovka, dělá tohle, no a myslím si, že to je, jako je to těžký, tohle to hodnotí, říkám někoho, to je jako mají na mě názor, na hru by se každý má na někoho, prostě najde si to svoje, že jo, mezi tím. Jenže, jako, hele, já chápu, že nevím, ty kluci, nevím komu, ty možná můžeš asi někoho štvát, ale já si jediný, kdo si myslím, že může reálně někoho štvát, je fakt jako ten Hofi, jo, ale ty vole, tak jako když mě nebaví ten člověk, tak se ho prostě nepustím, ne? No, ale já třeba, když vidím to jeho video a vidím tam to nazdar ksichti, já jsem úplně mrtvý, to prostě hrozně baví, že si ten jeho přístup, já si to pustím, že on kvůli tomu pozdravu prostě, kdyby tam nebylo nic jiného, tak prostě já se to pustím, mě to baví. Takový provokátor jako on trošku. No, teď prostě jak se dělá prdel z těch jako hejtů, tak jako to mě baví, já jsem mu jaký podjedný ty videa. No, já už to chtěl ukončit, že on teď začne kvůli ještě Hofio, ty vole, na závěr, všichni se koupám toho, ty vole. Já řeknu poslední věc, jenom, že jsem Hofimu jsem na YouTube pod videa psal, protože jsem ho chtěl nasrat, tak je prostě rejpavý, tak jsem ho tam psal, Tesla je lepší. Pod každý video. I když prostě ani, jo, on mluvil o nabíjení a napsal Tesla je lepší. A on tam ale vždycky má nějakou jeho odpověď fundovanou, myslí se, jak nám to nandal, tak ty nám tam to děláš to. Ještě tak tomu, pak vždycky ještě spokojený. No ne, ale protože mě se líbilo, já jsem mu napsal Tesla je lepší a on mě v tom prvním asi nepochopil a začal mi psát něco, jako vážně, ne, začal psát prostě, hele. Tak mě píše 300 věcí, no, co je špatně. To, no. to je jako tvůj pohled, mně třeba přišlo, že je lepší jako Škodovka a já jsem mu napsal, já se dělám prdela, jenom jako reju mě, reálně úplně jedno tím, kdo jezdí. A další video, já jsem mu tam napsal, to bylo něco o nabíjení, tam psal, Tesla je lepší a to už odpověděl, ale parkant. Ale ne, nejsem ten týpek, co mu dává ty dislikey. No, já jsem ani dřív točit nemohl, jak jsem v té práci, to by mě akorát sebrali, že si tady můžu přivydělávat nebo se ukazovat, takže já jsem se na to těšil, teď jsem sledoval to Elektrodeda právě strašně dlouho taky, protože elektrika všechno mě to bavilo a nebyl skoro nikdo jiný, tak mě to mrzelo, no. Říkám, já jsem mohl točit, jako, kdybych to taky dělal 7 let, tak to můžu být kousek dál, no. je to škoda. A snad to teď, když to šlo hezky, tak to nepůjde dolů a nepůjdu na hrubu. Ale tak ono to tak jako je, ono jako když se podíváš, tak ono moc lidí jako o těch elektrických autech jako není. Jo. Máš to Elektrodet, ale říkám, ten má ten extrémně prostě seriózní přístup, pak máš toho Hofiho, ten si to zase dělá, ale až moc jako prdel, takže když se chceš reálně něco dozvědět, tak jako občas je to těžký jako z jeho kanálu, protože ten mi přijde, že ten se víc baví tím, že jako reje, než jako, že bych chtěl něco říct. Pak máš toho Martina, jenže ten zase mi přijde, že jako fakt baterie. Tu Teslu prostě jako, jo, že jako protlačuje úplně extrémně moc, byť znovu říkám, jsem jako fanoušek, ale jako myslím si, že má co zlepšovat a jako jo, mně se to líbí, že ty youtubeři jako přibývají. Já jsem taky rád, že kdo se chytí, tak proč ne, máme víc názorů a pouštět si to nemusíš, máš vždycky obojak, vždycky, mě hodně psal i v tým Tesla klubu, jako na to na Facebooku a
a jako to už tady to, jako je tolikrát a ty jako, že, jako proč bych to nedělal, že jo? Tak se to nepouštěj, no, tak se to, jako no, to je, ty vole, takový přístup, no, jako, že... Já nevím, jako když budu, když čumět na televizi, byť ji ani nemám, ale když budu čumět na televizi, pustím si tam jako nějakou blbost a jako je to blbost, tak taky prostě nevezmu dopis a nepíšu a prostě... A tam nemáš kam napsat, že jo? No, tak to je do nové ono, že... napíšu dopis, ale, nebo e-mail, napíšu. Naštěstí tohle úplně není, no, že by to byla demotivace, my se to tak, jak nám je takových názorů a je to jeho názor a mě to jako na to nezmění. No, kolikrát tě to motivuje, když napíšu jako špatně a jízlivě nebo napadají rodinu a tak tě to motivuje, že když takovýhle blbci jsou, tak to tvoří dál. To jsi říkal, ne, že doufám, že ti manželku... No, jo, to jsem říkal, tohle fakt může napsat jako dement. Ubohý, no. Ale tak to ukončíme, protože už nám došly zase baterky, už tam nemám co dávat. Já jdu makat, protože musím i pracovat mimo YouTube ještě jinak, protože vás je málo členů, potřebuji tak ještě 2000 členů, aby, tak abych tady v kontejneri nechal bejt. A udržel to nějak, ale dobrý, tyjo. Kamuc, rád jsem tě viděl. Máme tady zajímavý hosta, zase trošku něco jiného. Doufám, že jsem tě nechal mluvit, jen tam toho budeme mít. Jo, ty viděl, já jsem nezavřel hubu. Já jsem se až jako styděl chvilkama, že jako, že... A že bych jako, se nestydí, že jen no ne, já jsem to jako myslel, že bych jako mohl počkat na nějaký dotaz, a ne prostě jenom jako furt mít. Myslím, že ty otázky byly úplně k ničemu, co jsem posílal. Tam jako. Jsou všechny zodpovězený, protože jsi toho řekl víc, takže jo, no, tak. To aspoň odpovídal, já jsem to měl jednodušší. A to bylo taky u Martina, ten vystřel teď o ty 2000 sledující nebo víc, to bylo fakt super, že měl toho, jak se to jmenuje, toho... Vaculíka, no. Vaculíka, a ten, to je dobrý, že ten fakt je schopný tam 5 hodin mluvit sám a je k věci, že on je jako odborný, no, že prostě to jelo, že to je super. Mě trošku mrzelo právě, že byl proti tím elektromobilům jako zaujatý, protože já mám hrozně rád, on to je jako člověk, který ho to fakt jako zajímá. Naštěstí jsme ho dostali na svou stranu, už to řeknu takhle, že a ty znalosti, co jako má, to jako fakt klobouk dolů. Prohlídla to. Super. A já právě jsem, já ho chtěl taky, no, nebo chci ho na rozhovor, že teď ho nemůžu pozvat, protože Martin to teď vypálil, že to je takový boom, že no, musím počkat půl roku, no. No ne, ale jako rád někdy viděl, protože fakt mě zajímalo jako dobrý a fakt to zná dopodrobna. Já nejsem schopný se tak naučit od těch autech jako on. Já jsem hlavně jako opravdu fakt jako bych si před ním sednul na zadek z toho pohledu, že on tam vlastně řekl hrozně hezky jednu věc, kterou by si všichni taky ty idiotský hejtři mohli jako zapamatovat, a to bylo. Já jsem prostě strávil hromadu času tím, že jsem se prostě jako v těch spalovacích autech prostě vzdělal, a teď prostě přišli Tesla, jiný prostě výrobci elektrických aut, který prostě všechno, co jsem se vlastně naučil, de facto spláchli do hajzlu. A já se buď můžu vstekat, že prostě jako tyhle to je na hovno, anebo prostě se můžu jako naučit se v tomhletom jako, a tak to prostě je, ten svět se vyvíjí. Objevují se tady umělý inteligence, objevují se tady elektrické auto, objevuje se tady furt něco. Na mobily taky všichni nadávali. Na co mi bude telefon jako, já si potřebuji zavolat. To vždycky říkal táta, dělá to halo, halo. Ten řekl tedy v nějaký prodejně O2 a ten prodavec koukal, co? Jí halo, halo. No halo, halo, jestli to telefonuje. Jo, prostě ty vole, ne, dneska, jako, jo, ten svět se prostě mění, technologie se vyvíjí, smysl se s tím. Jestli vás to sere, tak já nevím, lano, oběste se. A máme hezký závěr, já jsem čekal, že už tam pak vypíná kamera. Přesně, tak se oběste. No ne, tak jako co jim máš, jako říct, jo? Obězte se. Já vždycky snažím tak jako no, na závěr něco, hele, odběr, like a takhle, nebo se obězte. To je trapný odběr, to, like. To bude opravdu odběr. Tak jo, tak díka. Dejte dislike. No to tam máme. Já si najdu toho člověka, kdo dává ten jeden dislike. Tam je, i když je 100 já ho tam dám, já ho tam. Jsem mluvil 100 lajků a jeden dislike. A dokonce nám premiéra, že bude za týden a skočí tam ten první člověk ten dislike. Já nevím, jak to dělá. On to neviděl, on neví, o čem to bude, ale mám tam dislike. Tak jo, tak se mějte. Čau. Čau.